Pokud bude možnost, tak je možné, že přijde váš známý YouTuber. A jinak tady asi budu sám, no. Takže já budu plnit challenge a tak dál. Co k tomu dodat? Další věc můžete psát z Twitche, z Mixeru, z Mobcrashe a z YouTube. Jenom na Restream.io nezapomeňte, že se mi to nejspíš nebude zobrazovat, tak pokud tam nebude jejich IP adresa, tak budete vědět, když tam bude Restream. Takže na to nereaguju, reaguju prostě takhle. Ahoj, to jsem rád. Půjdeš taky na Discord? Já že bych rád jakože doplnil ostatní tady joby a tak. Tak já si dám ještě Discord. Já jsem se chtěl podívat, jak to tady je. Když tak budu v Dauntless. OK, v pohodě. Tak jo. Tak já se přesunu k sobě. A nebo víš co? Já hodím invite. Aby nám sem nikdo zatím neles. Tak, teďka to hodím do toho. Tak kdo tady nemá oprávnění, nikdo se nezeptal, že prostě bude chtít mluvit se mnou přes Discord, tak samozřejmě hostování na Discord host místnosti je, tak se to později zobrazí a já posílám tobě. Stačí tam klepnout a budeš tam. Tak, mělo by tě to switchnout do Fortnite. Mluvíme a to je tak asi všecko. Jo, já jsem chtěl na to YouTube. Tak. Minule se to přerušilo, když jsem streamoval s Badgunem. A dneska to vypadá, že to jede přes jedno. No. Možný to je, možný to není. Tak jo. Já to ještě radši zkontroluju. Jo. Dobrá, já na tebe počkám. Ale ve friendech v GTAčku tě nemám, takže pak mi řekneš Včkem. Co to je? Aha. Padám, na prdel padám. Já si tady poupravím ještě setting. A taky potřebuju zjistit, jak to tady běží, tohle hodím dolů. Invite je určitou dobu, takže pokud pohneš, měl bys to stihnout. Počkat. Jo. Ale ne, schovej se, tak. Grafika. Ježíš, co zase s tím je? Já jsem odstartoval challenge, to jsem nechtěl. Grafické nastavení. Windows. No, nechám to takhle. Asi. Teď se někam dostanu. Jo, to nebude zlobit. Má most. Teď autoškola. Puntíky. A jo, ježišmarja. Já jsem tady. Mám jet odsaď. Hele, nějaká dvojka. Co to je? Asi nebudeš ty. No. Zbraně se mi odemknuly, všecko se mi odemknulo. Auto jsem si mohl svoje vzít, ale nevezmu si ho. Co? Poláci? Dostaň se k mostu.
Jinak nevím, co si myslíte třeba o kasínu. Fluid Bridge, no já nevím teďka, kudy to má jet. Jedu dobře. To asi semhle. Ježiš, policajti po mně jdou. Pokud tě hra málo slyšet, ušuj. Tak bych byl rád, kdybyste napsali. Já se k tomu blížím. Ženská, sorry. Ten řidičo les. No, GTAčko mělo být včera, ale včera to nešlo. To na mě troubíš, ty odsaz. Až na ty další silnici na druhé straně. Jo, to přejedu. Já aspoň doufám. Jdi do háje, já ti to zvedat nechci. Hi there, this is Bryony from Alan's Rome Productions. I was told you might be interested in participating in our online TV streaming live entertainment experience Arena War at the Maze Bank. Takže kušnu a napiš mi. To prčit, co jsem si nahnojil teda. No a být někde tady. Co tu mám dělat? Launch over. Petko. Já nechci psát. Jo, takhle. Takže jak ono to bylo homem? Tak, pokud si mě chceš přidat a tak, koukám, Fifoušek tady není, Jirka tu taky není, Véďa tu taky není, napíšeš velkým maser a pak CZ, jinak upozornění, doufám, že jsi to přečet, že je to PC verze. No, já bych měl jít dělat další challenge nějaký. Ničení. To bych tady měl mít. To je nejbližší něco. Servis. Motorsport. Máme přestřelka, tohle bych měl zničit. RPčko. Ale to je daleko ode mě. Já jsem tady. Když jsme šli do fitka, tam jsem ještě nebyl. To je jenom takováhle blbost. Teď to vypadá u mě dobře. Hra se mi ani nelaguje, což je fajn. Jdu na mě bleješ. Je někde tady? Pět. Aha, na tom musí být dva hráči. To nevadí. Díky. Matchmaking otevřený. To nechám. Varování, jo, to je wrestling, pozor. Tak co, připojí se někdo?
Já bych někoho přizval, já tu nikoho nemám. No. Tak co, půjdeš, Exíku? Jasně, že chci pryč. Ale tady je barák. Není zase špatná investice, kolik to stojí? Já už mám teda barák, že jo? Kolik stojíš? Garáž. 150 000, to snad mám. Milton, 73. Je to moje? Je to moje? Hey there, you don't know me, but I know you. Your name keeps cropping up all over every police report and gangsters bleed I'm reading. You've been making something of a name for yourself in our pleasant community of reprobates. To nakecaj. Jo, já jsem si to koupil s autíčkem. Jsem nemusel. To mám jet kontaktovat Lestra a jet do autoškoly. Jako vážně? Patriot. Jo, toho bych chtěl opravit. Ale nevím jak, protože na něj asi nemám. To je takový pěkný, krásný, vytuněný auto, co jsem štípnul. Orákle. Vlezem do Orákleho. Nejde? Jak to? Byla by větší sranda, kdybych tady fakt s někým byl, jo. To je jasný. Nemám žádnýho mechanika. Tak. Listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the chase. Víš, co to je? Kataklizma bouře? Savvy investor, shall we say? Yes, I like that. A savvy investor. I'm not such a savvy investor. I was gonna open up a chain of venues, only that's all gone to shit. Again. But head over to foreclosures.mazebank.com and buy one out of foreclosure. I can open you the best nightclub in the whole state. Any of them, seriously. And so you don't think I don't understand, where there's nightclubs, there's cash. And when there's cash, there's money that can be washed. Jo, snadný. A pojedu teda k Lestrovi, aspoň když už abych tady něco dělal. To je divná bouře. Bude elektrická, jo. Nebo blikají textury, já nevím. To je? Mě zatkli? No co se stalo? Nebo že by se načítal ten wrestling. Ty loadingy jsou hrozný. Tak tady aspoň sedím potichu. Pokud to máte teda přes Steam, tak jinak se musíte připojit na GTAčko klasicky. A přes Social Club mě přidat, no.
Ach jo. Kde pak seš, Exíku? Kde pak jsi? To je doba. Nazdar, vítej. Ne, hraju na počítači, máš to tam když tak připsaný, Máťo. To se mi to loaduje, nevím, na nějaký challenge. Mě to zastavilo na křižovatce. A je škoda, že tady na to není platforma, jinak bych byl rád, kdyby si zahrál, že jo. Takže asi tak, no. Aspoň bych tady na to nebyl sám. Větší sranda. Ale jestli hraješ Dauntless, což je na Epicu zadarmo, a na PlayStationu 4 taky, tak bychom mohli někdy zapařit. Což asi tak, no. Jestli se to nenačte, já to pouštím znova. Protože zase tady nebudu avkovat tak dlouho. No tak to vypadá, že asi ne, no, tak já se přehodím, vypnu to, zapnu to, restartuju to a tak dál. No. Že mě to fakt nebaví. Ani nevím, ale co mě kluci říkali, tak to prostě nejde. Což je škoda, že jo, že na tohle nemysleli. A už pracují na 6. Teďka nedávno vydali na GTA 5 další vlastně grafické úpravy, jako prostředí a tak dál. Modeři jsou prostě aktivní, což je dobře. Už se odskipuji.
Zas bude doba, než se to načte. A nevím, že neudělali dva rozlišné procesy, které vlastně, když chceš hrát online, měl bys tam přímo online, že to mají takhle spatlaný dohromady. Já vím, že to je jednodušší na určitou dobu, ale Strawberry. Víš co? Tak. Tady. Vážně chci do onlineu, vážně chci do onlineu. Já jsem měl tady v onlineu k Lestrovi, protože tam byl challenge. Job tam byl a ono mě to pozastavilo, že jo. Jestli mě chytli policajti nebo co, nevím. Na PlayStationu to snad tak dlouho netrvá, jako tady. Tady dokážu nasytit celou vesnici a ještě uvařit na týden dopředu, při tomhle načítání. No jo. Ready, set, go! Vážení, chvilinku vydržte, teďka se to loadovat asi nebude, protože asi tady potřebuji ještě něco postnout. A hnedle to pustím, abyste si nemysleli, že to je seknuté. Takže asi tak, no. Jinak vám přeju krásnou sobotu. Dělej, nadčítej se. Jenom chvilinku. Jinak to je jako kdybyste čekali na oběd, než ho dovařej v kuchyni. Tak.
Tak ho nemám. Já jsem na to trošku dneska pozapomněl. Chvilku. A je to tam. No nic, Discord zatím vypínám, Mexik asi nechce hrát. A že by konečně. Po 10 000 letech. Nemáš vousy, masére. Jsi ve 3. městě, kamaráde. A ty tvoje? No víš, a ještě čekám, ještě nejsem tam online. Dobrá, v pohodě. To snad přečtu nějakou pohádku. Jo, asi jo. Streamu 26 minut. Tyhle, jednou se to prostě zapražilo. Tak jo, pohádka o sladkém pokušení. A ne, ono už se to načetlo, nebo co? A aspoň kousek, když už jsem to nakous, že jo. Tak kdybychom začali. Ne, tady ne. Ve svý garáži, ano. Pojedeme za Lestrem. Pohádka o povidlových taštičkách. Kdysi dávno bylo listové těsto připravené podle základního receptu. Pravidla a povidla se dohodly, že se sjednotí. Jednou listové těsto řeklo, že to hned nejde, že musí vlízt do lednice a odpočinout si. Po 3 až 4 hodinách odpočívání listového těsta povidlo zařvalo: hej, už seš? Že bychom tě rozváleli na tom plechu. Listové těsto odpovědělo: ano, už jsem připraveno. Tak, my jdeme hrát konečně chvíli ten online zase. Tak. Ne, dobrý, challenge nechci, já chci pryč. Jak jsem si koupil nový house, no spíš garáž. Tak a Lester. Tady je Lester. Lester je tady, že jo. Jo, to je Lamar, tak já jedu k Lamarovi, no, ok. A Lamaret, tady, tak. Co děláš, ty vole? Nevidíš, že jedu? Když tam má zadek jak 2 Almary, viděli jste to? Ne? Nevím, co bych povídal, vážení, nevím, co bych povídal, když jsem tu sám, nevím, fakt nevím, tak asi budu mlčet a budu hrát. A proč je to takhle pitomně?
Ježíš, to je až pro 4 hráče. No snad někoho chytím, ty. Bennyho originální motorové díly. Tak co pak s tím je? No. Nejsem tu sám, tak to jo. To je super. Los Santos, Joinet, Lauching. Zbraně. Jej! Zas ten... OMG. No jinak vážení, asi pak chvilku dám v tomhletom Dauntless, nebo to nechám prostě jak to takhle je. Uvidíme, jak se bude dařit nebo ne. Co si děláš srandu, to vykoplo. Bez sesazení, ty kráso. A já tam ale chci prčic. Já mám své auto, mi ho ukradli. Zloděj! Tušlíní. Larryho Pork. Tady stojí. Nevidíš, že couvám? No, nepojď. Musím vystoupit, to je blbost, ne? Ježiš, ať to přijmou. Konečně, konečně. Hele, Vagoš. Vagabund, jo. Ale nahraj. Doufám, že u vás prší, tady vůbec neprší. Hra si ze mě dělá normálně šoufa. Kontaktuj. A o co se tady celou dobu doprčit snažím? OMG. Já mám zase to auto někde na vozovce. Tak já to zkusím ještě jednou. To lívujou.
Tady nebudu přece jezdit jenom po městě, že jo. Tak pojď. Tam někdo hraje na ovladači. Za vás. Jo, ať je to vidět. Neříkej, že se odpojil. No paráda. Nevím, co má většího, jestli ten chunděl na hlavě, anebo to parkovací pozadí, co to? Jsem nažhavený, ano. Pojďme do toho už. And you know we about to kick off some pretty major beef in the city right now. You know I love beef, nigga. I'm telling you, I'm a beef for ten snědý vypadá, jako kdyby měl vypustit magii ze sebe, ty. It's gonna be one nigga stepping out of all ashes on the tin knob. And that's gonna be the tall, handsome motherfucker by the name of me on Moving Gang. Watch what I say. Jak mu to všichni žerou. We got y'all smoking fools in luxury. They ain't had nothing like that for us when we was coming up. Now check it out. You two, y'all gonna get on your baller's tip and go find some vagos and smoke their ass in this chino right here. Yeah, boy. Yeah, boy. Motherfucker, that's all engine. You can smoke some fools and get on. You feel me? Handle your business. And you two. Ano, dělám to pro YouTube. Bačer, tyhle, to musí být našlapaný tohleto. Ale já jsem ženská, chápeš? To jsi trošku spletl. No a on to může říct, tyva. Já na Twitchi za tohle asi dostanu, ne? Nebo co se teďka děje? A? Komunitní, tyva, tak já... Skočím a budu střílet, OK. Jeď, ne? Ježišmarja, to je ocas. Ebel. Dělej, byl. Bílá čokoládo. Koukám, že řídíš poprvé, tyve, nechtěl jsi se vzít na to koloběžku, co? Ach bože. O, tady se bude fightit, yes. Já chci po něm střílet, kámo. Tak říď aspoň. S čím já to tady sedím? Bože. No, a je to, ne? Klap, klap. Ježišmarja. Já se trefím, tak, ten je mrtvej. Nebo není mrtvej. Co jsem to tam dal? Ještě tady máme nějakýho cápka. Kde seš? Kámo, ale nemusíš s tím tak vrtat, jo? To budou na střeše, nebo vevnitř by mohly být.
Nazdar, nazdar. Tu, pokud chceš, můžu to GTA. Samozřejmě, pokud máš PC verzi, tak je to jasný, budu rád, že aspoň s někým budu hrát, protože Béďa ten asi nemá čas, je zaměstnaný, proto tam je, asi to budu hrát sám, že jo, teďka hraju s náhodnýma týpkama, je to docela, já nevím, no. Oni to odpojej, připojej. No. A říděj, jako kdyby neřídili. Samozřejmě není žádný problém, že jo. A žádný, můžeš říkat snědý, protože streamuju na Twitchi, takže nechci mít nějaký problémy, jo. Jo, jsi Jirka, no tyve, no tak pojď, dělej, už to zapínej. To prčic. Konečně. Tak si tam jde Jirka do prčic. Do prčic. Ježišmarja, ještě budeme čekat na tyhle osly. Oni to nemají ani snad ani poškrábaný. No tam přejede ze začátku. A bože. No jo, dá se říct skoro všechno, kromě F-Moru, ale F-Mor nebudu už streamovat, budu hrát třeba s Béďou. A budu tam kosit ty kidy, jak říkají, no jo, je to kid a kid, jak to. Vačaple. Počkej, proč vystupuješ, jedem dále, ty hovade? Pojď, nastup do prčic. Kokosy. Kokosy mají na stromě, vole. Do háje. To je popelnice to auto. Máš aktualizaci, to bude kvůli tomu kasínu. Za 10 minut nevadí vůbec. Vůbec mě to nevadí. My musíme stejně, jestli to tak udělat tu banku, já nevím, co to bylo někde mimo město, že jo. To jsme nějak nedokončili. Jak tam já mám rozstřílet ty kamery a ty jsi to tam pak vybíral. Discord jsem vypnul prozatím, nemá cenu, abych na něm byl. Sama. Neříkej, že pojedu ještě jednou. Okay. Tak dělej, ale ty budeš řídit a já budu střílet frajo, jo? Jo, už běžím. Jo, teďka se ti tam zobrazil pro hostování, když vážený jste někdo nový, tak vám Streamlabs poskytne, že se můžete připojit do místnosti na Discordu. Hej. A já vás pak přetáhnu na pokec, pokud hrajete se mnou. No tak to si děláš fakt v kouře. A já musím zůstat v autě, ty kráso. Ježišmarja, tak už vylez. Jak tam mám něco vidět do prčic? Tady. Ach bože. Evil! Pojď! Oh! Jen dále koksále, tyhle, 380 cashu. Bože můj. Takže jo, prostě. A já snad půjdu nějaký závody zatím, než ty to budeš mít. Ale ty loadingy jsou tady šílený na tomhle.
Uvařím pro celou obec a ještě stihnu nakoupit na příští týden, tyjo. Prachy se hodí, vole. No, tak já budu řídit a ty střílej, chápeš? Jedem. Maso. Měli bychom je vzít ze dvou stran. Nejenom z jedné do prčic, tyjo. A mi jede. Nemím tam píchnout. A? No tak to si děláš fakt srandu. Ne, bez vás je to prostě prča, to je jako akorát tak jako já nevím, no. Jako když kuře oškubete a on vám řekne, proč jste mě oškubali, protože půjdeš do polivky, jo. Yeah. A buďte tak dobří a sdílněte to, díky moc. Že Jirko, až to budeš mít hotově, tak mi hlavně tady sem napiš. Tak budeme na Discordu. Nebo i tady přes hru bychom to mohli zkusit, ale... Myslím, že tobě to minule nešlo. Tak, usánačti. Že držíš plastelino. Mega dildino. Vygumovanino. Třicet let později. Jo, tady je nějaká přepravka, tyjo. Kdybych potom šel. Netrup na mě, ty vole. Víš co? Nazdar. Pojď. Pojď, dělej. Tady se nedá odbočit nikde do řitě. To je debil. Jo? Když jdete RPčko, tak tady vystoupíte, to si vzpomínám. Tímhle blbečkem asi nepojedu moc dlouho, já ho vysypu za chvíli. Máš to přeinstalovat Windows, mám to za Google. Aj, karamba, tak to mě mrzí. Jen si ho tam sežerte. Takhle se uniká policii, ne? Vzdušný fejku. Vy jste se probudili, byli jste u vody nebo u vás pršelo? Koukám, že ti to pěkně stouplo. Tak jo, já pojedu... Hele, tohle bych mohl zkusit. A na čumák. Jo. Vstup, ty kozo. No hello, ven. Bože. Dělej, přijedou mi posily. Jo, motokára. Ale
Kde to má osu? Tyhle auta jsou slepený něčím? Já ti dám bože, vo. No, vidíš, blinkáš, nevzal si skin drill. Moje milované auto, které bylo v Driverovi. Jestli si vzpomínáte Driver 2, pak bylo ještě Driver San Andreas, ne. Nevím, nějak tak to bylo. Takže asi tak. Jako dneska chci pařit online, ale nikdo prostě nemá. A když máte, tak je to na PS4 a cross platforma tady prostě není. To je stupidní tohle. Já nevím, že ty modeři neudělají třeba něco, že jo, nenapíšou Rockstaru, ale podívejte se. Teďka jsme to oddělili, jo, tady si doinstalujete tohle, tady ten malý balíček a ono vám to zpřístupní a nebojte se, není to žádný hackování hry. Co tady je? Co tady máme? Tak. Jaký? Žádný holice nebude. Kde pak to je? Tady. O. Čau dámy a páni, tady bude piškotékou. Vůbec nikomu nevadí, sekuriťák tam čumí a kouří, aha. Že sem lezu. No, tak já jdu zpátky, no. Krteček. 1 giga. Budeš hrát asi v sobotu. Teď máš sobotu do prčic. Nebo jak to myslíš, ní fejku? Tak co, pustíte mě tam? Jo, 1 giga na stažení. Jak ti to dlouho zabere ještě? A to já nevím, co bude další sobotu na to, co bude za hodinu vážení. Třeba mě tady skolej, že jo? Tak co je? To je čekací fronta na co, jako? Jak se z tohohle dostanu? Jo, už tam skáče loading. Po 10, 15, 40, 80, 100 tisících letech. Oni tady mají veřejný záchody. Ostrahou. Si drží pindíka, aby to nepustil z pytliku. To proč? A tady si musím něco koupit? A jo. Lezný. Neumím tancovat. Co to je do prčic? Koukej, no, jak se vrtí moje hlava. 6 minut, ok, v pohodě. Jo, to neuklikám jako. Galaxie. Aha, já mám asi oběma. Na. No, teď tady musím tancovat a pak jakože oni mě pustí. Teď jsem zaplatil kilo za to, že se tady předvádím, ty vole, 100 babek do prčic. Nebo to mám držet? A pojď! Ještě kousek do háje. Yes, no. Ježíšmarja, kolik těch pohybů. Ty vole, to tady vařím vařečkou ještě, ne? Bože, to jsou nějaký šoky epileptický, ty jo. Ne, nepotřebuju pomoc, jako. No, pojď už. Do ní šijou, nebo co? Co to je? Tak jo. Looking for the club, right? Along the road, and there's nothing
A už je tam pusté to prkeny ohrady. Tak. Jsme se předvedli a už nás nám pustěj do háje. Jele, nebo ti ukážu čepici, co mám schovanou. A už. Jo, žádný zbraně, žádný souboje. To je jak sklípek tenkrát u nás, tyhle, a akorát, že se tady stejnak nemůžu rvát. Jo, co si chceme koupit? Jednu Coca-Colu? Jo. Tady vyžerem všecko. Fuj, nějaký skvašený pivo. Tohle, Richarda si nem whisky. Je přivezli přímo z hory. Jakože by tady hrála nějaká hudba. Jo, dej to sem celý, tyhle ty močky. Voilà. Ty máš Tears Night Club. Tak jo, já bych řekl, že je nacucaná dost. Jít po někom moč, to je neslušný. OK. To víš, že já už nikdy příště nepřijdu. Možná, že... Ale je moment. Třeba mě YouTube zabije, ale na těch ostatních to bude v pohodě. Jo. Dobrý. Můžu to nechat 10 sekund a to je tak všecko. OK, tady odsaď musíme vypadnout prostě. Jdeme tancovat, vážení. Tak to rozjedem. Dobrý, já bych řekl, že to stačí. Fakt padám odsaď. Tak. Utíkat se tu nedá, což je trapné. Dobrý. Noční klub. Terzin noční klub. Mých fejků, tak se to čte. Počkej. Ty fakt odcházíš? No jasně, odcházím, nevím proč mě zdravíš, předtím si měl pozdravit a nevykopávat mě. Ježíš, co to je za slovo? Exotický, xenofobní, inteligentní trouba, jo. Vážně to chci opustit. No. Já kdyby s tím neměl YouTube problémy, tak tam tu hudbu samozřejmě nechám puštěnou, jo. To je jako bez debat. Okay, co to tady? Tady ještě barák. Bude asi nahoře, tamhle někdo krade. Tady je wrestling, to bych šel třeba s Jirkou. Tak já si vylezu nahoru schválně. Já budu vychcanej. No vlastně už jsem ona vypila moc, že jo. Ale ještě nechcela. A venku taky nechcelo. Pech. He's stop. Hi there, this is Bryony from Alan's Drone Productions. I was told you might be interested in participating in our online TV streaming live entertainment experience Arena War at the Maze Bank Arena. We're looking for high net worth individuals to buy workshops. Sklapní, ty. Jež další kokos. Listen, this is Kolik to má schodů? No. Abych řekl, že ještě 40. Jej. Tak jak to s váma vypadá, vážení? Vy chcete říct, že to je tady? To je nějaká bejkárna. Waypointy od Los Santos jsou takový pofiderní, podle mě.
Vevnitř někde. Asi na drink. Dobrá. Ani nevím, čeče, jestli mám padák, ale to nevadí, ono má vložky. A počkej, co děláš? Ty brzděj přece pát, ne? Tak tady to nefunguje. Jo. Bylo měkký přistání, velice měkký. Těma vocasama tady. Tady mám ještě poblíž. Mám auto až tady. Dobře, nějaký na silnici s šlohnem. Tady bude Lester, ne? Jo, já jdu na Lestera. Mám, že tam zas nebudu muset s nějakým tupounem. Prosím, jedno dopravní vozidlo. Maze Bank, no já tam nechci jako. No jasně, že půjdu na Discord. Sejdeme se vlez do Dauntlessu nebo Minecraftu a já tě pak přesunu Fortnite, mluvíme, ať nás nikdo neruší, jo? Takže chvilinku, vážení. Já to tady sepnem. Tak, ale vezmu to přes prohlížeč, protože se to nebuguje na prohlížeči. Tak, už tam za chvíli budu. No, už jsem tady. Ale tam ještě nejsi. Jo, už jsi tady, dobrý, v pohodě. No, no nazdar. Tak může mít na to, už jsi on? Nebo... Teď mám loading online, já to bych mohl mít nějak jakože... Jo, v pohodě. Super. Aspoň bude větší zábava, jo. Viděl jsi ty řiďopichy, tyjo, on tam prostě, já nevím. Kaše na ně, tyjo. Tak pojedeme toho Lestera potom, jo? Jo. A tu banku tu si pamatuješ, jak jsme vykrádali? Jo. To jsme přece neudělali, že jo? Myslím si, že ne, no. Hele. Dobrý den, pane, co tady? Každý čumí v dnešní době do mobilního telefonu, prostě mobilního zařízení, OMG. A, už si toho všimnu? Takže to nemůžu na něj vysypat. Vůbec. Poslouchá dál hudbu, haha, snad ne. Don't say anything. I don't know you. Or maybe I Já do. počkám u I Lestera, don't jo. remember. I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex-government facility under about 100 feet of desert. You think you're up for it? Buy the facility on Maze Bank and I'll meet you over there. This is bigger than any bank job we could ever pull. Počkej, Rockyho kamion. No, už mi ujel. Stream vypadá dobře, nebo to nějakou neplechu dělá? Nevíš. Mě to tady ukazuje, že je to good. Ježíš, ten je ctižádostivej. Jinak to nestihneš. Minule nás tady s Béďou otravoval jeden, co mu tam kazil stream v kostumkách, to byla docela prča. Pak jsme přišli do... Počkat, jak se řekne... A ten... s tím rohem.
ten kůň. To nevím. To právě taky ne. Jednorožec. Růžový jednorožec. Jo. Já jsem tam běhnul a neměl jsem náboje, on dostal do čumáku a byl mrtvej. Pak se nám přerušil stream v noci, což mě naštvalo. Takže jsem se nemohl ani rozloučit. A už to nešlo nastartovat. Mám jí dát to, aby jsme splnili toto, jak se tomu říká. Tu misi, že mám tě pozvat? A já za chvíli budu Lestra, já tě přizvu, nebo se napoj na mě, to můžeš taky, ne? No já můžu už tu misi k už zapnout. Tak zapni Lestra, jestli ho tam máš. Aha, no, ho nemám, ale měl jsem ho tam. Já jsem mu za chvíli u něj. Já jsem to připojím. Jo. No, už jsem u něj. Jako Lestr. Počkej, proč mi tam skočila banka, ty vole? Nic nechci kupovat. Musíš si koupit dům. Fakt? No já už jsem si koupil garáž. Tam si ukládá vložky. Tak to ne. Hudební. Když já jsem to snad odstartoval bez tebe, sorry. Počkat, můžu odejít ven ještě, že jo? Ne? Home? Já tě zkusím přizvat. Já se teďka loadu zrovna na tebe. Jo. Taky máš pitomně pojmenovaný, no. Já už, hlavně, že jsi tady dlouho nebyl, jinak bych si to pamatoval, že jo? Já vím, že každý má povinnosti. Tak. Army, tyhle, já už nevím, sociál. Jo, jsem tady. Okay. Hey, it's Paige Harris. I work with Lester Crest. I basically run things over there while he takes credit. Anyway. Ta ženská je ukecaná. Nebylo to s tím Lestrem. Welcome to paradise. Jo. Your idea of paradise is a place where Jak nám zadával, asi ne, co, s tou bankou. Actually, I guess that kind of is the American dream, huh? No. To uvidíme. To mám někde na disku, ale nějak se mi to zahrabalo, víš co, malý disky, 2,5 terát, málo materiálu, takže to nenajdeš. Já mám to HDDčko, mám 2 terabajty a SSDčko mám 1 terabajt. A víš si, že to pořád nestačí, že čím víc toho máš, tak nevíš, kde to je. Pozorže? Já tě přizvu, počkej. Jo. Find, ty vole, game invite, jo. A to ne, počkej, jak to tady bylo? Já jsem z toho trošku vypad. Ne. Přátelé. No tady teďka Lester strašně kecá, já ho nemůžu skipnout, hajzlíka. Už jsem venku. Počkej, to musím na telefonu tě přizvat, ne? Jo, to jde, myslím, nebo jakože, když chceš zapnout tuto misi a tam jakože to, nebo on by nás to možná měl hodit jakože samo, když jsme jako friendi. No já když tam dám home, tak mi to ukazuje nějakou ptákovinu. A to jsou tyhle ty. Tak do prčic. Čem je vlastně v tom sociálu, jaký je to řádek? Já už jsem tady prostě mě minule naposled. Home nebo jako... No home, sociál, nebo přímo jenom home a tam tě přizvu. Vážení. Aha, třeba pak má ten laser, kámo, za ty vole víc jak... Jo. Join to crew to nebude. Hej. Pozvat do hry. Nemám nic. Přátelé občany na telefonu. Víš co? Ty Bedgun, tady ne. Přizvi mě ty. A já tam budu muset někam dojet, ale já to nemám. Hey, it's
On mě bude muset, Lester mě bude muset zavolat. Prčit. Protože já to tam nevidím. Jo. Počkat. Telefonní seznam, kontakty. On tě musíš sám zavolat. Jo, tady volá, no. Myslím. Join crew. Jo, no, nemůžu ještě. Já se napojím na tebe. Já tady budu jezdit po mapě, dokud nedostanu to. Nebude něco. Oni musí zavolat, aby se na to. Tam je jedině do crew, že jo, když jsem dal telefon. Jo, už se to session. Return, blabla. My to tady mají zmatečný, kdyby tady měli prostě invite, blabla, a ne, že to tisíce věcí. To máš jako... Co je? Já se nechci oblíkat do prčic. A ty máš tu kozatku v tom bílým? Nevím, myslím si, že jo. Tak myslíš nebo víš? Já mám bílý auto, mám teď. Ale ne ženskou. Ne, tak to ne. To je za bejkárnu. To snad není pravda. Já jsem zvyklý, že tam jsou třeba 3 položky a hnedka to funguje a tady jich máš zbytečně moc. A ještě i ten online je úplně debilní. Co to kasino, on už funguje, nebo že tam můžeš jít? Můžeš tam chodit akorát. Ano. Jenom prostě... Takže ani hrát tam Ne, nemůžeš, ne. jakoby. To se na nic, protože máš myslím free cash tam docela. Já bych tam třeba pustil ruletu. Hele, teďka se mi to přeplo. No to si děláš srandu. Já tam zkusím mít, mě zajímá, jak to tam vypadá. Jo. Mě to přeplo do offlineu, ty vole. Ale bude jednodušší, když mě přizveš ty. Já potřebuju, aby, jako, mám tě pozvat, aby ses přibyl tebe, nebo ke mně? Počkej, já dám home a snad to půjde. To můžeš to. Ach jo, to jsou zbytečný problémy, ty jo, join game. Teďka mi to ukazuje a předtím tam nebylo ani invite, jako. Nice. Už nebliká ten. Tak já kašlu na to kasino, teďka potřebuji jet dom. Do baráku. Jo, aha, já musím. Proč po mě jedu policajti, kámo, z ničeho neznáš, tak to je tam mega dobrý. Nevím. Protože tady není ještě Béďa, víš co? Já bych si půjčil jeho rachotinu. Jo, co říkáš, to není rachotina, víš kolik to auto stálo? Hej tě, předejdu i v Trabantu. No, vážení, tak si chvíli, pokud máte něco dobrýho na zub, tak si přineste. Půjdem pak, když tak ten wrestling po Lestrovi. Pláně zkusit. Aně už zavolá, já tam to vezmu s kratkou. Jo, já se joinuju. Mě to koplo, no. Ano. Taková menší zkratka, že mi vybuchlo auto, jo. No tak tam budeš rychlejc, tam doletíš. No a já jsem umřel s tím autem, já jsem zapomněl, že musím držet to. Ctrl asi, myslím, že to tlačítko, teď nevím. Že... Já jsem úplně zvyklý týkom v Apexu, že já jsem někým začal hrát Apex. No já bych ho hrál, jenže tam je to taky, oni to mají schválně, že jo, udělaný. To taky tak... Oni to mají zlehčený. To mají docela jakože týkom no jo, ale tady se jedná o to, že tu cross platformu slíbili, ale vědí, že by přišli o další peníze, tak to prostě neudělají, že jo. Oni tam dali matchmaking, Granket a Sola. Protože tam hraješ proti stejným hráčům, jako úplně, jakože já už jsem tam dvakrát vyhrál. Vole, to tady musím vyjet s autem. Mě to nechce pustit z garáže. No tak vyjedu autem, no. Už bys mě měl snad vidět, až budu na tom, jo. Se juknu na mapu. Vidíš mě?
Asi mě nevidíš. Tak počkat. Jak Borec někde zbít. Jo? A mě zrovna volá Lestr, já nevím, jestli to můžu ukončit. Já tady budu utíkat před ním. Jajks. Nice. Já před ním utíkám. Okolo auta. Nice, a je mrtvej. Neměl se začínat. Ježišmarja, ono to ním to spadlo nebo co? Jiří, máme trošku problém. Si fakt děláš srandu. Musíš mě přizvat. Mě to tady neukazuje. Martin invite, od tebe tady nic nemám. Jestli ještě ten Lester to. Jo. Já ho ještě nemám v baráku už no. Jaj. Ty šulení! Grubášek. Bože. No. Já si doběhnu pro svý auto, asi koukám. Že to nemám daleko. Zpráva. Friend, já tady prostě nemůžu se na tebe joinout, protože jsi v baráku, že jo? Já nejsem v baráku. Tak proč to nejde? A ty tady už jsi ne? No jsem ve hře, Jo, jsi? ale nevím jestli jsem s tebou. Jo, jsi se mnou jakože No ve tak to hře. sepni, nebo ať se vidíme, nebo já nevím. Musíš na mapě, musíš vylít z baráku ze svýho. A to. Ty jsi to... Já jsem přesně před tvým barákem, kámo. Jo, tak ty seš tohle... Aha. Jo, no Já už tě, já už to tě předám, vidím. to to bouchlo. Tak jedem. Sorry. Ne, já jakože, já jenom teďkom čekám, kde se mi to odemkne, ten baráku. To se ti asi neodemkne, tak jsem tě ztratil. A chvilku. A bože! Tak můžeš dát něco jiného, že jo? To je jedno. Tam máš. Nebo může mít ten wrestling, protože je pro 2. OK, já se jenom mrknu do toho kasína, myslím, jako, že to vypadá. No, tak se jukne do kasína, je tam nuda. Penthouse. Kasíno.
A mají tady nový auto, minule tady měli růžový a to bylo moc hezký. Welcome. Take your time. I'll be right there. Speak to Crusher. Ať jsem s ním mluvil. Je úplně k houby tady prostě, když... Jo, pochopil bych, kdyby děti, jo, ale... Proč já si to třeba nemůžu zahrát, jo. Tohle bych viděl nějaký keše herní. Už seš venku, nebo tady ještě poletuješ někde? Já tam mám, že tu scénu. Tak seš venku? Jirko, seš venku? Ještě ne, jsem vevnitř. Já mám furt tu scénu. No já se tady podívám, tamhle jsou nějaký informace. Až budeš odcházet, jak mi řekni. Nebo počkej u toho auta. Jo. Dobrý den. Hlavně, že tady mají free a ono nic z toho nejde. Koupit. Teďka kasíno. To ne. Je moc na mě. Já nemám je... Já nevím, kudy se odchází, kámo. Tak mě najdi a já ti to řeknu. Už tě vidím. Jo, vidím tě. Tady pojď sem. Nice. Jestli budeš mít 1,5 milionu, tak můžeme odejít. Teda koupit si tady kasino a... No, mohl bys To je tvoje auto? Jo? Ne. Jak ho štípnem, pojď, dělej. Nastup. Už si bere to RPGčko. Ty jsi byl moc pomalej. A nevadí, já tady ukradnu dálnici. Co musím dneska naběhnout? Já už bych byl fuč. Já teďka jsem někde, kde si, já nevím. Nice, voláme Lester. Jo? Navždyvám, že budu mít teďkom zelený ten dům. Nice, quest. Že já jsem na dostihách. Já tam jsem taky, kámo, ale nemůžu to přeskočit. Podrž mezerník. No, nemůžu kvůli tomu, že on mě volá. Že Lester mě volá Je, už teď. mám 40 navíc staminy. Můžu jít do baráku, aby jsem to mohl zapnout. A to bych chtěl ještě někoho třetího, myslím, pak na ty další questy. Ale tak to... A já bych třeba, odsaď bych kámo zdrhl rád. Jo, já utíkám. No, aby na silnici aspoň. Tady se snažím. Ale už nemá staminu, kokosina. To už přeskočí. Já jsem tady v garáži. Vidím. To je moje auto kapa. A teď už je moje. No, tam to červený hezčí, sakra. Ježiš, ono se tady nedá živej plot proskočit. Ne, to okno nemusel rozbíjet, tam X, aby se mi to rozpravilo. Wow. Oukam to, tam to je mega třeba, tak to se ještě prohodím asi místo tady toho.
Hezky na světle? Ne, tak to se mi nelíbí, to si nechám tady tu krásnou červenou. Už jsem kousek od tebe. Máš Já si vezmu tady mamlase. A nebo ne, anebo si vezmeme tady. Ne, dostal jsem se na silnici a teďka rychle musím ujet do mýho baráku. Jo, já to mám kousek, já si půjdu uložit auto. Je tam 1 mílo. Dělej. Pojď. No. Aha, to nejsiš ty. Já to mám hnedle vedle. Jak to mi úplně napálil. Nebo spíš, že on mi vyjel tou cesty, já jsem do něj napálil. Za tu červený to jsem si rád vzal. Krát špatně, že po něj jdou policajti. Jak opravím to auto? X-Cam. Scan, pak. Jo, teď To mega rychle jedu. okay, no. Já jdu pryč. To je degeš. Nastup. To je za chvilku se mi rozbije, tak bych. To nevadí. Hodně naštve. A je to nějak nejde, ale jakože šlo mi to nějak opravit. Já vím, že mě někdo říkal, že musíš mít nějakýho mechanika, ale nevím kterýho. Pojď mi waypoint, ať vím kam mám jet. Po mě to policajti, já musím zavolat to Lesterovi, asi doufám, že to bude fungovat. Lester. Tady nejezdíme jen tak po městě. Nedrbej, hro. Ne, Boris mi udělal díru do auta, on po mě vystřelil. Teďkom po mně, náš po mně nepůjdu policajti. Ty umřel, jo? Já ještě zdrhám, kam on je tady, Okay, tak se potkáme, já jsem na stejné silnici. Pokud nezahneš. Zdůř, víte, ahoj, ahoj. Samky. Pokud máš PC GTA, klidně můžeš přijít s náma zahrát. Není problém. A už tě... Já se úplně nejdu, takže já jedu do mého baráku. A já mám 2 hlídky za sebou jako kámo, a teďka když do nich ťuknu. Jo, to jsou ti. Ode mě. Yes, tak to je mega hezký auto. Teď bude opravený. Víš, že můžu mít barák vedle tebe? To můžu mít stejný barák, myslím úplně stejný. Já si ho jdu koupit. Škoda, že se nemůžu vydat peníze, takže byste nemohl prostě čouknout auto a prodat ho. Počkej. Už mi nějaký blbec. Špatný. Chci koupit. Ježi, zmizni, ukaž mi to. Na prodej, no. Ježišmarja, 400 tisíc. Apartma, jo. A nebo si koupit celý hotel za 11 mega. No, počkej, kecám. To mi nebude stačit. Potřebuji ale 4 hráče, nebo jakože ještě 2 v tom případě. Co to je za auto? Hej? Máš invite, jo, kdyby něco. Tady měl mít garáž, kámo. Já se pozvu sám. Máš tu přes ten home, jo? Dobrý. Přes... Tady bych měl mít své druhé auto. Jo, tady mám své autíčka, hej kámo. Některý. Já jsem na ně úplně zapomněl. Ještě by to chtěl nějaký 2 hráče, No, hej? kdyby někdo byl, tak určitě. Jo. Takže mám dát join game, OK.
Stačí jenom, když se připojuju na tebe a já dám, že všechny hráče, co jsou tady na serveru, můžu se připojit. Tak jo. Co si mám vzít na to? Pistolku asi ne, viď? No, teďkom ještě zbývá na poslední hráč, on to akceptnul. Jo. Já to musím taky nějak potvrdit. Jo, jsme 3. Žijte... Ty asi někdo možná z chatu, ne? Ne, nikdo. Kdyby někdo z chatu, tak mi určitě napíšou sem, že by chtěli taky. No, takže 60 000 za tohle, to by nemuselo být tak hrozný. No, to zase vylívujou. Tohle se mi stalo 4krát, chápeš? Já jsem šel tamto. U ty čokoládky. A oni to několikrát lívli. Čekám, až to líhne. Koukám. Chybí nám jeden. Oni jsou líní, oni se radši vraždějí na silnici. To tady nebudem potichu, že jo? Jo. On to akceptnul, teďko kdyby to někdo líbil, tak by se hodně naštval. Co mi stalo 4krát? Jsme 3 a jeden to akceptnul, takže on se připojuje. Jo, super. Nice. Můžeme to zapnout. Yes. Proč máš na hlavě pauzu? On nás to vyhodilo. Já zkusím tomu pozvat. Takže tady jsou v mém baráku, no oni už by tady měli být, jakože ono by to měl samo to. By to, no. Co pak fejku, nestačí ti, že dostáváš jako každej? A že by? No tak. Jo, to jsi připojil a ještě... Kam asi bychom si ho mohli přidat, tenhle je rozumný. Aspoň tak vypadá, že se... Oj. Ještě bys mohl připojit tam ten chápek, no. Takže vážení, pokud si chcete zahrát s náma, je to bez problémů. Stačí prostě napsat do chatu, klidně i z mixéru, ale upozorním vás, že PS4 verze bohužel, no. Tak já to zase pustím. Asi snad skočím namazat chleba, jo. Tak pojďte. To je právě hrozný. To se odpojil. No, to je právě hrozný na tom onlineu, tohle to jako... To je dobrý, když máš 4 spoluhráče. No, my máme, ale jen zaneprázdněné nebo něco dělá, že jo. A dneska mi napsal Exík, že půjde a nakonec mu asi do toho něco vlezlo, tak proto nešel. Protože on má taky. Asi tak, no. Já si jdu namazat chleba, uvidíme.
Někdo třeba z Twitche? To si snad dělají srandu. Hele, víš co? Vyruš tu misi a dej tam něco pro 2. Ať tady fakt neavkujem. Tak v tom případě bude muset jít job. Tak Aspoň nějaký za peníze bych šel no v tom tak půjdem případě. job, no. Bože. OK. Play job, dal bych... Jsou hráči, tyve. Takže tohle nemá cenu. To bych dal, to je asi nejrychlejší. No, můžeme teda na výběr jako hosta ještě. Je to škoda, no, mohlo to být zajímavý. Search host. Já ten dám hard, aby si měli nejvíc peněz. Jo. To je sranda. Jít do garáže, ano. Máš friend, teda invite. Medle. To není moje garáž. A on to někdo napojil, jak ho můžu kiknout? Sociálu určitě. Confirm. Tam je klik někde. Kick. TF. Jo, nice, že pryč, teď se to zrušilo, takže potřebuju confirm setting, my friends, Já už se joinuju, ale. Já tě tady nevidím, ty se asi připojíš někam jinam, protože... No tak
On ti to. Mě to hodí někam jinam, nebo mě to vykopne. Zárek, pane dej, pane den, pane dne. Můžeš přijít zahrát, jestli máš na PC. O? Tak. Máš invite, Jo, já musím počkat, až se mi tady odsekne hra, jako. Já nemám rád takovýhle loadingy, to je... Ale nemáš ještě Hanta? To je co? Lákavá nabídka, co se bude dít. No, budeme vykrádat takové věci, tak různě. Plnit mise, můžem. Stačí, když si mě tam přidáš, a ti to potvrdím. Jinak vítej na Twitchi. Máš ten máš invite. Invited. Explicit bla bla bla, live joining, progress. Jestli mě to teďka switchne do offlineu, tak budeš muset hold vydržet. Ne, dobrý. Select. To chci potvrdit. Jej. Nefuň do toho tolik. Ty budeš moc za týden, podělá se ti počítač. Ty moc se posral. OK. Dobrá. Vidíš, kdybych tam byl, tamko, tak se ti na to juknu a možná by fungoval ještě dneska. Jo. Ano. Dejko streamuje jak na Twitchi, na YouTube, na Mixeru, na Mob Crashy Studiu. A mě můžeš najít taky. A pokud běží 2 streamy, tak ten druhý je záložní. Jo. Jaks, ne, nice. Tak. To byl double. Hej, to se povede jednou za uherský rok. A ještě do toho vážení žvejka. Jak se s tím hodil? To jo, ale ty jsi na set a já jsem na set a on jako kdyby prostě to bylo ve skutečnosti. Tady vysvětlíme, musíme si to tady promapovat, jo? Takže, tam ty cápky musíme zabít, jo? A oni jsou tady úplně rozdělení. Teďkom prší, takže tady nesedí, jo? Já jsem to plnil několikrát. Jo. Takže bych si zkusil nějak rozdělit, aby jsme... Oni tam jich je strašně hodně, oni najednou vylezou. Já půjdu sem. Já jsem... Tady se schovám za tuhle stěnu a půjdu je zabít. Já mám rifle, nedá se tady někde vylízt? Asi ne. Nice. Zatím cápci nic nevíjou. A vážení, já se omlouvám, já jsem se bavil se svojí dcerou ohledně jídla taky. Teďka jsem tě neposlouchal. SWAT jednotka, no spíš maser smasíruje možná, nebo oni ho zmasírujou, ale pak se vrátí. Jaks. Je půl roky vyběh ty schody. Hej, oni už mě viděj. Stoxu down. Okay. Já bych... Já se ještě pozbírám tady tohle. Jo. Já mám růžovou, já ji mám rád. Ne, fuj, kecám. Konečně nějaká akce, tyjo.
Mě nakrájený ten tady. Tak to jich tady bylo hodně málo, to by byla mnohem větší akce. Ale oni po nás půjdou, oni po nás půjdou. Jo, už po nás jdou. A policajti taky. Úplně kámo, úplně klouže na tom. A s tím tam se ještě blbě zatáčí. Já jsem ti říkal, že mě máš nechat řídit, protože já jsem ženská a ženské jim to neklouže, oni to mají savý. No, ale ty jsi mi neodpověděl, tak prostě říď. No. Je jako, já budu zvracet. Ano. Jo, tady je to. Co si děláš? Já jdu pěšky, hele, normálně tam dojdu pěšky. Jo, za tohle nám nedá ani 5 korun. Škoda, no, to jsem chtěl, aby to bylo nějak jakože ve stylu. Za parkování. A to auto bude úplně nový, ne? To auto je jak nový. Jako nový. Příště řídím já. A jak jsem na sociál... 7670. Hele, na... Maser.cz, no. To jsem na Twitch, na Instagramu, ale tam se moc často nedostanu. Jinak Maser.cz hraje, zobrazuje se to tady taky. Na Facebook a ještě, abych na něco nezapomněl, tak na Discordu jsem Maser.cz velkým a pak malý. Ono se to moc neliší. Počkej, teďka co mám vybrat, co jsi vybral? Já bych dal, že prostě volný, jakože, protože my že budeme pak, my bychom mohli jít s tím, co se připojí teďkom, tak bychom mohli jít jo, už jasně. To bude byl jeden hráč. Pardon, hele, já jsem to řekl úplně trošku jinak, takže dáme random, jo? Jo, Freedom tady, jo. Můžeme jít to není ono, kámo. To jsem nechtěl. Tady na Social Clubu jsem Maser.cz. Buď to napiš velkým Maser. Velkým, asi to Maser. No, velkým je Maser a malý CZ. No. Pokud chceš s náma zapařit, to není problém. Ježi, tady je nějaká Sibiř, že by tam byl King Kong. Já jsem tady sám. Já to hostuju. Já to nechci hostovat. Join game. Tak. Devět hodin jsem na Tesku, 9 hodin a 12 Jo, minut. já vím, jsi byl AFK, já jsem ti psal, ale... Jo. Nebo nepsal? Psal, že jo. Útulný, jo. Jo. Útulný, jo, červený, žádný toxický dítě v pubertě, OK, tak jako... Nejdřív si tady klikni a napiš, že jsi tam v hostu a pokud budeš chtít s náma fakt zapařit, tak tě budu vždycky přizvu párkrát, třeba 3krát tě přizvu normálně takhle a vždycky tě přesunu a pak si tě tam třeba přidám, že jo. Takhle jsem to udělal i s Jirkou, viď? Jo. Nejde hned, že jo. Musíme se seznámit. Kostičky došly a já budu muset koupit konzervu aspoň. Je to na tobě, ne na mě. Tady proč? Ty tam máš taky mrakouš? Máš tam mrakodráp? Jo. Já mám s někým po Pčko zmáčknout. Co to je? Ne, bongo! Ale nejsme spolu, jo. Mám jít na... Aby jsme mohli jít, jak jsem říkal, počkej, já ještě musím, jo. Aby jsme mohli jít, Já budu v Rauši za chvíli. Už jsem. No já nevím, co mám tady dělat. Já jsem zázenej, chtělo by to nějaký žradlo, vybereme lednici, půjdeme na palici. Co to je tady to?
toto. Pojď mi. Nahoru dolů. Já jdu do garáže, jak to tam vypadá. Hele, za 5000 mi to tady ukazovalo. Změna plánu. Jsem tady ještě neprocházel. Ty kráso, to je rozostřený. No takhle rozhodně, když jsem s tím seknul. Já jsem jakože, každý si to vyzkouší, ale musíte vědět, kdy přestat. Tím vás nenavádím, abyste to zkusili. To jako pozor. To je největší hovadina, co můžete udělat. Já mám tak dobrý auto, co úplně nejhůř zatáčí. No. Máš traktora z hor? No ne. Ani nevím, co to je za auto, kámo, nějaký strašně takový hnusný, no ještě. Já jsem se vzdal, aby jsem byl co nejrychlejc to. Miláček. Takže jako my jsme spolu, ale každý hrajeme jednu misi, nebo co jo? Znič produkt, jo jasně, to jsou ty přepravy. Lovec. Já už ho vidím na mapě. Jo, já teď což je ten není můj dům, já jsem si myslel, že to. Že je můj dům. Tak jsem, že jo, spálil do mého, že jo, do toho hotelu. Do hotelu? Hele, přestalo pršet, ale tady nepršelo už roky, jako. Tenhle rok. Mně furt prší. Týpek, pojď sem. Ne, kámošek, já chci do mého baráku a teďko já nechci zvonit na tebe. Na mě nezvoníš, protože já jsem pryč. Mi ujede. On vystoupil. Okay, jak se tam dostanu do prči? Tak, pojď. Ježiš, pust mě od těch vrat. Já ho Zostav, ne! Proč? Dala to přes sáček, ať to neto. No to musíš dát do sáčku, jinak to voskne a můžeme to vyhodit. Jo, to je jedno, jako sáček. Tak já teďka budu běhat pěšky, ne? Jsem ho měl vzít launcherem. Jako nuba. Vzpomínáš? F-Moru? Já tě budu pozvat. Já tady mám nějaký úkol s organizací, mám cíl organizace. No to nevím, co to je. Asi. Bude asi tam to, co když jsem se napojil na tebe, a to nechce přeskočit. Ty tak jednou to přeskočí, potom to nepřeskočí, to mě podělej. Já ho zkusím sejmout a pak se připojím, jo? Ať už to konečně taky rozjedem. Já musím nějaký vozidlo. Nikde tady žádný není. Já se tady dívám, že ho na ty trios, jakože ty trio cashcapy. Alkan má 56 bodů nebo kolik, to je docela málo. Alkan? Tak málo, jo? Alkan. Ježko, joči. Je, popelnice, pojď sem. Ne, nic. No, popelnice, dívej. Hore... Over Vova... Oni tady hrajou Minecraft dokonce. Jak se dostanu odsaď? Aha, tady. Kde je ten syčák? Já ho nevidím. Počkej. Ne, to není kámoš, to je zločinec. Kámoš je kámoš. Já on je tady, takže já pojedu sem někam. Tak už ho uvidím. Tak jestli vidíš ten waypoint, tam se pohybuje cíl, jo, v tom okolí. Já jsem teď to, že na tom, jak pozývám hráče, že na ty. Aha. Kdo?
Počkat, tak co? Přišlo mi něco? Mám tě pozvat? Já tě pozvu, teda. Já jsem tě pozval, ale... Já se můžu akorát joinout, že jo, ale jenže já chci sejmout toho... Tak je zkusím mít. Jmenuje se Kluk. Tak. Kluk se jmenuje Kluk. Kdyby to byla holka, tak se jí bude říkat holka. Ježiš, ty sloupy, kdo to sem instaluje, ty vole? Jseš v hostech? Jo? No super, jako poslal jsi mi to? Jo. Ne, tady, pan Den mi tady jakože píše, že je v hostech. Jaký ne? Máš no invite, jo, pak ho můžeme pozvat. Aha. A víš co, já na tam toho ňuňáka prdím, já se joinu na tebe. A pak se podívám na Dejko. Jo. Okay, application. A jak se jmenuje ten hráč? Já nevím, nebo... pane Den, napište nám, jaký máte svůj nick. Buďte tak hodný. Ať můžete s náma. Kdybyste poslal request, je to jednodušší. Jo, aha, jo, jasně, na Discordu, no jo, sorry. Já zase přemýšlím tady dopředu moc. Jo, dobrý, počkej, hosté. Kde on to je zahrabaný zase? Jo, už tě vidím. Tak jo, já tě přesouvám. Vítej, ahoj. Čau. Hele, já musím nejdřív zapnout GTAčko, pánové, tak to chvilku bude. Tak když tak to dáme bez tebe, ale to nevadí. No pokud se někdo připojí aspoň teda. No to tak nevypadá zatím. Tyjo, GTAčko jsem nezapl strašně dlouho, už mě to chybí docela. Buď rád, jako na jednu stranu, protože než se to načte, tak to fakt nakrmíš celou obec, jako. No, právě, vole. Takže nějaký děláte jenom mise, jo? Nebo takový chilík? No chilík, všecko možný, no. Ale oni nám to kazej schválně. Tak je to kazej, vole. No tak to oni to líbnou, napojej se, když už to má být skoro ready, jo. No, to se nevyplatí hrát prostě s random hráčem, víš co? Ty papej, jo? Jinak jsem viděl, že tvůj kolega umí dobře parkovat. Jo. To je řidič vložek. No, pustil se, mluví. No, jasně. Tak. No, mluv. Ale. Myslíš, aby ti nezaskočilo. Ne, že má ráda parky a že parkuje. Že parkour. A já jsem myslel, že dělá parkour, ale že parkour. No, to říkala, no, ale já si z tohohle vždycky utahuju. Jo. Ty dnešní děti jsou tak chytrý, ty, ale když jsme byli my malí, jo, tak jsme fakt viděli jenom ty párky, jo. Jo, že na rozdíl od nich my ještě něco umíme, že jo? Já nesnáším párky opeče. Ta jsou hnusný. Nech toho. To stejné Pečený párky. No, tak si je vyrob sama. Přestaň se předvádět. No, hodná buď. Nebo se budem... Počkej, ty to máš na bedničky, nebo tak nějak? Ne, já mám dobrý mikrofon, ale to slyším. Jo. Já už to zase padá. Já si zkusím přidat. Takže masér, jo. Jo, velkým a pak co za malým. Jo, mám tě. Hele, ten nick je takovej nahodilej, jo, takže... Hele, už jsem ti to poslal. To budu muset možná vypnout. A... Takže on ti to nepůjde ho přidat, no jakože přímo ten už ho tady mám. Friend. Ale... On no musí, jasně, když jsme v tom jakoby spolu, tak to nejde. Jo. To je úplně... Jak já jsem dneska se zmiňoval, proč neudělali, jak to bylo třeba u Los Santos, jo, tam se, když si hrál už ten online, okamžitě to switchlo na to a nepouštělo se
že se ti to znova loadovalo a nepouštěli se 2 procesy navíc, že jo? No jasně. Tak ono, já to vždycky dělám přes to storíčko, No. že jo, to je takový rychlý, no. Naloaduješ storíčko a potom do onlineu seš jakoby relativně rychleji, no. No, když nemají nějaký potíže na serverech, tak to jde. Což mývají velice často. Včera jsem chvíli hrál a jako, tyjo, na po 6. jsem se napojil asi. Je na prd, ale... Tak se Počkej, takže ty streamuješ jakoby na všem, co je možný najednou, jo? Přesně tak. Má to teda trošku mouchy, protože některé ty hry tam vůbec nejsou uvedeny, tak musím dát třeba Minecraft, víš co? Abych to mohl uložit, savenout to. A Mixer je dobrý, to je vlastně Microsoftu. Jo, je to Microsoftu, takže vlastně Xbox, lidi, co mají Xbox, tak se můžou dívat, nebo prostě i ty ostatní, že jo. Sociál, kde ono to je? Jo, už to vidím. No třeba teďka dneska jsem se chtěl napojit a pozvat Jirku. A ono to nešlo. To je ten, co dobře parkuje, no, že jo? to je parkourista, jak říkám. Jo, už se zase dcera toho chytne. A teďka šla koukat na pohádky, tak dobrý. Jo, viděl jsem příběh hraček... Máš invite, jo, kdyby něco. Jo, viděl jsem příběh hraček 4. Kdo? Masér, nebo? No, asi oba, já se na něj můžu joinout. Takže. Já teprve loaduju online, ale teď jsem byl ve storíčku. Akorát je to tady trošku pošahaný. A co kasíno, pánové? Prohráváme jaký žetonky, nebo? Nemůžeme prohrávat žádný žetonky, protože tě to tam ani nepustí. Jako pustí tě to dovnitř, ale tím to končí. Aha. Join game. Jo. Gambling, no. No, mi to teoreticky jakoby funguje, já to nepoužívám samozřejmě žádnou VPNku, já jsem mimo české hranice a Slovenské. No, tam to jde. Ono by to šlo, ale já to nebudu říkat do streamu, já vím, jak se to dá udělat, abych já mohl prostě pařit, že jo, za tu herní měnu jenom, ale dělat to nebudu a nabádat s tím pádem, protože by to mohli vzít jako zločin, že jo, a přitom je to legální. A ono stejně jakoby ani ten gambling, ono není úplně nic super, jak prostě vsadí si na koně, ty dosti jsou docela sranda, ale to je tak všechno, ale. Slot machine, já nevím, že bych tam u toho seděl a čekal, až padnou 3 srdce. Jo, tahal jednorukýho banditu, ty vole, jo, konečně, ty vole, jsem tam nadspal 40 milionů a vypadne mi milion. Ty se tam jmenuješ Jack? Já jsem hodně složitě. Počkej. Já si tě možná přidám, to bude jednodušší, ale nech mě jenom naloadovat do onlineu. 004 nebo jak? Evan 0000 něco? Ne, to je nějaký SOJ EU RP 07. Ne, já to řeknu, já to budu hláskovat. Tak už tady máme jednoho hráče. Malý S, buď to bude O nebo 0, pak Y, velký A, R, zase malým, P, EU velkým, P malým, pak 36. To je vole jak binární soustava. No, to je skoro jak ty zakázané barvy, co nesmíš používat, jinak by tě zabanovali a ještě by si měl zločin a vešel by si k soudu. Jo. To je to špatně, on už se připojil další hráč. Takže já jednou z nich budu muset kiknout. Já myslím, že máte tu jenom vlastní lobby vytvořenou. To bychom museli hrát RPčko. No. My potřebujeme, že ještě jednoho. Ale zase na to RPčko, ten real player, nebo jak teďka, nevím, co říkám blbě, tak tam se to loaduje přes ten jejich... Dobře, fakt. Během chvilky jsem tam, že? Počkej, o čem se teď bavíš? Roleplay, nebo jak se tomu nadává? V GTA, jako... Myslíš jako 5M, nebo? No. Už to máš načtený? Hej, ještě ne, normálně. Já jsem to schválně streamoval, dařilo se mě, pak jsem... Ale pane policajt, já nemám ruce, ukažte mi, kde tady najdu práci. Mám to někde na YouTube. Jako, hele, pro stream je to strašně zajímavý. Je to takový zábavná forma toho, že jo. Člověk tam komunikuje. To jo, no. Jako ty hoši... Já jsem to dřív taky hrával. Ty hoši jsou tam v pohodě, že já jsem se k tomu za celou dobu ještě nedostal, to už je uběhlo několik měsíců. Abych si přečetl jejich pravidla. Mistr, to může invitenout? Můžu ho invitenout, když dám invite to game, jo. Hele, už tam za chvilku budu, pánové. Friends a tam pak máš jo, friends playing GTA jakože 5.
A nebo dáš from friends list. No já tady jsem na homeu a mám tady Friends Online, že jo, takže můžu dát invite. Teďka už to se zobrazuje, což je zvláštní. Tak mám to tam. No, něco mi přišlo. Teď. Ještě chvilku, už vidím město konečně. Jo. Padáky došly, tak vidíš město, tak se přiblížíš. Mistr Milíšek může nadiktovat, že jo, to jméno. Já už jsem ho diktoval, tak já to dám ještě jednou. Já jsem si to nepsal, že jo, zrovna. Bože, to s tím... Ahoj. No nejhorší je, jestli tam to je 0, anebo O, že jo, to ani neřeknu. No, já bych řekl, že to bude... Ne, to bude 0. To bude 0. Jo, to je 0, takže S, 0, S, 0, Y. No. S0? Y. Já jsem tě neslyšel. Můžu S0Y, to je dobrý jméno. Je můžeš, no teď. No, S0Y máš, dobrý. No, S0Y, no. Velký A. No. Malý RP. S0YARP. No. Evžen, Uršula, velkým. Velký, ne? EU. Já jsem u vás, vole. EU, aha, no. Vy hrajete Prison Break? Jo. Pčko. Okay. Cože? Já vidím, že mluvíš, ale neslyším tě. P. Jako mě? Ne, Mejstra. On je nahluchlej. Já jsem zmatenej, co po mě chcete, vole? Jirko. No, já jsem tě neslyšel zase. Jo, no, já taky ne, on se laguje trošku. No, já asi. streamuju, tak ono je to možná běžný, ale já vás slyším úplně v pohodě. P. Jako pitomec. On už to vidí, hele, on už to vidí, ty už to vidíš, že už jsem v lobby. EU. 30. Aha, tak já se podívám teda 36. No, on se připojil nějaký hráč, jo. Já jsem to zrovna vymazal. On ho vykop. No ale na Prison Break musíme být 4, že jo? Jo, já keknu toho nejlepšího, aby jsme to neměli moc to, aby jsme to neměli moc... On ho vyhodí. To byl ty? Jo, to byl A on on. mě kikne. Tak já ho přizvu znova. Já se zás podělám, moši. Já jsem si myslel, že to byl nějaký prostě cámek, nějaký, Hlavně, co tady nemá být. že to tady A on to líbil ten celotek. Hlavně, že to tady hláskuju jak Pako, ty vole. Asi. Čekej. Game invite, už to vidím. Nejhorší je boj, že já hraju na tom, že jo, na ovladači, takže já moc nic To netrefím. nevadí. A Prison Break to už je jakoby ten finální, nebo? Ne, to nebude ono. To asi ne. Okay, dobrý. No a stejně ti to nepůjde zapnout, protože musíme být 4, ale že jo. Tak je vykopej, já nemůžu. Chybí nám jeden hráč. Jednoho nech. On to lívil. Kdo to líbil? Jo, ten čtvrtý. A někdo ze streamu ještě nechce jít třeba? To by bylo úplně optimální. Nevím. Jako pár tady lidí bylo, ale oni mají třeba rozsekaný počítač, takže... To víš, není tam maser, aby se na to juknul. Jo, on to akceptnul, yes. Za chvilku to budu moct zapnout. Jo, teďka máme 71, no už to padá. Tady... Jo, už to je, tak já to docela nejrychle zapnout, aby to už někdo nelívil. Nebo... Jirka chce být přítelem. Jo. Chce být přítelem. Jirko, musíš mě nejdřív předvést, jak umíš řídit a potom si tě přidám. Umím řídit velice dobře. On tady se budou kecat. Kde je ten blonďák, ten masér? Ne. Já nosím podprsenku, ty vole. Je hustý, jak ty postavičky prostě nemluví, ne? To mě vždycky štvalo strašně. Oni pláca jenom, ale po 10 letech se jim otevře pusa. To je úplně nejhorší tady ty keci, kámo, kdybych byl lívil. Přeskočil nějak. Přeskoč. Jo, no. Nejde.
Třeba podržíš šipku nebo kvéčku nebo Ečko a se to přeskočilo a to nejde. Já, jak jsem poradil na jednom streamu, hele, když máš problém s počítačem, tak ho vyčisti oknem, jako. A to je v pořádku. Vidíte tu fotku? Jo, těsně a dobře si prohlédněte ten rámeček, co jsem měl prsty. Jo, telefonní číslo. Pěkný make-up masére. Jo, když hraješ na tom ovladači, tak vlastně použiješ děti jako auto-aim, ne? To je vyplý, protože hraju jakoby s váma, co mají myši, že jo. Ono se to vždycky jakoby vypne, hele. To nevadí. Ono, když se přepojíš jakoby do lobby a ono mi to psalo, že už auto-targeting je vyplay kvůli tomu. To snad... No to je jedno. Ale to je o tom zvyku. Jirka zas naplánuje, tyhle, jak tam to bylo dobrý, ale tak hele, ty půjdeš sem, oni půjdou od tam a teď Master tam nabil se snajpou, hele, oni po mně střílí, jo. Ty odkud to bylo? Ukradneme školní autobus a pojedeme pro pečku. Je tady nějaký místo, kam si můžu vylézt a snajpovat. Hej, tak tohle si pamatuju, my jsme byli s kamošem a já jsem to hrál na notebooku. Já jsem tam neměl numerickou klávesnici a já jsem tímhle musel jezdit potom, jakože přes most a tam jsem se nevlez, takže jsem nám zlomil křídla. A jo, jako ty jsi jel po silnici, jo, nebo? No. To je právě dobrý na gamepadu, no, že tady to je lehký, to lítání. Jakože já už mám numerickou klávesnici, ale to se prostě nedá lítat s tím. No někdy ten bending je fakt hrozný, to se ani nedá přebindovat, jako. Připadá mi to, že je to podobný jak... Tak tomu cápkovi se beru nejméně peněz, ten bude mít nejméně, pokud mě to já tak nějak nepotřebuju, hele. Tak na to hraju GTAčko jenom for fun. Jo. Budeš hrát to F-More? Jo, budu, ale jenom když budu chtít. To. Co to je F-More? Pilot nechci být se z vás, nebo jakože to je jedna, já už mám numerickou klávesnici. Pilota, hele. Join, tak můžeš. Tyve, já vypadám v té kukle docela hezky, nechcete jít na kafe? Proč nemůžu mít podprsenku? Takhle vypadám jak šlapka z čokolády. Ukáž, jo, já jsem na to kouknu. Bylo to radši tu džízu, jako. Jo. Kondom na hlavu a jdeme do akce. Jo, máte někdo kurumu, ne? Doufám, nebo ne? Ne, asi ne. No, tak to je špaténka. Já jsem si vzal tady to moje nejhezčí auto. Nejlepší ze všech, co si ukradl na ulici. Tak. Jsem nastoupil a už se mi počítají. Já mám jet úplně někam jinam teď. Počkej, já jedu za váma, ty vole. To je jedno. Jsou řidiči tady. Tady to je aspoň to pořádný auto, ne tam nějaká šumka, tyjo, s kterou nemůžu ani zatáčet. Já myslíte, že teďka mluvíš o tom mým autíčku, jo, tady. Pěkný hodinky skoro. To najednou jsem první, jo. No tak já jsem říkal, že bych tě předjel, vole, tak tě předjedu, ale... Jak si vidět, jak jezdíš, jo. Co? Jaj. Já jsem to vzal blbě, hoši, já trošku zajedu pro pizzu a koláče, co si dáte ještě? Počkej, počkáme na něho, to chvíli. Nechcete sodovku? Ježiš, kam si jo, on jde úplně někudy jinudy, jo. Tady možná potkáme, tady. Náhodně. On bez tak vyjede Turika. Počkej, to je slepá vlevo, no. No. O, ty stromy ne, to neměla být zkratka. Bez tak umřeš. Ale ty umřeš na slepičí mor. Že jsem si nevzal motorku, já vlastně žádnou nemám.
Kde já se odsaď? A už jsem na silnici, super. Jak to ještě daleko? No je to docela dálka, no. Jo, my dáme ještě skoro 3 míle. Ale, pánové, to bude hodně těžký bez nějakého neprůstřelného auta, no. Já jsem to hrál jednou. Hoši, tak to já jedu k vám. No my nemáme, no, nic. My jsme si vzali frajerský autíčka, No. ale. Já jedu polem na polem. Bez pole. 6 kilometrů to mám. Ty jo, pěkně, no. Tak to jsem nečekal, že to uděláš. Tak. To byl plán 300 IQ dopředu. Tady To beru s krátkou. No já se spíš tam koulím zatím, ale... Tak jeď, to je mašina, ty vole, lepší bych nesestrojil ani v kůlně. Třeba pak si radši nevzal auto, protože neumí řídit asi. Jo, tak mu děláš šoféra. Jo. Já jedu na tichý chod pozadu. Ale měli bychom na něho počkat, hele. Wow! Pěkně, no. Ale zrovna tady mají svodidla. To jsou zmeťouři. Já jsem se díval za sebe, ne? Aby se tě mohl bloknout. Moje auto je tak posedný. To je hrozný. Ach, jo. To jsem si to zkrátil asi o 400. Jako masér Jirka fakt umí dobře řídit, no. Jo? Ale... Když se rozjede a dostane nažrat. Ty vole, co to bylo? Ten týpek si musí úplně ťukat na čelo, vole. Je! Počkej, dá se to... Já mám lepší... Hele, tady už čekej, tady už bych čekal. Bez tak fakt. skončí v tom Hoši, moři. já mám Jsme kousek překvapení. od toho. Doufám, že to jede aspoň 20. To mě to nějak teď najednou začalo jako nezatáčet. Ty vole, tak jako odbuchni to. No bože, já musím z druhé Jo, strany. už to zatáčí. Jaký je plán ten? Plán, vykradem to pokud... Zůstanem v autech? Nebo? Jo, já jedu. Ej, ono to nejede. Už to jede. No tak jeď! Tak co, jdem na to? Ne, počkejte, já mám těžkou posilu. Okay. No tak on už nečeká. Tak jo. Musíme jít na to takticky. Teď já jdu takticky. Mám bagr. No to tam asi nedojedu takhle. Tak asi musíte beze mě, já než tam dojedu. To tady nic nejede. Nemají tady nějaký vozidlo pořádný. Prostě nějaký těžký, vole. Je to moc těžký, má to několik tun, to je škoda. To jsem to nechal. TF, kámo, já umřu, kámo, nerychle. No to vím, tak ty jsi tam najel, vole, jako kot. Já vím. To je to tvoje plánování, ale teďka si vezmeme hamburger, jo? Ty vezmeš kečup a všechno to smícháme dohromady. Mi to neukazuje, jak daleko to mám. Ty vole, pěkně no, tady já mám taky přetlak docela. Nazdar, nazdar, samozřejmě, že budeš moc s náma. Není problém. Ty vole, ne, já si zemřu, vole. Dobrý Je tak, když nečekáte na mě, že jo? na dobrou noc. Macko z plíšu Já si musím vzít nějakou, jo dobrý, mám body armor. Volajú ma. Macko už Kámo, ne, oni další přijdou, kámo, to jsou košťata. Já vím, no, já se snažím. Já nevím, jak to může jakože schovat, že ono, to byl, myslím, mezerníkem, že prostě zmáčkneme, a mě to vyleze, kámo, ne? Já jsem nechtěl vylízt, co to je, třeba. Děti rádia mám. To je heslo. Ano, tak já mám třeba ani ne,
1 centimetr HP. Já se musím najíst. A tam na mě vyběhne cápek. Hele, Krabele, když hraješ na PlayStationu, tak to bohužel nejde, no. To jsi měl napsat jako první. Musíte se podívat, jestli tam je připsaný PC, nebo prostě to. Jsem down. Ještě máme jeden život, hele. To jsem měl trošku z dálky. Já jsem tam nedojel. Počkej, někdo zemřel 2krát. Já nezemřel ani jednou. Ty možná... Ty z toho i nedojel. Já jsem tam měl s těžkou posilou, jak jsem hledal auto. Dáme, počkej, jde jeden. Tak jedeme ještě jednou. Jo. Pitch up. Pitch up. Protože tady na tom není platforma, no, tak jako... Co mám dát? Já mám dát nějak restart nebo co? Nebo se to... Jo, ono se to restartuje samo. My jsme dali, že? Jo. Což je jediná škoda na tomhle, no. Ale to je schválně Teď budem blíž, to je schválně dělaný v dnešní době, že prostě to nefunguje, když máte konzoli nebo tak, že se nemůžete napojit. To je marketing, no. No já budu na tom, kde jsem skončil předtím, co? Já už nemám náboje, to je docela špatný. Náboj, ty nemáš náboje? No, myslím si, že on má pistolku, ten cápek. On je Ty Olgro má takový fáru tady nabouraný, nebo nabušený. Modrý, to je... Mám 10 nábojů, tak to jo. Moje? Pojď. A to jsem měl 300 ještě předtím. S předtím. tebou, vole. Ukážeme řidičské schopnosti. Tak já budu bych se z pistolky. Jo, ve skutečnosti... Z pistolky, počkej, to takhle nedáme nikdy. Bych ho dal. Dáme. To zvládnem. Má ten minigun takový, já jsem ho měl, když mě cápek nakýval 200 milionů. Já myslel... A pak jsem dostal já jsem si kupoval nový GTAčko kvůli tomu. Já jsem myslel, že řekneš 200 ml, no ale tak... Milionů. Mililitrů. Tak jo. Pěkně. Epa! Taková čelovice. Tam prostě najdu. Ne, to nedělej právě, vole. Vezmeme si jednu stranu. Tak jdem. Dobrý. Já budu střed z auta. A je to nápad, prosím tě. No, to není špatný. US Army. Konečně se mi GTAčko začíná vyplácet. Kde jsou? Já je nevidím zase. Ty jsou za plotem? Hlavně hlavy, kámo, nesmím jenom. Já bych měl mít vlastně nějaký minigun nebo něco. Jo, tady ten Papers Comet, vole. Jo, ten jsem měl do něj měl nekonečná nábojů. Kde jsou? A ještě když nebyl ve hře, jako. Houby. Jo. Vy se s tím pečete. A já taky. Zabit. No jo, nedal jsem si pozor. Ježišmarja, oni přivolali posily? Jste mi neřekli? Jo, oni tam přijdou auta. No. Já jsem žil v autě a tady jsem si mů. Ono může PS4 s PC kámož hrál, jo? Tak já jsem myslel, protože mě tvrdili, že to... To nejde cross No, platforma. můžeš to zkusit poslat request velkýmasera.cz a uvidíme, no, ale já bych řekl, to, Nejde to určitě. že to prostě nejde, no. Všichni mi říkali předtím. Nejde to. Já jsem dostal... Musíme tam chodit, já jsem z toho auta, já jsem střel z toho auta prostě. A zabil se mám nejvíc killů. Ne, to bych chtělo tichý zbraně a snipit někdo, že jo. Kámo, Hele, to stačí trošku zpovzdálí, no, já kryju ty, co přijíždí a ty, že jo. No, já právě, že tam přijel nějak asi třeba auta, já jsem je zničil hned. Že No stačí, stačí, jim dal hlavu. když každý polírá jednu stranu a na ten prostředek budeme společně potom. To je rebel. Já bych nejdřív zkusil prostě ty auta, co ho přijíždí, protože pak oni přestanou. No teďka jsme v tom, hele Jirko, schválně to zkus, já ti nadiktuju, jak tam je, nebo se podívej na YouTube, teda no vlastně na YouTube to nebude vidět. LM... Já jsem na Twitchi. Jo, jsi na Twitchi, tak super. Byl taky streamuješ, jo? LMAO se jmenuje nějak, tak jakož to je ten začátek teprve. No. Pomlčka, nebo jak se tomu Rebel 22. Nenašlo mi to. Takže to je prostě takhle udělaný, no.
Či je tamhle to modrý? Tak DK Rebel 22. To máš třeba nejlepší auto, jo. Že a žádnej tuning v tom není. Stálo mě jenom 20 000. A i výchozí barvu nechal, ne? Jo, hej. Já jsem modrej. Modrá je dobrá. Jo. Modrá je moje voda. Modrá je přece dobrá. Víš jogurt. Hele, po mně někdo šel z dálky, ne? Ne, nebyl já. Jsem střílel po Jirkovi, vole. Zase, vidíš? Stejnej. Mám kokos. Škrábat milák, ještě jsem to nestihl omejt. Dobrý, tady to odparkujeme. Já jdu víc napravo, tam budu mít přehled, protože můžu těkovat na dálku. Jdeme na to, boys, jdeme na to. Jsi mi zakryl výhled. Já ti ho No je odkryju. dobrý, ale je tam... A oni tady budou je tam odsad. zle... Já teďko mi tady, my musíme zkusit to být ten střed, protože tam na tom středu tam jsou healy. Auta. No teď už je to špatný. Tak dost, toši. Já jdu rukama. No, já se zkusím tady pozbírat Rukama ty nechoď, Já vole. si dělám srandu. Kde jsou? Jo, mám ho jednoho. Kde je další auto na cestě? Hele, jedou nám záda. Já to jdu vyřešit. Testujeme. To nevyřeším, jsem moc blízko, tyjo. Dobrý, já už jsou mrtví. Ty vole, oni jsou tady někde, Napravo, kde jsou, napravo. Jo. V tom středu, tam Pěkně. máme Kevlar a healy. Jo. My to musíme dobojovat. No, tak to nevím, holky. Přijde další. Nice, já tam jdu. Jo, nice, tady jsou shieldy a on se to tady spavnuje. Jo. Počkej, další tady auta. Já jsem se tu seknu. DJ, hej. Dobrý. Jo, já jsem nehrál už ani, nepamatuju. Au. Ty vole. Petečky, kde jsou? Já je vezmu tady na ty cestě. No oni ti jdou záda ještě. Jo, vidím. To je prvá plačba, to se mi líbí. To už je skoro všechno, Ne? ne? Já se rozjídám, tady uvnitř máte shieldy, jo? Tady vevnitř, a jsou tam i hápka. Jo. Prachy. Oni trousej v... Počkat. Kde je uvnitř? Kudy se tam leze, ty vole? Zenku. No. Jo. A teď nikdo z nás neumřel ještě. Hele, neříkej. Jo no. Hej, tak já už s tím asi poletím, ne? Ne. Musíme vyzabíjet. Já už letím, vole. Ano. Co tam je? Se rozjí tady healy. Je Táran Já vejší dostal z stav? boku. Musíme všechny zabít, Ne, počkej, Oni letím, tam můžou vole. sestřelit. Ještě neleď, oni tam budou Ještě auta tam je ještě, jo. jedno, jede k vám. Poslední cápek. Ještě Co to je? Kdo zemřel? Ty jsi to zabil tou vrtulí. Ne. Tak já nevím, kam on byl čižný. Co? Tam bylo... On umřel ten Tam bylo cápek. ještě jedno auto, hoši. Ach jo. Hele, už jsme byli blízko, pán. Ej, ty jsi si koupil full náboje do všeho. Full náboje za $309. Jak si to kupuje? Jo, tady, jo. Já to mám že Jo, na shiftu. už to mám. Shiftem, no. To si taky můžeš Mazer koupit Já už náboje. jsem je dokoupil. To mě nedošlo, ale vidíš. Shiftem, ale teďka už ti to nepůjde. Tak ještě DK Rebel, jo. To já bych řekl, že to prostě nefunguje tohleto. Nejde to, hele. 99% to nejde. Ček jsme to dali. Ale ne, jako... Kdyby tam si můžeš Ne, ten vybrat cross-platforma, healy. víš co. Pak, že ho si tam můžeme vzít ty healy. A si teďka budu mít full náboje do všeho. Do toho SMGčka, myslím. Rebel. Pak vykradu jeden obchod a mám to zpátky. Půjď si moje auto, máš ho půjčený. Já tam dojdu pěšky. Já se vezmu tady ten nejrychlejší kapal. Ne, nefunguje to.
Jo, jak to, že nikdo nechce? Jo, mistr, zkus možná ani nechodit. Ne. Ty se neurážej. To tady... Ježišmarja, tak co seš? No, bojíš se mě? Tak co, jste ready, boys? Jo, skoro. Vydržte ještě, já už jedu. Už tam budu za chvíli. Já se budu z té pistolky, já si nechám ten náboj až nakonec. Nebo já si budu muset koupit další kuži. Pistolky jsou fajn. Já mám tu pistolku. Kolik člověk prostě přeže hitu? To já nevím. Když se trefíš, tak myslím 2 zásahy pistolkou. Aha, no. já jsem do něj střelil tak 10krát. Teď to vypadá, že na ty farmě bych mohl vylízt. Vás třeba podpořím odsaď. Jo. Můžu snipit. Jo, já se jdu postarat o teda nějaký auta, co přijedou teďkom. Jo, já už jsem teďka jedno zlikvidoval. Ta prdelka by mohla líst rychlejc, no. Ježišmarja, ne! Ta koza tam zakopne a spadne dolů ze sila, že jo? Nice, jedno auto je down. Já tam nevidím. Dobrý, jednoho mám. Ach jo, vy jste hoši. Dobře. Nice, další je down. Hlavně teď už nikdo nesmí Já jsem předtím neumřel, někdo to podělal, že jo? Kde jsou? Tak utíkej, kurde! Ty vole, oni mě trefej z boku. Někdo zemřel, vole. No, teďka jsem zemřel. Mejzdr, už 2krát. Ty vole, hoši. Hoši. Ty jsi umřel 2krát. Jo, jednou mi spadla z toho ze sila, já za to nemůžu, když jsem šel snipit. Jak chcete udělat potom hlavní Prison Break, vole? Tak já si jdu koupit teda další náboje. Jo, to je dobrý nápad, ale. Tak. Tak ty armor. Masér má 3 kg a chcípl už 3krát. Předtím jsem nechcípnul, tam bylo jedno auto, ty jsi seděl v letadle, ne? No, jo. Tak vidíš. Ale já jsem nic neudělal s tím letadlem, vole. Já tam u toho nebyl. Já bych tam prostě všechny bych vyzabíjel a pak bych zlítl a ještě ty auta bych zkusil nějak odstrčit, protože... Jo. Jo, jinak to zapíše, že to je špatně. A tam no. vevnitř máte hápka a úplně čekám, až třeba Mazer vyskočí z toho letadla nebo projde přes tu vrtuli a zabije ho to. Jo. Dělá to ze mě kašu. Koukni si na to jeho autíčko, to se úplně k němu hodí, no. Co je, jsem malej, no, tak se nestydím, jako. Sněhurka se jenom trpaslíčků, no. To je kokot, on mě zničil, vole, donut. No. Pojď jedem, dík, no. Ty vole. Jedeš blbě, vole. Já jsem se vyhejbal. To je tady. Mě dezorientoval světlem. Pěkně, Jirko, vole. Já zase nemoukám. Tak ty se proletěl, počkej, já jdu napálem. Co tam děláš? I na kula, kámo. Já jsem to viděl. Hej, kámo, já jsem se tu seknul, tak chceš pro mě přijet? OK, hoši. Jedem na to, vole. Mně se tu sekl auto, kámo. Ježišmarja, já pro tebe jedu. Přijeď. To je jdeme. Hlavně mě nezaježdí tou 4kolkou. Pojď, dělej ty si to. Člověk by ti dělal taxikáře ještě v noci, ty vole. To je mega dobrý auto. Hlavně, že to má Sněhurka, já vím. Hlavně nevystupuj, jo? Jo. Ale hýbej se, jo tak. Klidně vystup, ty klidně vystup a sniper z dálky, ale fakt jakože z dálky. Nice, já dám, že nasednu, kámo. Já nemám kam vylízt, chápeš? Proč nemůžu nasednout? Tak kde jsou ty auta, vole, jedem. Hej, kámo,
tak to máš třeba úplně mega na nic, kámo. Jajc. Ježiš. Chicken zemřel, vole. A ještě by to mohlo mít. To moc rašuje. A v tom autě, kámo, škoda, že nejste v autě. To je na hovno. No, konečně. Co Ej, u tebe máš, mi zde přejedou 20 Jo, jo? vidím 2 auta, že jedou, no. Tak je zkus sejmout. Uh-oh. Dělej. Nice, jedna auto je down. Milášek. Nevadí. Pacho, Dobrý. nice. Ale dostal jsem. To nevadí, tady vevnitř tak máš shieldy. Když tady zalezeš dovnitř do toho hangaru, tam už nikdo není. Ale jsou okolo. Jo. OK. Máte tady i healy. Je tady Já i medkit. nepotřebuji Ty vole, ani. do kterého to vlezlo, dělej! To se tady respawnuje. OK, všechny auta by měly být mrtví. Nejsou. Tam jede jedno. Fuck! Dělej! Docházejí mi jakože... Dochází mi munice, hoši, no, já musím za váma. Jedu k vám, vole. Kudy se tam leze? Jo, to je v tom hangáru. Nice. Hej, jo, tady, Někdo zemřel, no? tady v těch rozích. To je poslední, ne už? Tady máš ten medkit, tady. Tam přede mnou. Aha. Tak si ho vem, pokud. OK, jedu na to. OK, tak já si ho vezmu. To se ti respawne, to se respawne. Hej, já teď jdu na záchod, takže tady chvilku nebudu. Počkej, já myslel, že jdeš tady fakt jako že na... Vymoď se klidně v letadle, mě to nevadí. Právě. Ale kdybys to teďka viděl, pojď se na... Pojď, letí se mnou, vole. Jo. Kdybys to teďka viděl. Tak tam nalez, ona tam neleze. Počkej, stůj. To je z druhé strany, myslím. Ty bacha na vrtuli, jo, hele. Z druhé musíš. Ne. Aha, tak to asi nejde. Tak já letím. Tak čau. Tyjo, doufám, že se to zdvihne, než tady narazím na ty auta, vole. Ty kokot! To bylo těsný. Aspoň... Na po čtvrtý. Vidíš, to není špatný. Kamže to máme, jakože? To nemůžu uvěřit. Musíme odsud odejít. No to je jasný, že jo. Já se tady vypůjčím něčí auto. Si půjč vagoše. No tak nemůžu. Vagoše. To už není, Ale ne? jo, já v jednom jedu, prosím tě. Na nějaký letiště. Počkej na celý tým, až odjede. Kdo tam ještě je? On je to daleko. Jirko, už máš vagabunda. Čekaj, já jedu pryč. No, super. No teďka musí někam to. Nás nasměrujou. To ty si chceš hrát, jo? Chceš ukázat, kdo má menší ocas, jo? Se tě zpomalil. Jo, to nejede. Já nemám rád úzký prostory. Ach jo. Neřekl, že bude shooter. Nějaký pozadu, ne? Jo, je tady projíždím a zkoumám, víš co je to za práci, Tyšku? Jo, ty to vlastně neznáš. Ty to naučím, chceš? Ne. Ano,
vole, další tričko. Já snad půjdu pěšky. Ne. To je řidič. Ale pánové, jdeme na přistání, tak teď doufám, vole, že to vyjde, jakože. No. Tady mrdej výstražní věži, přistávání. Pozor, vysouváme kolečka. Pardon, musíme je dokreslit. Jdeme na to, boj se. Nebojím, já nedosáhnu na brzdy. Jo, tak toto je hodně riskantní. Pičo, teda pardon. To je v pohodě, tohle stejně jak není... Máš tam stream 18+. Ne, jo? já jsem to tam nedal. Aha. Ale to nevadí. Takže, sakra. Vagína. Dobrý, jsme tam, boys. Vagína je to spisovně. Hele, asi bych doporučoval dokoupit kevlary, co? Hmm. A nějaký munici pro vás, co? Než půjdeme Nějakou další. Moniku, jo? Dokoupíme Moniku, kluci, minimálně jednu, jo. To není to tak, že čím větší level máš, tak tím více si můžeš koupit nábojů? Jo, a kevlaru. To je dobrý. Oh yeah! Soy RPE P36277 je platina. Já jsem bronz. Za to můžu udělat talíř. Hele, já si taky odskočím, já jsem tady. Jasně. Asi ne. Já jsem třeba poprvé jsem letěl v hydře a přistál jsem na první pokus. A cápci, co měl level 300, tak nepřistáli. To jsem rád, myslím zrovna s tebou. No jo, počkat, jo, vlastně to bylo něco, no, ale to jsme hráli soukromně. Co to je? Že by spadlo GTAčko? Ne. Mám tam černotuchu. Černý screen. Ano, temné světlo. Tohle mi to udělalo už i předtím, to jestli to bude do tak 3 minuty, tak vypínám GTAčko, musím sepnout znova. Mám taky, takže to je taky divný. Máš taky černou obrazu? Jo. No, to je hrozný. A dole mám kolečko, jakože na čítání. Teďka se mi to pozastavilo, zpomalilo. Jo, Jo, mám to, mám, jo. Moje letiště. Easy cash. A teďka musím jet dom zas. A já bych si to prý měl uložit do banky. No. Hele, tamhle policejní stanice, co to tam blíká, jakože na barákách. To nevím, co to je. Já tam sjedu. To zajímá. Jo, já tam mám také. Já vidím... Cože, to jsme v mém autě, jo? Co? Je to aspoň... Já jsem chtěl jet semka. A pak to... No teď tam můžem dojet. Okej, tady se nedá projet, protože... No, radši řídit. Počkej, počkej. Co? Tato auto bych chtěl kámo dom. Tak to je mega hezký, tak to beru kámo. Škoda toho skla. Auto. Tady to auto kámo, jsem šel na ulici. To je mega hezký, krása kámo, tak to jo, ještě jak se to leskne od toho slunka. Co máš za kárku? No nevím jak se jmenuje. Já bych řekl, že to je něco jako Ferrari 755. 755. Nebo jak to je, nebo F. To je nebo... nějaký old school, ne? Starý. No, něco takového. Nebo F55, teďka nevím. Tak co jdem dokoupit nějaký kevlárky a takhle? No, jestli víš kde, tak jo. Klidně můžem. Ale mě zajímají ty ty šerifský odznaky, co jsou tady. Šerifský odznaky jdeš dokoupit. Ne, to je na tom baráku nějakým tady, jakože to. No, já to tam taky vidím. To je mega rychlý to auto, ještě že jsem mu čobl kam, že mi půjde, že se ho dát do baráku. Tady jezdí nějaká mrtvola, ty vole. Počkej, já vlastně bych ti mohl přijmout tento friend request. Bys mohl, no.
Ježiš, ne, já jsem zase někam zajel, kde už nemůžu vyjet, ty sakra. Takže jsi už o to auto přišel, jo? Ne. Musím jet zpátky. Ale dá se opravit, ne. když ti někdo vyhodí auto do luftu a ty ho nemáš v garáži, to je asi blbost, ne? Pokud jsem ho měl v garáži aspoň jednou, tak ti to půjde Nevím, že u opravit. koho. Vždycky to jde. Mně to nešlo, já tam mám nějaký... Jo, počkej, jako máš to auto koupený, nebo jsi ho našel na ulici? Já právě už nevím. Já jsem ho našel na ulici, měl jsem ho v garáži a mohl jsem ho opravit. No, ale musíš si zakoupit jakoby v garáži tu licenci na něho a potom to... To tak jinak se ti nezobrazuje. Název jo. Opruzuje se, nebo mě se zobrazoval. Opruzuje se ti. Opruzovan. Ty jsi jel mým autem, jo, kdyby něco. Kdo jel tvým autem? No, Mejzdr. On mi vůbec jako pálil. on ti šel káru, jo? Nebo? No, já jsem si vzal tady tohle hezčí, že jo. A rychlej. Ach jo, jste blázní, vole. Ježiš, já jsem měl kolem policajtu a najednou po ně jdou, jo. Jsem moc rychle, že jo. Kolevník jenom nejel, vole. No, já jsem měl kolem, já jsem měl přes tu jejich základnu. Moc rychle. A nebo moc pomalu? A tak, moc rychle Ale jsem měl. neříkej, to bylo Oni moc ani nemůžu pomalý, dohnat, jinak že by jo. si tě nevšimli. Bude ono. No, už mě vidí, No, jo. vidíš. Policejní stanice mi to píše. Běž na policejní stanici. Jo, tak oni ti ho zabavili, to auto, no. Tak to ne, kámo, to Mě ne. zabavili všechny auta. To zavolám Oh, Lestrovi. bože. Však ty máš jedno, Ne, ne? já mám víc aut. Ty máš toho trpasvíčka. No. Nejenom. To mě nemohli zabavit. To jim nedám, kámo, zadarmo. Hele, radši si dokupte kevláry, pavánové. Počkejte v tom. Tady. Akorát mi chybí trošku dveře, no. Už se troubí. To je taky, kámo, blbeček, on se zrovna otočí. Cože mám full, ty vole, když jsem neměl, vole. OK, proč ne? Kevlar se dá koupit v AMU, nebo ne? Cože? Jo. Jo, jenže kde je? To je. Ježíš. Jo, dá se to tady koupit. Když on toho nestojí pitomec. Zkus do něj střelit, jo, ti... Máš tam nějaký hráče kolem sebe? Ne, policajt bych chtěl střelit po autu, kámo, bych viděl tu díru. Jo, oni tady mají jenom vesty, já chtěl koupit ještě boty. Já jako jim budu muset ujet, protože ten policajt je přesně tam, kam chci jet, že jo. Kdo vystřelil z Bruko? Ano. A já jsem zase přijel přes základnu policejní. Ty jo, co s nima máš, furt? Zbožňuje. A já nemůžu zavolat tomu Lestrovi. Nemůžeš, když tě honí, tak to nejde, ne? To vyznělo divně, No, ale... Dobrý, v pohodě. Právě, že to jde, no. Jdeš jo, ty tam můžeš si zaplatit, Jo. aby po tobě nešli. Jo, dočasná ochrana. Jo, nás ještě teď už to zase potřeba, aby u mě nebyly. Tady se střílí. Čím jsi to přijel, vole? Tak kam jdeš, No masér, na tu vole? policejní stanici musím. Policejní laptop a oni mě tady zabijou, vole. Jo, ale tady nějaký, ježiš, proč to mě střílí, ten Tak idiot? kežu. To je hráč. Tak, Dobrý, je mrtvý. no, ale já... Idiot. Už po mně nejdou. Doufám, že mi to půjde, kámo, to. A ty, když to auto ukradneš a chceš se do garáže a nepůjde ti to, tak Pojďte. to je levnější, ne? Když to auto máš jakože už. Jo. Tak to si koupím, akorát pak bych musel najít ještě kde. To bych měl, kámo, plnou garáž toho. Ty vole, mě policajti zabavili Nejde mi auto, to. vole.
To si můžu koupit, kde já nevíš? Co myslíš, promiň? Aby tu licenci, nebo Normálně v garáži, zajít do garáže a tam je a když license. dolezu kamo a když půjdu do garáže a vrátím se, tak to auto tady bude, ne? Maser si tam jede s Není nenukovým tam. autem, vole. Oni mě oskrimovali o auto, tyjo, to jsou šmejdi. Mazer tam rozváží na nuky, ty vole, v To jsou základě. ryby, nebo já nevím. No tak! Bez tak mi dovez to moje auto, mi dovez na policajtům, ne? Tam ať si ho vezmou, že jo? No, já tam jedu taky, mě to zabavili. Já jsem tady. A kde mají ten pitomej laptop, až někde? Počkej, pojď! Jo, tady je málo krve, jako. Jo. A kde se to můžu koupit v té garáži? To tady není, nemám nikde. Je tam něco license, je tam napsaný license. Já tady mám, že jo, presetu, jako aby jsem se podíval jako na ty vehicle, to nechce. Už po mně jdou. To nestihnu, dělej, ty ženská pitoma. Jo, tady je notebook. Co tam je? Co to psalo? No musíš ho hacknout. Ty vole, kde je nejbližší? Ne, to není ono. Já tam snad půjdu pěšky. To není. Je to tam určitě, hele. Je tam license, myslím ne license plate, je tam, počkej, ne license plate, je Já tady to mám, že jo, aby jsem se pojištění. rádio, televizi, pak tady mám access, jakože press E2, access do vehicle. Ne, ty musíš zajet do toho, do garáže, jakoby koupit si to, do dílny, víš co. Aha, tak já jsem šel do mé garáže a to auto Jo, sorry, já jsem řekl garáž, no, já jsem vzal jako díl. Dělej týpku. Víš, taky potřebuji hacknout, stáhnout data. Jo, je tady, kámo, tak to jo, yes. Rychle. No, než mi přestane, kámo, jet. Jo, to je dneska, a už to mám. Nice. Jsem v pohodě. Co jsi dostal za to? Navýšení levelu a hustler. Oj. Tady to auto, kde jsem se Železný auto. Pojď. Mám něco trezor. Obrněný auto asi. Já jedu pryč. To prčic, ty vole. Já čumím na mapu. To je blbý. Vedle, hoši, vedle, netrefili, kyš. Ej, ty policejní auta se dějí líp než všechny dohromady. Cargo. Mám udělat zločin. Cargo. Jsem u toho a píše mi to this vehicle is hot to modify. A jo no, tak to si nemůžeš koupit, protože je to až moc dobrý auto. Já jsem to viděl, že? No ale tím pádem si ho můžeš koupit normálně jakoby v tom bazaru. A já ale nevím, jak se jmenuje. Hele, když se jedeš ke mně, tak ti to řek. OK, tak já tě jdu najít. Jo, už tě mám. Tak pokud budeš tak chvilku na místě, tak tam budu. Jo. Je to ode mě kousek, ještě s tím autem. Já to tady vezmu ještě zkrátku, kámo, tady cápek, takže od něj co nejrychleji odjedu. No až nejde za mnou. Mě tady teď zabili, vole, nějací idioti. Tak kde je ta bedna s tím loopem? Prčíc. Jo, už jsem s tím autem dal backflip, takže možná bude trošku jakože poničený. Dobrý den, pane policaj, dobrý den. Já jenom projíždím. Už mě nehoní. Já se budu muset taky zajet, že na policii, protože ty jsi mi tam nechal to auto, ne? Ne, já ho nechal někde na dálnici. Nevadí. Tak to ne, vole, pokud tam nepřijeli policajti, tak to tady nemáš. Já jsem tady ho nemáš. Tam nebyli policajti u toho. Jo. Ale já ho vidím někde jinde. No. Bouchne asi co, když nevylezu z auta. Ježiš. Vylez! Já už tě vidím. Kaž, tak co to bude za krásku, ale. Jak je to daleko ještě?
Mám tady. Jo, to je Dinka, vole, myslím. Jo, Dinka. Jmenuje se to Dinka a je to v... Ty vole... Teď nevím, jestli v Legendary nebo v tom Los Santos. V Los Santos se většinou kupujou ty lepší auta. Aspoň... Ukáž? Já se podívám, vole. Jo, je to Dinka Jester se to jmenuje. A kde? Já myslím v tom... čekaj, já se podívám, vole. Ale ono stojí jako něco trošku, no. Jo, já mám 240 tisíc, no 250. Přesně. Tak to nevím, jestli koupíš, no. To asi ne. Já No. jsem bez vozidla, policejní viděl, auto že jo, to. cíplo. Dobrý už mám. Tady 350 stojí. A kde? V tom Southern San Andreas Super Autos. To je... Vzduš prcku, To je takový to oranžový. Jo, mám to. Není to San... Jinak já jsem ready, pánové, na hejst, jestli Jo, chcete. já se snažím tam, jak jsem dal Jo, waypoint. A ne, není to San Andreas, je to GTA 5. To si někdo zeptal? No. San Andreas, tady máš lokalitu. Jo, je to tak. Jo. Jo, je to ono, kámo, tak to je mega Jo, čarovný. tak to si dělají ze mě koule. Tady už se to dá věc. Mám peníze. Potřebuju teď kompletně ty questy. Nice. Tak pokud chceš, můžeš nasednout. Já jenom, Co, já tady mám kočár, jak vole. vítej u mě. Já jenom potřebuji dojet na to cargo, že jo, jak jsem označil na mapě, vy byste to tam měli vidět. Je něco obrněnýho. To cargo, ale však to musíš zničit, no. No, teďka to mám zničit, no, předtím jsem to měl sebrat. Jo, ty jdeš po něm, jo? To bylo na ty policejní stanici. Jo, ty vole, on už je kousek, počkej, tak to chci vidět, vole. Tam jsou 4 hráči, ale ten týpek má Insurgenta, to asi nedáš, vole. Já mezi tím zkusím dojet. A jdu za tebou, kam jdeš? Na to. Do mýho baráku. OK, jak se podívám na ten tvůj růžový vozový park. Růžová to může být. Tak. Ale tady jsme měli vykradačku. Teď to bude jenom masér die, vole. No, ani nedoženeš, kámo, to auto je mega rychlý. Je to na vodě nebo co? Jo, Dinka je dobrá, no, Dinka je hodně dobrá. Za tu cenu, jakoby, je to hodně rychlý auto. Já si pamatuju, když jsme hrali, já jsem spolu kámoš a... Kámo, po mě, kámo, on má ten... Jo, po tobě je opresor, no. šmejda, kámo. Ne! Já nikdy neumřu, kámo, to je zmrtě, kámo, tak pojď no. Na to vytáhnu RPGčko, co uděláš, pustíš to, ty ne. Ty... A to třeba si myslím, že do GTAčka by se neměli přidávat takový lítací sračky, vole. To kazí. Co tady mám s tím dělat? Já jsem se to taky kupoval, to je mega dobrá věc třeba, když jsem měl ty peníze. Já mám opresor, ale to vůbec nepoužívám. To tady mi volá mechanik, ne už, persone. no. Hello, vítej. Už mi volá mechanik, že moje auto je u policajtů. Tak jsem to splnil. Můžem. Já tě pak teda můžu pozvat. Jo. Akorát, když tam musím dojet, kámo, to by tady přede mnou nemohlo jet takový pomalý zelený auto. Agent. Není to masér, vole. Agent 14 mi volá. Agent 14. My jsme byli u toho kámoše a tam jsme hráli GTAčko, ale na PSku. A... My jsme si přesně to stejné auto jsme si kupovali. Nebo aspoň já jsem ho koupil. Jako Dinku, nebo? Prcku utíkat. Jo. Se tady musí, ale když ona běží, tak pomalu. Stůjte, policejní stanice vás zastavuje, tak? Já si musím jít udělat. Já jsem měl i v té aréně jsem měl ty. Jo, ty krásky tam. Jsi mě pozval. Jo, já jsem měl úplně všechno, já jsem měl na všechno tam. Jiřou ne. Konzervo, pozval jsi mě. Pozvu vás. Počkej, já teďkom jsem dojel do baráku. Náš start, no, potřebujeme ještě 3, takže nám bude stačí. Měli byste mít jo, vidím. Tak pojď. Co, někdo v chatu ještě s náma? No jasně. Poslední ozváníme. Umíš říct anglicky, jestli někdo nemá PC verze a že může přijít? Já moc anglicky neumím.
Máš tam jako nějaký anglány? No, na mixeru. Kolik máš teda celkově lidí? Twitch, Mixer a YouTube? Twitch, Juxe, Juxe. Lol, dobře. Jokšírek. Ještě potřebujeme jednoho. Okay. Come on! Come on, guys! Takže dohromady jich máš víc jak 10? To je jak kdy. Většinou, no. Většinou asi ne. Teďka někdo kouká na mixeru. To je ten Waterstone. Však Twitch, jako na Twitchi zhruba těch 5, tam vždycky bys měl mít na GTAčko. To se mi ještě nestalo. Nejvíc jsem měl snad 3, ale vždycky chvilku. A ty tam máš takový smutný headline. Doufám, že nebudu hrát sám. Tak jako, co ti mám na to napsat? Když se úplně takový, doufám, že nebudu hrát sám a takový ty psí smutný oči, jo. Jo. Jo, ty myslíš toho čokla, jak tam na to kouká, jo? Jo. Čok. Okay. Počkej, teď se to kupuje tady. Jo, takže krádeš busu, no. Tak řídí ho masér ten autobus jo. potom. Já jsem řidič autobusový, teda fuj, tady vole, já fakt musím jít udělat kafe nebo něco. A nebo musíš jít k logopedovi. No, to už by nepomohlo, on by zašil a on se by na dovolenou, tak jako... Okay. Už ten poslední hráč by se mohl připojit. Jo. No. Já se za to nestydím, jak mluvím. No, však v pohodě mluvíš, vole. No, když nemám hodně sucho v hubě, tak to jde. Už začíná. A když něco vysvětluju, tak to vysvětlím, ale už jsem pak zas až moc vepředu a zapomenu to, co jsem třeba vysvětloval předtím. Tak jsme přeci jenom chlapi, že jo? Víš, krásný ženy a... K tomu ty... Co? A už zase zapomněl, ale co chtěl říct? Krásný ženy, já to musím říct tak, abych neporušil a ty, že jo. Jo, jasně, chápu. 18 plus. No, 18 plus minus. No tak ne plus minus, 18 plus, no, vole. Žádný minus, vole. Krásný ženy prostě v balerínách. V balerínách? Cože? Co to je? Jo, víš, to jsou baleríny. Jestli se nepletu, tak to jsou boty. Taneční. Ty myslíš legíny, ne? Ne, legíny to je něco jinýho. To je jedno, prostě je... Jirko, co nám k tomu řekneš? Prostě jeden pytel na hlavu a udělat z toho, aby nezmochla. Ne, já si jdu hoši udělat kafe, to už je dost. Hej, ten jeden, to jako je vždycky halus, no. Najít vždycky čtverku, no. A jak říkal, vole, masér, vždycky jeden se potom odpojí a to je fakt jako na vytrání vlasů, vole. A nebo na pytel přes hlavu, vole. Abys nezmokl. Jirka MLG Army, Maser CZ Army. Co to je Army? To je nějaký váš, jakoby? Crew nebo? To nevím, já jsem to je něčí, nevím čím. Jo. Čo? To je vždycky prdel, jako no. Aby se někdo napojil. Čekaj, ty taky streamuješ, nebo ne? Ne. Já na to nemám internet, jakože to mám. Máš takový ten modem, co dělá... Mám O2 Smartbox. Smartbox? To je co to má? Tak to máš aspoň kolik? Máš 30 download a aspoň 10 upload, ne? Upload mám do 2 a 20 mám... Download? Jo. Tak download dejme tomu, no, ten upload, já nevím, tak 5 aspoň na stream. No, já vysílám na 1600. Oh. A já bych řekl, že pokud... Tak ty máš nějakou optiku, ne? Ne, nemám, obyčejný internet.
A ještě vzduchem, Jo. no. Wi-Fi. Že, jakože já jsem streamoval a měl jsem ve Fortnite asi na 270 ping. Ale, co jsme to řekli za název hry, vole? To si tady neříká. Hele. Disneyovky se tady nehrajou, vole. F-more. Počkej, Master taky hraje Fortnite. Mě to nebaví, ale jakože hraju to kvůli tomu, že si tam můžeš v pohodě vydělat, pokud to aspoň umíš hrát. No nemusíš, nemusíš to umět. Máš tam support creator, což znamená, že vlastně Epic tě podporuje, ale musíš mít odběratele a sledování, nebo... Ne, ale Jakože ti dává hosta, jo, nebo něco. myslím to, že tam teďkom dneska byly trio cash cupy, ale já jsem je nehrál kvůli tomu, že nemám divizi. To myslím, co to je. Je z toho e-sport. Jako máš... Jo. CS. No. Třeba v New Yorku byly World Cupy a dostali se tam dva Češi, Martin a Skyler. To jsem viděl, no, já jsem něco četl, hele, na tom, na BBCčku, no, že to bylo, že první vyhrál nějaký, kolik, 10 milionů? 78. Dolarů, nebo? Ne. To jakože, no. Ale já nevím, kolik to bylo dolarů. A ještě jsi dostal jakože... Šiltovku. Takže minus 30%. Jo. Šiltovku a na ní nebyl můj podpis, tak to nebyl e-sport. Jo. Tomu Skylerovi tak chyběl jeden bod, aby měl 2 miliony. No nejnižší, jak říká tady Jirka, nejnižší výhra na nějakým... Tam byl milion. Tak milion 50 $000 $, nebo to měli v eurech? Dolarů, no. Jo, $50,000. A to vyhrál jeden z našich, a pak ten druhý a ten byl... Oni to nevyhráli, oni byli jakože tak třeba 60, no jeden byl 20. nebo 60. a druhý byl někde nahoře asi 8. a dostal to stejný, že jo? To jako z kolika ti? No tam jich byl mraky. Ze 100. Z celé Evropy. Zajímavý. Byli hráči, co se tam dostali, 13letý kluk teďka vím, říká mamince, hele, maminko, teďka mi koupíš tohle, jo, jasný, víš co? Jo, tak už co? Já chci jet s tím autobusem. A co, vy ještě něco hráváte tak spolu? No takhle, Jirka chvilku zkoušel hrát Dauntless, nebo jak se to vyslovuje, Dauntless se to píše. Právě nevím, to už tady zmiňoval, to vůbec co to je. No, něco jako Monster Hunter, akorát, že tam máš zdarma a máš tam podporu, jakože to support creatorů, není to e-sport. Jo. A je to dobrý. By se mohl někdo připojit. Mě to baví. Nebo někdo z chatu by mohl ještě můžeš chodit ve 4, že jo, nečekáš tak dlouho, když máš partu. A je to aspoň mnohem zábavnější, když nemusíš čekat. Jo. A To jo no, tak jako GTAčko se musí hrát prostě ve 4, jinak to nemá cenu, když se teda jakoby hrát hasty, jo. Jo. Tak co? To stihnu zalejt tu kávu, jo. Jo, to stíháš. Co stihneš, no. Ještě. Stihneš ještě toho... Stihneš aj dát dceři párky, jo. Fortnite, hele, jakoby na P4 jsem to zkoušel a úplně to nebylo jako špatný, abych pravdu řekl, ale něco na tom vadí, tak je to stavění, no. Ale vadí mě to, protože jsem prostě lama, víš co. A nebaví mě to stavět a proto mě to nebaví, no. Jinak jakoby Fortnite je super. Kdyby tam přidali jakoby mod bez stavění, tak bych to možná... Byl. Jsi měl 20 materiálů. No, vidíš. Ty můžeš jít do Tilted, tam se nemůže stavět. V Tilted. Jo, to vím, to je to městečko. Já jsem tam dal 8 kg v arenách. Ale to jsem hrál na jiném účtě. Já potřebuji šampion divizi, chybí mi asi nějak 1500 bodů. Což v solech za 1 kill máš 20 bodů. A za to, že jsi 25. tak máš 60 bodů. Ale třeba v triech tam máš 7 bodů, což je úplně nic, to je rozdíl, 7 a 20. No to jo, no. A... Já nevím, jak jsem to hrál, tak jsem měl nejvíc, kolik 3 killy, a dopadl jsem nejlíp asi v top 10. Já mám chut na jedno. Ahoj Béďo, vítej, už jsi konečně doma? Ahoj Méďo. No to ne. Nesníš. Žádný nebude. Kdo to je Méďa? Méďa, jo. To je Bedvík. Moderátor hele, tak si to vem třeba takhle. Nějaká Eliška na Twitchi má 13 viewers a hraje prostě jenom závody na tom, ne?
Na GTAčku, jo, to prostě nechápu. A není ani pěkná, jakoby. No a co? Třeba je Počkej, vnitřně pěkná, víš co, jako. A teď se koukneme na tebe. Ty jsi pěkný kluk a máš 0, vole. Tak 0 je největší. Co jako, 0 je největší. to nikdo nepřekoná. Jo, hele, fakt. Jak tam mám ser? GTA 5 online. Ještě někoho jakože... Pomlčka, snad nebudu sám. To je prdel, Joši. Nakonec bude možná 4. Jo, a jak se ptal, co ještě třeba hraju, tak No. máš Bordáče 2. Borderlands, jasně, že jo, to má každý. No, tak každý jiné, víš co. Já to ne, ale můžeš si to koupit. Jo. To je, myslím, dokonce to bylo zadarmo, ne? Aj. No, byla Ta zadarmo. Handsome Collection. No. A já jsem koupil Borderlands, člověče, vždycky jsem to chtěl. 10letou, Sorry. ne v pohodě, to my se musíme pak sladit. 10letou verzi za 45 korun. Protože byla akce, Jo, no. že jo. Jo, vím, jo, to je ta edice, no, jasně. No však teďka, myslím, že už to vyšlo, je Borderlands 3, No. ne? Snad jo. No, myslím teďka už to vyšlo minulý týden. A jestli, Já jsem si říkal, že to bych možná si zahrál. jestli Agroš to už streamoval, nevím. Hele, myslím, že to streamoval ten Arcade Balls. To neznám. Ten peče koláče. Ty vole. Ty seš koko, to musíš znát, vole, co než ten s tou obří bratkou prostě. Počkej s těma brýličkama. Ne. To myslíš Fettyho? Tak to se nedívám, no. Moc teda. Vůbec. Ale Arcade, ten, já nevím, to je docela dobrý, ten tam má tak 700 a je takový prostě inteligentní, správný Jo, týpek. počkej, Arkan nemá to napsaný takhle. Arcade Balls. To nevím, možná že jo, možná že ne, to kdo si to má... A má ve znaku takovou toho býka, že jo. Jo, hoši, to fakt neseženem 4. jo? Tak kdo má GTAčko, tak invite for frame, guys. Joink. Bedvík nemá? Bedvík asi nemá. Ať tady nemusíme stát, už je to 10 minut, co tady trčíme, že? To jo, no. Jo, když tak na tom Discordu mě tam pošli invite. Já? No. Pokud jako bys hrál třeba Bordáče, šli bychom to ve dvou. Taky. Jo. To už jako, jsme tak důvěrní, jo, že si tě můžu přibrat na Discord. Ne, já ti to povolím, protože sranda. Ty. Ale nevím, kolik času nám to vyžereš, jo, protože každý máme něco. No jasně. No, Béďa nemá, no. A jinak by šel, že jo. Béďo, ty uličníku. A na Twitchi? Hele, co bych ti doporučil je jenom, když změníš ten title na Twitchi, pojďte s náma si zahrát nebo něco, tak vsaď si, že tam budeš mít hned lidi. Keci. Snad nebudu sami strašně takový smutný, jo. Jo, je to také, on tam dobře, jako no, ale na YouTube tam to zůstává zatím, že jo. Dobře, já to klidně změním, stejně tady trčíme, to není problém. Jo. Hele, za ten pokus toho... no bez komentáře. Já bych zase nějakou hovadinku plácnul. Počkej, to chci slyšet, pojď s tím. Ne, ale nejdu. Jo, já bych šel, ale... Počkej, to říká, píše Béďa, ale nemůže, zase bratr ho nepustí, nebo co? OK. Pustí? Tady Bedvík. Co, hej, Jirko taky se ti seká? Jo. No. Já se budu sekat teďka. Jo. Cože? Že vrchní média ho nepustí? No Ty říkal, že se bude sekat. Create dashboard, video producer. Už je to dobrý, hele. Jo.
Tak, update information. Už se to updatelo nebo ne? Úplně největší topka by bylo třeba 6 až 8 lidí a prostě zahrát si nějaký stand prostě Jo, racing. to bych chtěl, no. Já tam mám chybu. Do prčic. Jsem dělal hrubku, jo, nebo? Místo to jsem tam dal do ještě. Počkej, vole, já tě ani nefollowuju, hele, kde to je? To máš tam někde. Dám ti srdíčko. Jde se No tak teďka si to refreshni. Jde. Jako dede, jako děda, jdeme. Jedeme. Počkej, dám ti srdíčko, hele. Hele, doufám, že mě poděkuješ za follow, jo? No jasně. Jak mám někoho invitenout random, když někoho random nemám? Tak pane Daj, já vám velice moc krát děkuju a poslechněte si Macka Uška. Macko splíšu zpěvává. Splashu. Volajú ma, Macko Uško. Ale počkej, ale mě to ukazuje, že tam máš víc lidí, vole. Máš tam nějakýho host Merefale, Jirka ZZ, Sifaka. Na Twitchi jsou dva lidi. Jestli to není bugly. No ale... Tož tam já ten A jo, to mě mohlo dojít, jo. Potom máš tam nějakýho Sifaku. A to mě to nějak neukazuje pravdivě, já jsem se také díval a já jsem to viděl dvakrát, stejný cápky u jednoho cápka. Ono... Teda u dvou cápka u cápka. To stejný cápky u jednoho cápka. V jednom cápkovi? Ne, fakt jako. Ale teď tam máš 3, ale vidíš, už to zabírá ten title, jak to změnil. Ale tam jsou jenom 2. 3, vole, já to vidím. Jo. Tak nevíš, no. Hele, asi to... Hele, ty třetí, co se napojil teď na Twitch, pojď si s náma zahrát. Jo. Zapni to. Šup. Zapni to. Sepni, please, play. GTA. Online. Nebo může mít na jiný server a tam někoho pozvat. Jej, to je dobrý nápad, vidíš. Server. Jsi jako jiný cápky, že bys nepozval. No, jakože že jsme šli prostě na jiný server. Jo. A hele, tak já to zkusím. Tak my se napojíme na tebe potom, ne? Jo, já se napojím kafe nejdříve, coffee. Si dáme. Tak já to kliknu. Teda asi nekliknu. Klikni se. The Tony Prince, you know me, Mason at 9, the nightclub. Ušuj, teďka jsem se lek, že mi někdo píše. Hele, jak je to s YouTubem vlastně a streamem, jako je YouTube docela v pohodě? Hele, v nějakých pravidlech a tak? Ohledně těch pravidel stačí, abys tam měl na 10 sekund nějakou hudbu nebo něco a už tě to switchuje a všelijaký hovadinky, takže. Jo, proto od určitý doby pouštím svoje skladby, co třeba vytvořím, za ty už jsem taky dostal nějaký ban. Počkej, ty tvoříš vlastní skladby? No, buď jenom pod videa, nebo jen tak ze srandy. Zajímavý. Mám loading, já vás pozvu. Jo, tady osahávám auto, ale nemůžu do něj. Teďka už to nejde, to je divný. To je to tvoje, rozbitý. Už mám. Muri. Čau. Tady máš autogram. Co je? Hej, ona mi řekla ahoj, nebo co, já nevím, ale tak já jsem jí praštil do ramene. Už je prej. Aká divná. Hej, stojím v klíně. Už jsi nás pozval? Teď jsem si otevřel jakože ten misi a jdu vás pozvat. Jo, a já se můžu joinout, ale. Můžeš. Tak já... A ty se napojíš k němu do session, že jo? No. Rovnou. Máte invite.
Ještě mi nic nepřišlo, ale... Jo, tady. To bylo rychlý. Já jsem na příčce. Haha. Jsem první. Budu řídit autobus. Aspoň doufám. To se někdo musí připojit, tady dost lidí. Jo. Hned jsem tu, 20 vteřin. V pohodě. Nebo i kdyby to bylo půl minuty, za to se dá stihnout hodně. Nebudu vám říkat, co dělají chlapi za půl minuty. Občas si přečtou noviny, pustí si sport. Tak. Ach jo, tak už tam dejte. No čekáme na, než se někdo připojí. Ach jo. Já bych asi napsal asi toto. Ach jo. Ne, samozřejmě, že ne. Ach jo. Jde o to. A už to zase padá. Že bych to měl asi zkusit za něj, co vy na to. Ach jo. Samozřejmě Fortnite. Ach jo. Samozřejmě ostatní hry. Ach jo. No baví nás to prcku tak strašně, že tady... Když jsem přišel domů. Že tady vlastně čekáme na to, a kdyby byl někdo, tak klidně napiš kámošům, ale musí být normální. Klidně někoho tady přizvem, ať jde s náma, půjdeme ve 4 a zbytek se vykope a bude to vyřešený a nebudeme tady muset stát, že jo. Takže asi tak. Ptal jsem se sám sebe. Vlastně tak můžu jít zkusit jít na další tu session. No počkáme ještě chvilinku, víš co. Okay, tak já počkám. To mě neříkej, že se nikdo nenapojí, ale... Vy jsou asi nemocný z toho, z F-moru. Buď to čučí do mobilu, anebo to čučí na tohle, no. OK, nejsou tady nějaký hejsty nebo joby pro 3 třeba, to nejde? Samozřejmě, že jo. Hej, třeba jako, mě by strašně, bych chtěl vyzkoušet ty kasíno hejsty, protože jsou dobrý. A to si musíš koupit to kasíno, to je sadný. Já mám to kasíno. Tak nás přizvi do kasína, jestli nás to pustí taky. To by se mohli, ale prej je to brutálně těžký, jako. Ne, dej si to do ledničky. Tak co zkusíme to? Ale tam může, stačí, aby jsme byli 3, určitě, to je lepší než tady javkovat, že jo. OK. Tak to líbne. Já už jsem to líbnul. Jo. Ty to prcku nehraješ, to je škoda. My takhle můžeme si to říct peněz, že jo, protože to je mnohem... Bude sranda. Těžší. Mě baví umírat, víš co? No, ale jakože, já jsem to taky nehrál, ale co jsem viděl na nějakým streamu, tak ta poslední mise je docela jakože fičák. Jo, takže když vylezeš nahoru a sjedeš ten snowboard, jak je na tom, na Ubisoftu. Tady má někdo motorku a já mu ji šlohnu. Jak to ještě nejsem s váma, ty vole? No, nevím. Tak nás přizveš? Seš, ne, počkej. Jsem. Já tady nevidím ani toho. No, nás to napojilo každý úplně jinak. Jaj. Ty si zkuste na mě připojit, nebo jak ne, počkej, já se připojím, ty se připoj na toho tady. Na pana Deje. Okay. Tak počkejte. Já se jenom přepojím do jiné session. Ale plánuješ si to pořídit a hrát? No to by bylo dobrý jako. Já bych tě sem přes hosting, že ses připojil. Já bych tě pak přesunul. Já mám si tím tady cávku odpalím motorku. Tady mám sting bomby. Není dostupné. To bude stačit, musím tím ušetřit, mám jenom já dostal 9000 za co, když jsem tady javkoval. Nebo měl jsem dostat... BUM! Hele! A nemám motorku. Ne! To je moje mašina. Mejze právě vyskočil z okna. Ne, já vyskočil ze dveří. Nechtíc. Ještě můžu připojit? Jo. Ještě ne teda. Vteřin. Tak já jdu dělat kravinky. A jako teoreticky asi už může, že jo. Když se to ještě loaduje, ale ono už by ti to mělo povolit. Protože po ní půjdu za chvilku poldové. Police po tobě půjdou, prosím tě, dej jsou dřevěný, nedělej.
Ale můžete, pánové. Už se tam, Už se na mě napojte. už se pojím. Loading. Tohle už jsem viděl dneska tolikrát, že mi z toho špatně, jako. Ale dneska to jde rychle, jenom ten první loading byl pomalej a teď už to jede docela. No, jednou svížně. mi to crashlo, nechtělo se to, ne crashlo, ale black screen, že jo. Z loadingy. Black screen. Jo, to je ten, To je jediný, co můžeš chtít. ano, největší slevy. Black screen. A nezapomeňte na Alzáka vymlátit mu Alza zuby. Ale za zuby? Alza zuby. Tak hele, pánové, sraz je v mým kasínu. Já doufám, že tady aspoň bude ještě aspoň teda, protože doufám, že mi to tam napojilo. Se podívat, jo, se tady. Nice. McLaren scéna. Já ani nevím, jak se to zakládá, ale myslím, že to je někde v kasínu. No, já se jdu zhulit, ať tam vejdu vrážím, jako. Jako právej masér. Bez masáží, ale. Masáže se odložím. Jsem ve vysokém patře, ještě bych si ublížil. McLaren Senna, co s ním máš? Děti? Nebo výfukový potruby? Já si vzpomínám, teďka mě to připomnělo to, co jsem řekl, hele, kámoš přišel, čau kluci, jak se máte, že jo, my jsme byli banda a on povídá, výfuk je teplý a ty jsi výfuk. A jako počkej, to jdeme teďka rožnit, ne, já jsem spálený. Ježíš, oni tady další schody nejsou, do prčic, tyhle. Koupelna, no tam nepotřebuju, tam mám. Jsem zvědavej, o čem to bude, ty vole, ty hejsty. Nevím. Doufám, že nebudem krát nějaký podělaný žetony, víš co? Už rovnou budeme hrát šachy, ne? To by bylo lepší. Vodní pólo, vole. Budou tam lítat míče. No hnedka půjdu do kasína, jenom tady si skočím to i do garáže. Já myslím, že ono to funguje jak normální hejsty, že vás můžu pozvat normálně. Jo, to určitě, dokud nás tam nepřizveš, tak se tam nedostaneme. Tak jo, no. To je jako když bys chtěl prodávat párky, víš co, ale nemáš rohlíky, jo. Zase u toho. Penthouse kasíno, takže asi kasíno. Bounty. Challenge started. Mám někoho zabít do hlavy. Jednoho hráče, nechci. A to dostaneš za to něco, nebo? Jo, 9000. To ten tam bylo... To byla ta mise, co jsi tam měl. Jo, takhle, s tím McLarenem, aha. Už jsem zase vlez do svého hausu. Ale je tak vypálená, že neví, kam má jít dřív, ty holka. Jo, už jsem to našel, hele, tady to je. Tak mi auta nezapne. Tak se připravte, za chvíli vás pozvu, pánové. Hele, já jsem v nejvyšším patře a ona si jede jenom jedno patro, to je divný, ne? Na. Jo. Jestli se mě to já už tady nemám to svoje autíčko. Takže, tam jak se cítíte, hele, jak se cítíte? Normál nebo hard, a nebo easy? Hard. Jo, nacpi to tam, narvi to tam do hlavy normálně. To počkej, fakt? Ty vole. Dobře. Jako co jsem viděl na první misi Prison Breaku, tak nevím, jestli mám dávat hard. Můžeš mě pozvat? Jo, já jsem musel vystoupit. Už to na to Friends Playing GTA. Jako, já to klejvnu taky, nazdar. Jirka a Masér. Máte tam hoší? Going game. Dolding. To jsem zvědavý, o čem to je, vole. O čem? O rybách to nebude, tady voda není. Takže dostaneme jakože docela dost peněz. Hele, počkej. Tohle jsem s Béďou hrál. Jestli to, jak přijdem do té kanceláře, ale nedohráli jsme to, protože nás tady jeden od něj... Zase jiný Béďa, víš, to je streamer taky. Otravoval a pořád to. Koupit si armor nemůžu. Ne, to je snad ne. Přišel ještě víc. No a nemůžeš, no, to doufám, že máš něco, jo, ale...
A tady nevím, jestli se střílí, já nevím vůbec. To taky nevím. 3 off 2 až 4 roky. 3 hráči 2 až 4 roky. To bylo tak. Hej děti! Kidi, co říkáte, že jste kidi a že říkáte kidem kidi a hrajete si na kido dospělý, tak máte šanci. Je rozmezí věkový 2 až 4 roky, takže jako nemusíte se bát, klidně se joiněte, jako. Žádnej problém. Všecko otevřený, ještě tady máme černý flek takhle, jako. Tam se nacpete všichni. Já už jsem se takhle, co řekneš, vole. Já už budu tak asi 13 hodin na TSku. Cože? No, on byl... 13 hodin na Discordu. Ne, na TSku. A já ještě mám jakože to... Já jsem mám auto, jo, tady, ale. Já jsem na TSku jsem sám. Hele, pojedem všichni. Já jsem řidič. Hej, mě to zčernalo. Cože? Mě taky. Dobrý. Byla to hodná holka a nebyli tam přece. Já tam musím hodit za chvíli něco jiného, jo. Ono to dohraje. Akorát, že jste byli malí. Samozřejmě, že jste to čekali. Ježišmarja, si sláku na jazyk. Kde je masér? Jo. Ono to spavnu. Jo, tady. Já jsem si spavnul dvakrát, lol. OK. Počkej. Hej. Ty nepojedeš svým, hele. Já ho mám v depozitáři, kámo. Počkej, co to má, hele, co to má? Chci říct svoje. To není moje. Co to má? To je limuzína nějaká, to není moje. Počkej, vem si pěkně svoje, to takhle na to se nehraje. Já ne, proč nemůžu s ním jet? Počkej, tak pojedem s ním, pojedem s masérem, hej, pojď přesně. Dělejte, Masér bude řídit. dělám vám šoférku. Já nemůžu jet, já pojedu teda s váma. Ej, všimli jste si toho pingla? Jo. Ten čichá, nevím na co. Tam drží klíčky. Běž za něho, Jirko, běž za něho, já udělám screenshot. Mám být Masér, jako můžeme dopředu. jet, ale jsme tady všichni. Já jsem myslel, že děláš screenshoty, jakože, no. Že já jsem chtěl, ale doby Jirka musel za ty bys ho něho. dal na nějaký server pochybnej, viď? No jasný. Hele, takže jestli nabouráš, tak si přesedneš, vole, jo. Počkej, ty si přesedneš? Jedno naboření a řídí Jirka, vole. Jo, řídím. Co si říkal? Tak jo. Počkej. Už se těším, až ani jedno nenabourám. Teďka teprve rozjíždím. Sleduj do toho auta, ne ještě. To proti směru, no, tak pány kurmán, no. Rajčaté pepčasu. Jak chtěl odbočit, ne? A potom si to rozmyslel, vole. To kecáš, ty vole, koukej. Tak, neměl bych radši řídit, za chvilku to... Piju kafe, nebo travuj. Za chvíli bude mít kabriolet, vole. Vzali jste si pilu, aby jsme to mohli doříznout, jo? On se tam zrojil. To jede tak pomalu, tady ta kára, jo. No. On ještě jede blbě. Nejedu blbě, jedu dobře. No tak, ale ono to... OK. Pěkně, no. Se dívám na mapu. Kam zmizlo to? Tamhle, pohřebák, koukejte, pojďte. Do toho nejdem, vole, nebo tak jo, tak počkej, vysutupuj, vole. Jedu, jo. Ježišmarja, je ženská v negliže skoro. Hej, vyhodil. Nemám řídit? Ne, můžeš z černýho Počkej, mají proč jsme si zákaz. vlastně přesedli do toho, vole? Tak Petr... To je tak pusta, že nešla přejet chudinka. A připoutat, jo? To když tam dojedeme jako čtvrtím, tak ještě 3krát pomalejší. To jo, no. To má 3,5 kilometru ještě. Ne. Ježíš, nebojte, za chvíli odbočím. A to řídíš ty, jo? Ne, automat. No vidíš to, koukej. Už to máme kilometr a jenom jsem přijel na silnici. To bych no, to je pravda, no. I pospátku rychleji. Jdi doleva, hele, vem to teď doleva, věř mě. No, tak už nic. Teď může ještě. Jo. Ty vole, co to je za auták? To by moje šlejšky chodily rychlejc, to je Batman kára. Já doufám, že tam nebude muset nějak závodit nebo někoho stíhat, vole. No tak vezmeme kamion, to dáme, hele. Se tam už nedolezem, ale. Ach jo. Kam vlastně jedem? Jo, tam. Tak to si beru, kámo. Tak ne, kaž ne. No, to se nevejdem, vole. Ale. Tou tříkolkou, ne,
Tam se nevejdem, kam to... Co Hele, jdete ono dělat, to auto se vole? opravilo. Já ho vidím úplně stejný. No tak jo, já tam dojdu. Tak... Dej, Pojď tak mi, Maser, pojď mi, pojď mi. nastoupej. Nastup, nebo ti zajedu. Nastoupám, počkej, tady byl ten... Teď jsem nastupoval, Ježiš. co děláš, ty pachu? Jedem. Jedu, no. Nechápu to. Pojď, vole. Vůbec nic nechápu a nedokážu nic. Něco mi říká, že tady se myslím bude střílet, vole. Tyjo, to fakt jede pomalu, oši. No. Co je smysl? Cobra 11. A to je pěkný auto, to co máš. Co by to, Lotus? To bude Lotus tohleto. Hele, máme tady něco najít. Jo, ta očenk, vole. Dengu, přejel jsi to. Jo, bude se střílet. Jedem na to, vole. Tak, kdo umře první? A teď dostane, ne? Ty vole, tady jich je jak much. To jo, no. Tady moje mašiny, aj. Mašina. Přijela mě lokomotiva brokovnicová. Kdo umře jako první? Ty vole, on už zemře, Jo. Ford GT40. Ježíš, to si dáš. Ty, kámo, já taky umřu. Tady na Já si taky myslím, že to byl Ford GT, no. A to vypadá Pěkně, no, no. co se stalo. Jdeme znova, aspoň nemusíme. Tak ty zemřel, My musíme to v autech, bych byl, v autech. Jo, to jsem tady najížděl na Jdeme motorce, lepší. když jsme tady byli s Batgunem, to je ono. Tak s Batgunem, No, s Beďou, no. Já si teda dokoupím náboje. Takže Maser si dal 1 kill a hned zemřel, Jo. vole. Jo, a Ne, dva tam byli, dva tam byli, hoši. Kdo umře jako první? Ne, asi on to ani nedořek a hned, vole. Nebyl, to není pravda. Jo. Já jsem jim chtěl poděkovat, ale nestihl jsem to, no, tak jako. V autech bych byl, protože takhle nedostaneš moc velký damage a můžeš když tak že ty auta sejmout do autem. Počkej, nejet tam autem, My jsme tady měli zdrhnout, mít jo, vyhodit to do vlastní luftu, auta. jo, to je dobrý nápad, jo. Nemáme tady auta, jo. Traktor! Jaký vozidlo, stůj! On bez tak odpál své auto. Ne, Kdo? asi. Já už. Co myslíš? Jo, počkej, ty máš neprůstřelný gumy, vole. Ty šmejde. Hej, tady je úplně top auto, pojďte si ho vzít, hoši. Jo, už mi uchází asi ten Vzduch? Ne. Fakt? Takže já předem Ty už Maser, rozbiju ty úplně. zůstaň radši tam, vole, kde seš. Cože? Nice. Je to vykryju. Jedem na to. Tam řve z auta, pomoc! Došly klobásy na Vánoce. Co děláš ty debile, teď nejsou Vánoce, ale Velikonoce. Musíš prostě takhle nejet tím autem. Počkat, tak já vám budu parkovat auta, ne? To není špatný nápad. To nějaký zastavím. Nezapomeňte bacha, oni jsou i na střechách. Jo? A už jede. Ne! Ne! Tamhle nějaký auto stojí. Ale příště, až zemřete, tak musíme nacouvat sem s autama, jo? Kde je, vole? Jo, tady. S traktorem nejezdí, Pěkně. proč? Tě rychlej. Tady bacha, jo, vole, Jirko, tady už půjdou někde, vole. Kde jsou? Hele, tady je. Někde. Oni jsou v baráku. Oni jsou asi až na střeše, No. ne? Jo. Ty vole, TF. ty jsi ho pěkně přehlídl, no, vole. Tady se válí nějaká holka. Co jste jí udělali, chudince? Čím se tady skrčuje, nevíte to? asshole! Musí být v těch... Já nevím, jak se jde nahoru, vole. No, náš slowdown, ještě tady. To je mega velký, Tady čau. je někde. Nikdo není. V druhé budově ještě.
Jsem sebral prachy, díky hoši. Bacha, bacha! A pouští rakeťáka. Jaký mám ho? Ještě jeden, vole. To už si zvládneš, ne? Ještě jeden je Nevěřím, vzadu, že jsme to dali. ještě je tam víc. To dáš už, vole. Prcek, dávejte si pozor. Sprostá slova, vulgární a tak. O! Hej, ještě někde naproti. Nice. Zařval jako kuře před porodem. Hele, vezme tady ty mašiny, vole, pojďte sem za mnou, hele. Počkej. Co ti jebe, 3 mašiny tady čekají, vole. Musíme vyzabít, kamo, ještě. Tady někde jsou. Jo? Mně už to píše, že už Ne, můžeme jít, ještě vole, tady do je kasinu. za zdí dole. Pozdě. Máte toho Čenga, vole. Můžem pryč, no. Musíte vzít toho Čenga ještě. Jo, on jde za mnou. Hej, pojedeme na mašinách, hoši. Ono ti to pak napíše. Nebo z prostý symboly prostě. Vezmem si šochra. Já pojedu radši autem, protože ten zápět vystoupí ke mně. Nebuď baba. To ti jebe takový krásný, vole. Babu máte v týmu. Hej, ženská mi volá. Hello? Okay, can I confirm that you've found him? And he's still alive? Thank God. Get him back here as soon as you can. We'll prepare a To sedative. jakož neumíš slíst, jo, nebo? On se bojí. Okay, on tam je někde? Jo, on se bugl někde, nebo? On jde za mnou, jde za mnou. Opřel jsem ti nohu, vole. No ale víš co? Radši Nice, jdem. Já ti strčím nohu do toho dokola, to je dobrý. FM. Jdem. No, jo. Ty vole, takový Tokyo Drift, vole, co tam hodil. Vezmeme si koloběžky a jedem. OK, tak tam budu jako první. Ale nebudeš. Nevěř. Jsme chtěli jít jako správní motorkáři, vole. Jo. Jo, takže ty jedeš džunglí, jo. To by nevyšlo, protože, nebo on... Ty vole, ty vole! On by nenasedl. Tak já anglujem. Hele, PC, vítej Vojtíku, PC. Pokud chceš a máš PC verzi, tak budeme rádi, budeme ve 4 a nemusíme čekat. A já stream ještě rozhodně protáhnu, protože se tady velice dneska bavím. On má co za nick, Vojtěch PC? Vojtino.cz, ale ptá se mě, jestli PC nebo to. Máš to tam připsat? Jo, PC. PC. Prostě. Na čem se ptá? To mě zajímalo, Twitch nebo YouTube? Na YouTube. YouTube. Kde pak jste, pane Masére, vy jste nějak pozadu? No jo, mě to tady vychlastalo benzín, nebo co ty, nebo je to mateřská motorka pro dětičky, takže to nejede, že? Vy jste hovnomotorkář, pane Masére. Já jsem nějaký vepředu už. Tak ty vole, ty máš káru, vole. No. Taky jste se volili vzít. My máme fechtly, vole. To fechtla neurážej. Fechtla je lepší než tohleto. Ale máš tam nějaký překvapení, Masére. Ty vole, oni to neudělali? Jsou šmejdi. Já jsem se vysekal. Hlavně neumře. Hlavně, že se Maser, taky Maser se vysekal někde ve městečku. Já jsem tam neviděl. Nalez do tu motorku. Čím na to kde je, já jsem tam neviděl ty lavičky pitomý, ty vole. Lavičky, jak na dálnici můžou být lavičky, vole? Jsem se vole. zdivil, co se dá najít na dálnici. Tak možná lahvičky, vole. Nemusíte jet, to už dostanu tu platinu, kámo. To budou keše. Co tam jako jedinej. Bacha má nadspanou trubku v zadku, budeme opatrní, hoši. Ale pozor, 18 plus stream, jo. Ale na tom není nic prostého. Trubka v zadku je homofobní. Jo. Tak přece je jenom homo sapiens, že jo? A ta růžová kšiltovka, co máš, vlastně pomáhá. No, to pomáhá. 13 000, to je málo. To je na to, jaký to byl. Ale ono potom je víc, myslím. Ono se to navyšuje. Nevěřím, vlastně na poprvé jsme to neudělali, že jo? Maser zase zemřel.
Já jsem tam na zakop. podruhé. Já jsem teďka zabil Co je? Viděl jsem tam žížalu, tak jsem radši zakopnul, víš co, abych chudinka přežil. Zakopl tolikrát. To si zakopl tolikrát. Ne, ty rozbíjíš auta, ty vole, když lítají. Při Prison Breaku zakopl 3krát, vole. Čak, já si to auto neměl vůbec rozbitý, to byste byli poslední ještě. My jsme jeli na Z Pionýrech, Mystery Games, co PC. Ještě pořád v zadní části je. Zadku, vole. Ach jo. Sorry. Můžeš to říct slušně a vznešeně, rektální, vole. Rektální povinnostní zasunutí tvého počítače v nepoužitelnost. Jo. Cože? Ty vole. To bylo dost slušný? Nebo ještě ne? Máš jinou fantazii. Hele, tak počkej, asi jdeme na další, No, že jo? teďka se to loaduje. Jo. Nebo chcete Můžeme si jít něco další, zase... můžeme jít Klidně další. jdeme další. To Já kámo, myslím, tak že to ona auto ona bych musí chtěl. zavolat. To jsou mega dobrý auta, kámo, to už mi ujelo. Ty se zaletáš, vole, auta. Ty můžeš ukradnout, vole. Já nevím, že je kupuje. Tak když máš 200 pade, ty šetříš na tu dinku, ne asi? Jo. Já si pak budu muset to převíst do banky. Jsem jiný to počítat. Přesně. Zavři Dobrý. pusu, skončila reklama. Hej, čum na to, tady jsou dvojčata. Co ti jebe, ale vidíš to? Vidíš, co dělají, vole? Ten jeden má něco s okem, kámo. Asi, co ti jebe. Hoší, kde pak se celou rád. Já jedu rovnou 2. Vy jste až tady. To já nemám zase žádný vozidlo, jak vy to děláte. Oni jdou do sebe, hej, sleduj to, oni šli do sebe. Já jsem to viděl. Ježiš, co jsi udělal, vole? Jo, ty vole, čum na to, co mu dal zahák. Hele, Černochový vedu. Černoch vede, vole. Aha, tak on zdrhá. Těsný souboje. Nebo... A tam jsou taky dvojčata. Já to vidím, vole, co to tady se děje, vole. Ok, jdeme na další radši. No, pojď. A neříká se prej černý, to jsem slyšel, když jsem koukal na Agreliuse, ale snědý. Snědý, kakaová pleť, vole. No, čokoláda. Jako bílá mléčná čokoláda, tak čokoláda, kakao. Co tady mají vlastně za auto, jo, tady toto, vole? To bych chtěl vyhrát. Tak, No, taky. já zase se běhnu dolů a žádný vozidlo nepojede. Ty vole, já musím běžet až tam dozor, abych to Já založil. nechápu, kdo by šel prostě do kasína se jenom převlíct. Jaký dům mě volá? Znáte nějaký dům? Já nevěděl, že domy dokážou volat. Přijímám. Golf? Ne, to je Ford. To nechci moc říkat, ale já jsem zabloudil v kasínu asi. Normálně běž k tomu, to jak je? se tam točí to auto a tam máš východ po pravé straně. Ne, ale já potřebuji najít tu hejst místnost. Aj. Škoda, že nemůžeme hrát to kasíno, bych to chtěl vyzkoušet aspoň. Jo, bychom si dali kartičku. Já jsem se koupil nějaký blbosti, ale já nevím, čemu mi to je, že když to není. Ničemu. Hej, já jsem zabloudil, hoši. Já to můžu tradenout a dostanu za to prachy. Tak tradenu všechno. Trade. Yes, a teď jsem, a kolik stojí, kámo, 10? Stojí kolik? Kolik mi to dočte? Minus, aha, tak to je mega třeba úplně levný. Tak jsem v kasínu. No teď já tam jsem, že jo. No, nejsem ještě, ale... Budu. Jo, hele, našel jsem Jirku. Hej, Jirko, vole, kde je to, Zdůl vole? Fifi, Ty ne, hej, ta vítej. hejst místnost. No to nevím, já ani kasíno nemám. Nemůžu tady utíkat, to mi tak štve. Jo, no, právě. Depresivní. Čekaj, já možná si musím počkat, ne, až mě zavolá zase nebo něco. To je blbost. To bych chtěl najít, že někoho, aby jsme mohli jít ještě to. Vážení, kdo má počítačovou verzi GTAčka, je silně I tady, silně aha, zvaný. to jsou ty dosti, on tam kámo hraje, tak to jdu vyzkoušet, kámo, doufám, že mi to dovolí. Díky moc. To ti nedovolí vítej, hrát, Fifine. jenom si můžeš dívat, ale. No nemůžu, to je zmetek se zábek si dívá tam. Mně to tak jde, jestli to chceš vidět, vole.
Jo, hele, tady máme masérka, vole. Můžeš se dotknout? Sundej mi tu. Ale čum na to, jak je hnusnej, vole, v tom ksichtě, hele, viděl jsi to, jak má tu šiltovku, vole. Ježíš, to je jak, viděli jste nástěnku, vole. Počkej, myslíš starou nástěnku? To, co louskala ořechy, vole, zubama, vole. Já jsem ti rozuměl nástěnku. Ne Na nástěnku chci za muže, vole. Jo, nástěnka. Tak. Jo, ona je hezká, ale ono jí to takhle nesmí. To nejhorší je, pánové, že já jsem fakt zabloudil, já nevím, kde to je, vole. Bože. A nechceš jít na informace? Tady to možná bude, tady kámo u mě, vidíš na mapě, tady kámo je nějaká místnost, taková tajná. Jo, to bude ono, kámo. Jsi jistý? Ne, asi ne. Tady kámo u mě, tam možná můžeš jít jenom ty. Já tam nemůžu. Čekaj, no to může vzít on, protože my jsme s ním, že? Ne, to není ono, to není ono. Restorm? Není to tady? Tak nevím. Pánové, pardon, já jsem si myslím, vidět banány. Že já to nevidím, protože ona mě ještě nezavolala. Tak zkusím zavolat, vole. Ještě má výborný koment ke hře, což ty všichni, to všechno máš. Tak děkuju moc krát, no. Občas te teda zakulhává, ale to je když... Tady to možná je, tady nějaký info. Tady to bude kámo. Zeptej se, vole, na chatu, vole. Jo, vlastně oni mě slyší, jo. Vole. Nevíte, jak to je, my jsme odehráli teďka první misi a teď nějak... Teď potřebujeme na další haste. No. Tady ten Braillow, ne, ten umí jenom rozlívat šampaňský. Souboj botů. Počkat, to sundám boty. Tady. Oši, vy jste zase někde zdurst, Vixi? Ne, tam to není, Jirko, hele. Tak jsem, kámo, jsem tady. To bylo někde, hele, to bylo někde tady vzadu, vole, ale ono, teď tam nevidím ten symbol. A není to náhodou management? Tam jsou ty velký papaláši s vokurkama. Cože? Ne, mě to tam nepustí, já jsem když tak úplně. To bylo někde tady vzadu, ale teď už to tam není, no. Vzadu tam jsem měl samolepku, hele, sundejte mě, až mě vybalíte, jako. Víš, jako když... No tam, hele, jak byl masér, vole, tady někde to bylo. No. Tady to je, ale není tady ten symbol, že tam můžu jít. No tak vlastně musíme něco jiného. Počkej. Hej. A jo, vole, co je, já jdu někam nahoru, vole. Já tam nesmím, nemám tady VIPčko. Asi bych měl sundat to tričko tady, no. Aha, jo, tak počkej. Ty tam můžeš. Takže, jo. Like a job? No ale já s ním nemůžu mluvit, vole. Tak se ho zeptej na okurkovej guláš. Já vás vidím jakoby z vrchu z její kanceláře, ale normálně s ním nemůžu nic dělat, vole. To mi čumíš do mozku, nebo co? Já jdu na ulici, tam je větší zábava, můžu tam sundat nějakou holku, teda i když bych neměl, jo. Až budu mít milion. Čete, poraďte, já nevím, co mám dělat. Nějaký další hejsty tady nejsou, jakože pro 3 nebo tak. Tak jsou, že jo? My jsme chtěli dohrát toto. No já vím, že jsme to chtěli dohrát, ale když ti tam nechce ukázat prostě koželuch, tak jako co s tím, že? Mám 2000, můžu tady, mám 2000 a nemůžu nic, jo? 2000 žetonů, ty jo. To si můžeš předělat na prache. Jo. Jo, u cash vypadní. Já jsem si to předělal. Budeme asi muset počkat, nebo já nevím. Jo, to je tamhle, tyhle, to tady celý musím ubejít. Ale já nejsem jako různě barevnej, víš co, mám sice černou a růžovou, ale tak mě tam pust, já se chci podívat, jak tam plavou rybičky, nebo co to je. On pořád do mě žďoucha. Můžeme dát, vole, to, můžeme dát ty mise z toho, z terobajta, že jo? Něco tam nacpí. Jo. Tady naši se začnou bavit taky. Hej, co tady somrujete? Počkejte, tak já chci prodat jenom žetony, já jsem se byl koupil 12 100 žetonů. Počkej, jak to straightnu? Mám dát 2000 žetonů nebo co? Jo, musíš to... Já jsem se zase ztratil v tom kasínu. To první Adita Max. Jo, tady jste, volové. To první a musíš ten nejvíc. No tady obtěžujete slečnou, ale. Nejvíc. Já už tam mám 13, ne 16, no, 16 000 něco, tyjo. No a musíš dát Ečko.
Ečko, víc. Nebo jakože enter. Aha. Confirm. Teďka mám 18 680 žetonů jako. Snad ne. Ten pes, jak jsem přišel. Jaký pes, vole. Tady. A jo. Minus 45. Aha. Jasně. Hej, kde? Jirko, kde exit, vole? Jo, já budu chudé jako stelní myš. Jo, tady. Jo, už nemám. Jo, já jdu teď co nerchez pryč. No. Budá pryč? Jo. Jo, kdyby se tady rozdávali okurky, hned stojím v první řadě a nikoho nepustím jako. Ne, vážně nechci opustit toto divné kasino, dokud si ho nebudu moc koupit. Hele, máme zničit Rio Tank. Organizace, stojí tady kousek, hoši. Kde má auto? Co, jdeme potom, nebo co? No jasně, já jdu potom. Díky. Já sedám s tebou. Hele, ale sedej. Jo, sedám, vole, jedem. Teď voním... Ježišmarja. To snad ne. Hej, masére, ty To jsi byl jako policajt, jo. zloděj automobilů, vole. Proč? To vás zabil jako policajt? Ne, on ne... Jo, On... protože masér ukradl policejní auto. Ale to nebylo policejní, Jirko, to bylo počkej na mě, počkej na teprve mě. Počkej. Počkej na mě, kam jedeš, vole? Já se jenom se... Kámo, tady bylo auto, co jsem si chtěl koupit, co jsem si chtěl čopnout. Ježíš, ty furt jen čoruješ auta na ulici, vole. A on tady si někdo spawnul auto. Oni mi nechtějí otevřít vás. boční dveře. Někdo po mně střílí. Jak spavnul auto? No tak tady se spawnul auto. A to bylo asi moje. Cože? Hele, Tak ten takový tank hezký, někdo kámo. zničil. Ty vole, počkej. VIP work over? What? Dělej. Ty seš metek. Hej, kdyby jsme zničili ten tank, tak máme VIPčko. Nemáme. Jo? Shogane. To bylo na světelná To má rychlost. divnej zvuk. Ach jo. To máte elektronický auto, nebo jak se to říká. Aha, dobrý no, takže už hej, zavez mě zpátky do toho, ona už mě volala, že už můžem pokračovat. Tak počkáme, než nás zmizujou ty policajti. To je štětka, proč mě teďka volala, když jsem byl u ní v kanceláři? Musela jo? dokoupit, To vému, to nebude dlouho kecat. musela dokoupit zásoby, dobrý. kámo. No, teď musíme zpátky, vole. Můžeš dát klidně jakože, aby po nás našli policajti. Jo. Vy jste zase 1,5 kilometru daleko. Sakra, kámo, před náma jich úplně Počkej, nejvíc. to je jedno, já to zavolám Lestera. Ok, tak já jdu rovně. Olala. A zase, dobrý no. Ty jsi šikovnej, vole. Já nemůžu za to, že mi vyjel před kolo. Ježišmarja, ty kdo tě učil řídit na školce? Když se to říká někde, tyjo, kdo aj s motorkou nedojel, tyjo. To je pravda, on se zastavil na dálnici o lavičku, vole. Co to je, vole? Není pravda. To nebylo, Počkej, jo, to je tudy. Kde tady? Já třeba úplně vidím, že No, jsem, já že teďka jsem od nemůžu toho třeba. uklidit Já auto, taky hoši. jsem to viděl. To je něčí. To vyjedem, pomalu hezky. No krásný modrý říkám. auto. Tak počkej tady někde, vole, tě ztratíme. Jedem, šerife. Jsem bezpečí, už mě nedostanou. Dobrý. Tady můžeme jet tudy, kámo, tady přes to. Však je, už je nemáme, vole. Tada. Jeď, kámo. Já je mám pořád na krku, hoši. To jsem tady mohl si jet s tím autem, kámo, tak to ještě zpátky. Otevřete mi... exit. Já za chvíli vám přijde invite. Dobrá. Jo, já jsem zaparkuju to auto. Jsem v pohodě. To myslím, že zaparkuješ jenom svoje, ne? Tvoje musíš couvat, když To by- vystupuju. Tak já už jsem mobilní.
A on už tady není, ne, kámo, mi chce říct, někdo ho čobl. Jo. Tak ty jo, ještě že mi neodpálili to moje, kámo, ještě že ani kámo škrábanec. Nechte policajti, nemají ani švestky. Masér si stačí sám, ale on si tam povídá pro sebe. Kde jste zase? Jste zase ujeli? Já pro vás jedu limuzínou. Parkinka, Serge. Nebo můžeš pozvat. Hej, jdu na to. Vše mi to načítá. Takže zase dáme na hard, pánové. Jasný. Jo, to dáme, to bude easy. Víš co, já umřu jako Ale první na úspěch. Tak a nebo tam nemusíš chodit. Proč bych tam chodil, já tam dojedu. Takže. Máte to tam. Jo. Jo. A to tady není hejst, ne? Nebo je? Je to. Casino housekeeping. Máme strašně málo peněz. Prej, honěj mě policajti, nebo co? Kde vidíš, kolik dostaneme? No to nevím, ale... Ale jsou to hejsty. Já si myslím totiž, jak dohraješ všechny hejsty, tak potom tam dostaneš, já nevím, každý z nás dostane jedno nový auto. Traferko, vítej, a potom ještě dostaneme nějaký prachy. Dost. No tak to auto můžeš prodat, myslím, za 500 000. Kluci, mám pro vás špatnou zprávu. Můžu prodat, jo. Každý auto. Počkej, co je, vole? Mě to odpojilo ze season. To je jedno. Ze season. Ze season. Seznam se. Ze seznamu, jo. To je jedno, to se někam napoj a to stejně tě můžu pozvat. Takže když čopnu jakýkoliv auto, tak ho můžu prodat? Jo, počkej ty vole, ono se to zapne. Pryč, vole. Jo, nezapne se to. Tak já jsem teďkom host. Já jsem to chytnul. Traferko, jestli máš PC verzi, můžeš se k nám přidat, není žádný problém. Jo. Tak dáme hard. Počkej na toho. A pozvu vás. Na Maséra. Mě to vykoplo celý. Máte invite. Nemám tam nic, mám loading screen. Já nevím, jestli si mám rozdělat bramburky, kámo. Jo, můžeš to zkusit. To už je fakt na tobě. OK. Ale prosím tě, hoď na ně mute, jo, ať to nechrastí. Tak se to aspoň zkusil. To nepůjde slyšet, já se to dám od mikrofonu. Slyšíš to? Jo. To neslyším, já myslel, že řekneš, já si to dám od uší. To by šlo taky, ne? Jo, ale ten loading screen, to je fakt hrozný. A děkuji, že jste si to poslechli až do konce. Tak já jdu zase přetočit kazetu. Tak. Ach jo. Přetočte kazetu. EDM, no and můžete se připojit? Nemůžu, čekám, už vidím, že jsem nad nějakým jezerem nebo co. To je doba. Už jsem zas na hotelu. Jo. Tak máte invite. Skoro. Je! To děláš ve sprše, ty kokso. Proto se mi to odpojilo, aha. Jak to mám zastavit? Koši, ona s váma nechtěla potvora jít kvůli tomu, že No to snad není pravda. Tak, invity. Tak dělej. Join. Jo, no vážně nechci. Au! Na kouře... Jsem zpět. Můžeš se připojit, se připojit. To je rychlý. A masařka už tam je? No masařka doletěla právě. Nice. Ta moje potvora z toho sezamu a všeho možného. Víš, proč se to odkyklo? Proč? Protože ona se šla vykoupat. Pak normálně jsem se připojil do onlineu a tam stojí ve sprše v podprsenci ty vole čepici dole.
A to její nahatý divný tělo, prostě jako když ji přejedeš buldozerem a asfaltem ji zaleješ, tyhle. Ty jsi utvořil, vole. Hele, co to kdo tam, co křupe, vole, Jirka, vole. Já. Co křupeš, vole? Si dám brambůrky, paprikový. Hele, poslouchej. Oh yeah, baby. Hey, I'm so glad you came. So, I presume you've read some of the bad press we are getting, or heard the news. Já se jako jediný houpu na té židli. Ne, asi jo. To je protože jsi blondětej Matt in Black, Hej. že jo? Čum na to, ten má 6 brat, vole. No jo, ale co to má na té hlavě? Teď ho někde pověsili tu jeho hlavu a pak mu ji přidělali zpátky? To je nějaký očko? We cannot afford any additional lawsuits. Kyklop. Já myslím na to, že má divný 2 oči od sebe, co? Hej, čum, ale na toho namasera, to je strašný výtvor, vole. To nechodí do posilovny, nedělej si srandu. Testosteron, rychle sem. Jo, Ještě jak má tu kšiltovku na křivo. A jenom ten typ těch pár vlásků, jak tam trčí, vole. Tady jsou vlášky. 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 Vlašský ořechy, chtěl říct. Nebudu vás následovat. To Vincent. Následujem tady toho culíčka. No však jo. Hoj, jmenuji se To by Nový museli- Širek. Chtěli byste mě náhodou pověsit, tak máte možnost. Stačí prostrčit trubku. Ježiš, ty seš tak hnusnej, vole. Tak se na mě nedívej, dívej se na moji prdel, tam má větší díru. Čum na to, vole. Tohle já si snad skočím do bejváku, abyste viděli nějaký Nějaký sukně. burák, vole, ten tvůj ksich, to vole. Ach jo. Počkej, on nejde, on se asi bagl, ne? Mu dej pěstí. Aha, to nejde. Tak dobrý, no. Tak ho tam dostrkáme. Tak on fakt nejde. On neumí chodit, jakože. No, dělej. Vidíš, už jde. Nejde, Jo, vole. jde? Vidí, já úplně vidím, kam jak se hýbe. Hej, takže fakt jako to musíme znovu, jo? Tam. Pěkně, no. A kam bym? No, Tentokrát- zkuste jít dopředu, jestli nepůjde za náma. No, Mě volá něco, no. Jo, pojďte od něho všichni. Tak vidíš, tentokrát ani masér nemusel zemřít, vole, aby jsme to podělali. tak, já jsem říkal. To tady nebude, kámo. On tam stojí jak kokot. Asi došly kokosy na stromě. No, tak to je špaténka. Jo, počkej, my můžeme mlátit tady. Co? Tak ho zmlaďte, vole. Ne, Nemůžu. počkej, my musíme... Dobrý. Jo, už. Počkej. Ne, já si dám. A furt nic, tak ho zabij, vole, ať Ale si to vy restartuje. můžete. A já jsem nesměl. Ne mě, vole. Takhle. On se portnul. Teďka já. A už nemůžeme zase. Jak stojí vedle něj. Tady počít asfalt. Už šáhám po šrajtofli. Hej, musíte ho, hele, dostrkejte ho semka, tady jak jsem já, vole, tady se dá mlátit, vole. Tak bože, nikdy jsem chlapa nebral ze zadu. Snad ne. Víš, že já jsem tohle řekl na streamu, bože. To nejde, on se nechce Víš, hnout. Jak se nám to může stát, vole, ale to nechápu. No. A? No, ještě kousek. No, já tlačím dopředu. No ještě se je máš, vole. No už nechce. Ty jak čumíš. Musíš se jakoby rozeběhnout, vole. na něho. Čím? No, ještě, vole. On tady asi má tu stěnu, jak se... Počkej, neděláme něco špatně, nebo... Já jdu ven. On se asi bojí schodů, vole. A ne. Ale tady už můžu mlátit. No, tak nic, tak to musíme asi resnout, hoši. Hej, kopnu do zadku a nic se neděje. Tak jak to uděláme, ale to je docela špatný, to... Nevím jak to... Musíme to nějak někdo kvitnout, nebo já nevím, někdo. Pak já to kvitnu, vole, a napojte se na mě asi. O můj bože. Ale já zkusím ještě, než to kvitneš, tak zkusím odejít z kasína. Teda jestli tady najdu... Aha, my jsme někde jinde. Tam jsou dveře. No lidi, že jsme mohli zkusit. A já si myslím, že on nekvitne kasíno, tam se právě něco stane. No.
V tom kasínu. Kde je tady východ? Tam, kde vždycky. Oni nám ukradli východ. Tady to nejde. Jo, připojím se na tebe. Mhm. Oj. Takže paprikový. Hej, jo. 850 zakopání do zadku. To je dobrý. Ej, ta tvoje session je full. Počkej, já ještě tam nejsem připojený. Je full. Tam někdo tady má diskotéku ve 8:45. Aha, no, dobrý no. No asi když se budete chtít snažit připojit někam jinam, tak on to napíše error. Že? Takže teď jsem v singlu, takže zpátky do online. Taky čekám. Jak to vypadá? Konektuju. Aha. Je to vždycky poustne, že to nechce, abych byl u toho kasína. No? No já jdu. Do garáže. Nebo někam. Čerství. Jo, zkuste se napojit, teď by to mělo jít už. Ale už konečně snad doufám, počkej. Co to je, vole, co to je na tom tvým streamu ten live pad, ten pes? To je nějaká věrnost nebo něco takového. Pak se otvírá více smajlíku. Jo. Já tě můžu přizvat, ale nemůžu se napojit. Můžeš se napojit? Jo. Jo. Ne. Nejde to, nepůjde to? Nemám to tam. Já to zkusím ještě jednou. Co? Nejde mi to. No tady je akorát invite to game, ne joining. Simuluj. To počkej, já tě pozvu. Já vás pozvu oba. Jop. Covid 99, to nevím, kdo je. No. Seš ty? Viděl jsem vám to tam. Jako invite to game, že jo? Jo, ne jako už do to toho. vidím. Akcept. Zavři okno. Trošku, jo? A zatáhni závěs, děkuju. Ať sem nejdou komaši a takový šračky. No, tak. Když dcera byla Počkej, nepsal někdo to? Ono by bylo úplně nejlepší pokračovat v tom Prison Breaku. Nepsal někdo, že se chce napojit? Tady Straferko, jestli nemůže zahrát, že jo. Já jsem mu odpověděl, ale neodpověděl zpátky, takže já nevím. Ani nevím, jestli tam ještě je na YouTube. YouTube. Jo. No jedno, tak jedu zpátky do kasína. Mně se ten Prison Break líbí, já to mám docela rád, je můj nejoblíbenější heist. Tyhle heisty jsou fajn. Jo. Jsem tu. A kde jsi byl? V sáčku s těma bramburkama? Tohle je na bongo prostě. Tak. Teď jsem tu podruhé, já jsem se musel rozmotat kabel od tak. Počkej, kabel, od kdy je kabel v tom? V chipsech, ty vole. Bramburkách. A je tak já mám vedle sebe. Já mám monitor, teda... Ano, máš monitor dělaný z bramburek. Tyhle, to seš jedinečný. Hej, můžeš být bracháč, proč to neprodáš, nepatentuješ? Bože. Tak každá jedna bramburka se za chvilku roste. Každá bramburka je jeden pixel, vole.
Takže, vy jste tady u mě už, nebo ne? Já nevím, jak se tam to autíčko jmenovalo. Půjde ten present break. Jo. No tak nemáme toho dalšího, no. Já jdu odsaď. No tak můžeme někoho najít, možná. Tak jo, ok, já to přijmu. Mám to taky přijmout, nebo to jsem v tom? Přijmuj toho Jirku, vole, co teďka poslal. Okay. Join. Nevolej mi, číslo není stejný. Jo. Takže vážení autoškoláci, pokud máte, nemáte a máte něco na práci a nebo nemáte, klidně se pněte, my na vás počkáme a můžete se přijít pobavit s námi. Jsme přátelští od červení. Čau DJ Dandy, máš 5? My to hrajeme přes normálko, takže jako normální onlineko. Přes co říkal, háj. Ne, to 5, to 5 jako to RP, víš. A jo? Jo, Dandy, No, vole. DJ Dandy, 1, 2, 3. Jo. Klidně pak si tady vyroluješ, nebo já ti sem pak postnu z Discordu a můžu tě přizvat. Ale musíš to sepnout normálně. Jo, pojď Dandy, hele, potřebujeme 4. na Prison Break, protože tady hlavně s masérem věčně se to nedá hrát. Co kecáš, ty vole, teď jsem ti ještě neposlal nic. Ježiš, to jsem prozradil až moc. Jo, ty máš ban? Ejte halus. No, on hele, nemůže. On má ban? Jako na klasický má ban, no, což je škoda. Dandy. Můžeš hrát jenom na když si rozklikneš ty viewers, tak tobě píše prostě, že tady máš daleko víc lidí, vole. Tak, jo, mě to tady ukazuje úplně nějakou ptákovinu vždycky. To jsou boti, nebo co to je? Jo, Streamlabs je bot, pak je ještě bot Stream Elements a to je tak všechno. Co tam mám za boty? A tady vidíme ještě Lurks, Winsok, Sifaka, furt tady je, vole. Tak to nevím, to se mi tady nějak nezobrazuje. Já mám vlastně na YouTube, tam se to zobrazuje, já jsem tam připsal, protože je možný, že běžejí 2 streamy, jeden je jakoby záložní, takže kvůli tomu se mi třeba nezobrazuje tady v chatu, že jo, v Mobcrashi. Ten druhý jede přes restream, pokud se sepnu. Ono se stává, že se to přeruší a rozseká se to na 3krát na YouTube, že jo. Jo. To jako fakt nikdo nechce hrát Prison Break, jo. No asi ne. Zkusíme pozvat toho. Invite, vole. Šup, dáme další. Dáme from last a dáme from session. Jo, tak to já mám dcerku pěkně vyčuranou, ona snědla 2 jogurty. Prej tati, tohle je tvoje. A říkám, vem si jeden a já si nechám ten druhý, vzpomínáš? A tak to je dobře, aspoň se nejedla, dala si něco dobrýho. Co snědla? No, já jsem přines 2 jogurty a ať si z nich vybere, že jo, jako jeden. Takže já si dám pak později ten druhý. A já jsem si nevšiml mezi tím, že se jedla i ten druhý. A nechala mi tady kousek toho. A prej tati, tohle je tvoje. Však to je roztomilý, vole. Já mám dobrou dceru. A abych to dopověděl, když jí byly 2 a něco, tati, mám ráda čupky, cože máš ráda? Čupky. Dáš mi na ně? Jasně. Však to si pamatuju. Prostě. Hej, ty vole, Jirka, ten má nekonečný pitlík chipsů, ne? No jo, to má tahaný až z Prahy, nebo odkud, že? Cože? Tahaný až z Prahy. Co to je, jo? Počkej, odkud to máš Bohemia chips? Jo. No, tak to je až z Bohemie. Takže Mladá Boleslav, nebo tam někde. Já si tady mám po jedné brambůrce. On to tak vycucává, že to nestačí všechno prostě
Doexportovat. Střebat. Vyexportovat. Vyexportovat, sorry. A to 5M, jako teoreticky 5M bychom mohli potom třeba. No, ono se sepne rychlejš, že jo, ale já tam nevím, jestli se tam spojíme. Jak jako spojíme? No, na tom 5M. Já mám na jednom jako... Jak to myslíš? No... Dokážeš udělat server, že bychom tam byli jenom jako my? Nebo jak to tam... A tak potom to nemá význam, ty právě potřebuješ ty ostatní já hráče. vím, že jo, ale já bych si z nich moc utahoval a oni by mě řekli, hele, přečti si pravidla. Ale ho, tak to máš jednou, ale však já nevím, bychom tam vyfakovali policajty nebo něco. To by nebylo špatný, ale já nevím, jestli to byl nějaký update na tom DJ Dandy. Já už jsem to dlouho nepouštěl. On je pořád, myslím, na tom launchu, jo. Ale to je rychlý, to máš tažený prostě za 5 minut, že jo, ten update. Já bych musel pustit ještě Steam, protože přesto to jede, že jo. Jo. No tak to bychom se... Jo, ty nemáš jako GTAčko přes Steam. Ne, já mám normálně klasický. Máš krabicovku nebo? Já přes Digitálku. Jo, já taky. Digitálku, jo, ale přímo jakože na to, že jo, na sociál. Přes sociální úřad. Sociální, ano. Social club. Hele, já bych si tady mohl dokoupit Vole, nějaký... hej hoši, to je divný, mě neříkejte, že nikdo nechce hrát Prison, jako. Asi ne. To šulini. Však ten první, tam se napojili hned 2 týpci, že jo? Já to tady mám teďka nějak pozastavený, takže já nevím, kde jsem. Mám zkusit Premium Session, to bych jakože bych si chtěl splnit. Jako přepojit, nebo? No, je pod jiný server. Ty vole. Je. Aha. My jsme neřekli jo nebo ne, a on už to líbil. Jako já bych to spíš nechal na zítra, ale pokud byste chtěli RPčko, tak prostě zablbnout, že jo? Tak nevidím nějaký problém. Mně to je úplně jedno, hele. Jestli třeba Jirka má taky, vole, 5M stažený. A co ne, to je reálný život, jako teďka sedíš u židle a kecáš s náma, že vykonáváš práci a tak. Třeba seš... A když tě zastaví policaj, tak prostě s ním musíš komunikovat, dát mu řidičák, vole. A popravdě. Takhle by to bylo řečený. Hele, koukej. To je tvoje. Hej, tak ty jsi normálně lesba, vole. Ne, jsem ti zastavil, aby si ji pozval. Jako. Teď tady někdo chce založit ten haste, přesně to jsem zakládal. Počkej, tak já to zkusím, co jinak. Počkej, jak to myslíš? Jak to myslíš, Jirko? Tady nějaký záběr, co to byl haste, teď bude ten stejný, Já nemám Prison Break, vole, no. Já zkusím nejdřív poslat jakože ty cápky, pokud jsem kam ho připoju a teďka pozvu vás. Jo. Takže si nemáme teď napojit, jo? Nemusíte. Okay. Já tady mám akorát nějaký závody, háčko tu mám. To je co? Jo, to je haste. Sorry. Takže bych vás tam mohl přizvat. Ale to je až na druhé straně. Až tady. Ty si na mě bereš nůž, jo? Počkej, co to děláš, vole, nedělej to. To je zmetek. Já chtěl odpálit auto. Odpálil mě RPGčkem z 2 centimetrů. Ne, to byl metr. Pojď sem. Mám náhradu. Máš rád růžovou nebo červenou? Červenou. Jo. Kdybych věděl, tamhle seš. Já pro tebe sjedu. Počkej, já tady mám, vole... Co divím, že jsi mě to auto neodbouchl, vole. A? Ty vole, kde jsi to čmají? Na silnici jsem to našel, jen tak to tam stálo, leželo a hasiči, ta sanitka mi ujíždí. Jak tady Jirka spamuje s tím, vole.
Já jdu teda na další tu session. Jo. Něco tam pleskní, když tak to dám já, zkusím vás přizvat. Tak jedem. Jo. Ty vole. Kdo je horší řidič, co? Tak ty to máš rychlý, ty máš nějaký Lamborghini. Já mám auto ze 60. let, vole. Neotravuj. Když tak já jedu na ten poblíž toho jistě. Ale tohle frčí jako, ta popelnice, dobře. To jo, no. No to má 1, 2, 3, 4, 5. Výfuku. Aha. Tak řekl bych tak... Vidíš, já mám 2 a ujel jsem. Já protože jsem zabrzdil, koukal jsem na babičku na přechodě, nech jasně toho... beznáme, Je špatně. Já na tebe radši počkám, abys to stihnul. Tak kde se loudáš? Já jsem jel vrchem, ty jsi jel spodem, vole. Pašuj. Není pravda. Počkej, já už je dojíždím, vole. Dobrý, jedem. No tak ty jedeš na dálnici, kde tě nedám, že jo? Ještě jsem se nerozjel. No a máš smůlu, jíždím, vole. Jaký telefon mě pořád otravuje? Počkej, já na tebe počkám, vole. To je asi nahoře invity. Já jsem zahnul blbě. Ježišmar. To fakt jako ty jedeš vrchem? Jo. Aha, tak už ne, už jedeš spodem. Jak se to obrací? Pojď, vole. Teď to nejede. Připojil se, pojď se připojit. Ok, jedeme na to. Přijdu v auto. A já tě tady nevidím, ale. My friends. Mary Waiter. My friends. Join. Jej, kámo, rychle. Nic nepřišlo. Tak jestli máš v homeu joining, tak můžeš stejně. Jo, nice. Join it, nice. Máme to, kámo. Ten týpek se teď uvidí, vole, toho maséra, hned se odpojí. Hahaha, to bude nějaký Čech. Můžeš napsat. Tyvo, já nevím, jak se tu píše, to je na mě moc jednoduchý. Zetkem, myslím. Téčkem, ne? Zetkem. Nejde. Už ne. Tak U nebo T. Téčko. Nevěřím, že fakt hrajem, hele. To je divný, že bych fakt řídil ten školní autobus. Hele, takže masér bude řídit autobus, jo? No tak to dopadne. No to dopadne. Pojedeme 20, nebojte se. Je! Fuj, co to je za masku? A budu hrát se zombie? To je Frankenstein. To si radši nechám tady ten posmrkaný šátek přes hlavu. No taky, vole. Posmrkaný šátek. Počkej, tady gangsta, na to. Teďka vypadáš jak já, nech si to, počkej. Nebo kdo... On se tak dívá, na někoho jiného. Jo, já se koukám na haha. Cože? Haha, ty chuva. Ježišmarja. Tady jdou háčky do prčic. Ty mu píšeš něco? To psal 10 minut. Co kecáš? Aha, Čechu. Jsem vymýšlel, jak dlouhou větu musím vyrobit, aby on to pochopil, když to má takhle krátký, že jo, tak jako... Počkej, a ono se čeká na mě? Aha. Jo, to jste neřekli, už. Ježíš, co to je za mumii? Kdo tady má tu motorku? Fuj. To se asi baglo nějaká, nebo já nevím. Co se baglo? Ta motorka. Jo, nedá se na ní. Ne, moje Porsche, ne.
Pojď na sedej, co je, on to leftnul. Pane To je bože. kokos. Ty vole, mě z tohoto úplně mrdne, hoši. Bude bez tak čeká schválně. O co jako z toho, jak by napsal haha. Nebude ono, nekecej. Třeba mu to spadlo, koukej. Hej, já to nechápu, že si člověk nemůže v dnešní době zahrát normální GTAčko. Ne. To je hruza. No to skočím na pydele. Neskákej, zlomíš si odsaz. To jsem nevěděl, že člověk má ocas. No, máš zakrňalej ocas, to o tom nevíš? Jo, vím. Tak. Já jsem si tenkrát, říká se tomu kostrč. Krát jsem si to tak narazil, tyhle, že 3 roky jsem nemohl pořádně chodit. Ty. Zadnice. No. Se říká pedel. Škoda, že aspoň třeba ty RC modely tady jakože nejsou. Víš co? Jako jsou, ale tohle už je fakt moc, tyhle. A tamhle je další auto, pojď sem. Tak to si vezmu kamasky do garáže, prosím, ať tohle jde vzít, kámo. Mně docházejí auta. To chci já. Tak co teď? Co teď? No teď asi pojedem. A zase ho nemůžu vzít do garáže, tak to kámo. Do garáže ještě k tomu zápkovi a to chci, kámo, tohle auto. To není tak úplně. Ježišmar, už zase. A Mazer už tam kámo taky úplně to červený, ne? Já jsem nic neudělal. Ale já fakt nemůžu taky. Co to je? Kde můžu prodat to auto, když jsem učobl? To s tím to nemůžeš, to si musíš koupit masér, vole. Ráď. To je až moc drahý. Víš, jak je drahý, dívej. Ale to není, to stojí myslím 150 000 tady to, na to máš určitě, ne? A mě volala ta ženská teďka. Která? No, Mary Waiter. Mary Waiter. Mary Waiter, vole. Tak co teď? Pojedeme na ten můj hejst, snad to dopadne. Já můžu klidně dát ten můj... Ty seš si čák. Vyberte si. Jinak, vole, to Porsche, co máš, to je hodně dobrý, na to, kolik to stojí, vole. Jo, ale když ho zabiju, já zabiju. Když ho zničím, já už nemůžu najít tamto chudínka, jak jsme se projížděli v něm, na ten hejst. Počkej, to jsi skoupil tady to, jo? To je dobrá investice, to je jako hafu dobrý, no, za tu cenu. To jezdí, vole, rychle jak svině. A hlavně je to dobře ovladatelný. Myslím si, že to tvoje auto už je bez gumy. Tak co to, dáš tam něco, nebo zkusíme u mě teďka? Dám. Máš ho vytuněný, nebo ne? Základ. Musíte pokračovat počkat, já teďko mám loading jakože... Já vím, máš si tam ruce, potíráš si to od chipsu. Takže to chvíli... Slyšel jsem to taky, chvíli to zabere, ok, v pohodě. Nebo si dal, jo počkej, to nemůžu říct, ty streamuješ, vole. Nebo si dal ruce za hlavu, tak to můžeš říct, no. Jo, ruce, tak jsem přesně myslel, ruce za hlavu. To je nás tady tak tolik, že to... Joining? Join game, tak jo. To se ještě nepřipojuj, ne? No, on už to pustil, mě to tady ukázalo. Já vím, ale to čekáme jak minule, vole. No, mám se taky připojit? Jasně. To stihneš. Okay. Ten autobus je prokletej. Dejte do něj rajčatový protlak aspoň. No, by. Zase ten last. Ano, zase ten poslední. Tady budeme 10 minut.
Já spíš nechápu, že někdo ze streamu prostě se nenapojí. Nevím, nechápu to taky. Se bojí, nebo už... Teď jsme kamaráčtí, vole, hele. Jo, nikoho nekousneme do vlasu, nikomu neublížíme, prostě chceme jenom hejstovat. Nekoušeme steklinu, nemáme blechy jsou odčervený, nebo jak jsi to psal? Já jsem psal kamarádský odčervený. Jo, kamarádský odčervený seš. OK. No, injekci proti steklině jsme dostali všichni, takže... A Jirka má rád brambůrky, paprikové. A klidně se rozdělí, když bude víc funět, tak stačí říct. Jo, to já jsem se úplně bál, co to je, že to má máně. Hej, a jakoby statisticky máš co víc lidí na Twitchi nebo na YouTube? No je to jak kdy. Na Twitchi jsem měl nejvíc asi... jednou jsem jich tady měl možná 10. Ale nevím. Hovno. Hej, ty jsi zase ukončil. No já jdu najít nějakou tu session, protože kámo, já to tady budem čekat 10 minut, kluci, takovou ještě víc. já jdu na mapu, jdu na svůj haste a přizvu vás, nebo si zkuste joinout, jedno z toho. No, okay, já jsem šel na jinou session. Ach jo, zase vidím černýho Alzáka. Kroutí se mu tady od... No, Black Friday. No, černý pátek. Black Friday, bitches. Vaginalis. Já nemám vrata. Dobrý, já počkám, až někdo pozve, já si jdu projíždět po Já si jdu opravit auto. Ty si jdeš projíždět. Prohlíždět po městě, tak, tak jsi to řek. Projíždět jíždě. Hej, proč já jsem neklikl na ten druhý stream, který říkal pojď si s náma zahrát, jsme kamaráčti, a kliknu zrovna na mas. Víš, že mi docházejí auta? Však ale to opravuj, ne? Však za to neplatíš, když ti to zničí někdo jiný. No jo, jenže já nevím, kde mám to Buginu. Kde máš co, Buginu? No, tu modrou Buginu, to Forda. Jo, toho Hot Roada, jo. Já jedu na ten haste. Jo. A budu mít větší štěstí, než vy dva pytlici dohromady. Hele, já kdybych to založil, tak hned jsou tam lidi. To jo, to já neříkám, já z toho tak trošku ukazuju. Bez toho by nebylo peněz. Já jdu další session. Takže vy to zkoušíte oba, jo? Ne. Já to mám 3 kilometry, já nevím, jak to má on. já to můžeš mám udělat přes mobil, ani ne. Že já nevím, jak se ten WhatsApp si to jmenuje, tak... Lester, vole. Nebude Lester. Je to. Stačí, když zavoláš Lesterovi a on ti tam napíše pokračování. Tak jo, tak zkusíme přes mobil. Kde je ten seznam? Kde pak to je? Už to mám načetlý. Komu zkoušel, že nebudu třeba začít na postali, kámo, to je nejdíl. Simons, Lamar. Tak druhá možnost, ta sprcha, kámo, to je také mega dlouho. Jo, ta sprcha je úplně shit, no. No ono je nejlepší, když se prostě nastavíš ten spawn point do garáže, že jo? Hej, bounty. A ne, no. On dá na sebe bounty, ne? Ještě 20. Myslím, že tady fotí nějaká čubina. Takový auto, takovou kraxtu, to ještě nikdo nikdy neviděl. To trpaslíka modrýho se dala, ne? OK. Mám něco. To není popelnice. Ježiš, to tak říkáš. No tak je to popelnice. Já nechápete to, proč třeba ten týpek se odpojil, jako když už jsme to... se nám načetla hra a potom se prostě odpojí, ne?
Ona se zjistil, že se to nemá nic. Ale blbost. To ne, to je blbost. Jedno jaký seš level. Ale ty prachy tam prostě... Já? Ne, říkám, ten týpek, že jo. Že mě by bylo jedno jaký jsem level, hlavně, že si můžu zahrát. Jo. Přesně. Na YouTube nebo kde? Počkat. Nebo co? Že by někdo šel s náma, nebo co? Ne, nikdo nepíše, že by šel. Škoda, tak já jdu další session. Yep. Už jsem prošmejděl už 3. Kluci vydržte, mám to 1,5 kilometru, jo. Hej, zkus to přes ten A telefon. já už jsem to zkoušel, mi tam napsal jenom to, že jo. Bounty a za 5000 něco, takže... Lester, vole, nezvedám to Masérovi, vole. On mi to zvednu, ale divně. Aspoň, že opravili to načítání ty mapy přitom, jo. Že už si to všimli. Si pamatuju, když jsem to dal na notebooku a já jsem to loadování, kámo. Co jsem tam, já jsem měl prostě tam půlku černé obrazovky. A teď kámo, to mám naštěný třeba, teď to mám naštěný, kámo, během půl minuty. Hej, promiň, hej, Masére, promiň, vole. Jaký ocas mě odpálil? Hej, promiň, vole. Já jsem nevěděl, že bouchneš, vole, tak rychle. No to je ten šmoula, nebo co to je za auto? Jo, to bylo to, nečky, šmoula. To nebyl šmoula. Promiň, vole, to jsem nechtěl. Pohodě. Mám to 400 metrů. Tak mám tady 3 hráče, tak to je úplně tohle kolik jsem chtěl, to se furt zmenšuje. Aha, no. Takže mě teď odpálil nějaký jiný idiot. Tak hoši, můžete? To bez tak něco, to potřebujeme 5 lidí. Já nechci nějak koupit tomu banku. Se připojte. Jo, tam tu, tak to si dám. Kam? Není to náhodou pro 2? Ne. Joiněte a uvidíte. Tak on mi odpálí kanára, ty vole. Budu muset zavolat mechanikovi. S letadlem. Tak mám teda založit, jo? Jo. To založit. Tak doufám, že tady budou cápci, No víš jak to bude, my se tam všichni napojíme, já počkám až se napojí tady pan Den, pak se napojím já. Pan Den. Ach jo, mě z toho mrdne, hej, chápete, že už hodinu se napojujem někam. No skoro jo. 45 minut. A mezi tím jsme měli 2 hejsty. Ještě se nikdo nenapojil. Co tady dává brambůrky? To chce prostě někoho, kámo, to už mě fakt nebaví, já se mrknu na Discord. Nemám invite. Já vím, kdo by šel, ale teďka nemůže, že jo? A pro? No, protože streamuje. Však ty taky streamuješ. No to jo, ale jenže já nestreamuju něco, co on streamuje pravidelně skoro, víš? Což je? F-more. Tumor? F jako Franta More. For more? Jo. For more. For honor. For honor? Prostě to, jak bylo na tom e-sport teďka, jak jsme se o tom bavili asi tak před hodinou. Jo. No. Fortnite. Jedna niť, druhá, třetí letí. Děkujeme, děti. 4 nitě. Apex Legend.
Apex, hele, Apex jsem zkoušel a to není úplně blbý, akorát, že to na mě moc Já jsem rychlý. ho taky hrál, to je taky dobrá hra. Co? Že bychom zítra dali pánové No, Apexíka? rozhodně se mnou ne, protože já ho nemám nainstalovanýho a Jirka nevím. Já taky ne. Jirko, ty to vlastně můžeš mít na počítači, že? No já to mám stále. Jo, a já jsem No, to ne, moc to klidně instaloval stáhnu přes kvůli noc. tomu, že jsem to neměl s kým hrát. Že? A oni tam přidali matchmaking, solo a ty. Vidíš, teď máš, vole. No. Akorát, že já jsem to instaloval, protože mě to nešlo. Mně taky nešlo stáhnout, jako mě to, já jsem to hrál hned jak to vyšlo, ale to bylo strašně těžké. Já jsem to Právě. chtěl teď... No mě je to to- strašně rychlý, vole. Já jsem tam dal 2 viny za 3 dny. Tak co bude s tím Já Invitem, nebo jsem jak to... žádnej Battle Royale, pánové, ještě v životě nevyhrál. Ani PUBG, ani Fortnite, ani... Ani Fortnite, Tyhle to zase mám mi tak volá 500 ten vin. agent. Ty jsi nevyhrál Fortnite, Hej, jo. ty agente, pojď se na nás No, připojit, už vole. dělám. To je k ničemu. Sakra, To je pravda. že se připojil někdo. To je pravda, no. Počkej, hele. My dáme teďka to, počkej, my dáme teďka, hele. Invite players a já dám toto all from current session. To jich bude To zase víc. dopadne. A co jakože crew members? Zkusíme. To musí být někdo, kam pokud máš třeba někde, jakož Chápu, pokud jsi v chápu. crew, kde je tak 1000 lidí, to tak A však to tady není, vole. Máš tam crew. Já tady můžu jenom přátelé. Počkej, já mám vlastně jednoho online. my crew members. Počkej, vole, zkusíme pozvat tohoto. Týpka. Šaška. Trevigar.cz, vole, vidíš, to jsem si ani nevšiml, ten možná by šel. Trigar. Trevigar. Ah. Nevím, kdo to je. Já než bych to stáhnul, tak to budu mít v úterý, protože tady blbne signál, že jo. Musíš točit klíčkou, jo? No, v podstatě 2. Dvěma. Já si to byl za 2 hodiny kámo Zde jsme stáhli. ty, vítej. V podstatě on řekl v podstatě 2, vole, co ti je? To bylo vtipný, hele. To máš tak 3 dny na to. To bude stovat 3 dny, jo. Nebo 14 dní. Když to jde, tak ne, ale když je špatný počasí... To Tak je- Apex má maximálně za 20 hodin. giga. Jo, má 17. No vidíš, to je ještě méně než Fortnite, ne? No, Fortnite má tak 50. Si pamatuju, když měl ještě 7, když jsem to hrál v první sezóně. Tak asi nikdo nejde, Nejde, vole. na menší rozlišení. Nebo Jo, koukej, aha možná, no, já že jsem se to- lek, že jsem No, já- připojil. Hele, Masére, běž do toho, Do invite players a zmáčkni tam ty... Koho? Pomačkej All na from všechny current čudlíky. session. Um, Zkus si taky to pozvat, já jo? tam nikoho proklikat. nemám. Ono potom. Je blbost, vole. Ne friends, ale jakoby ty ze session. Ty army session. Ty... A když to budeme dělat všichni 3, tak se to znásobí, vole. To se tam přijdou o 2 hráče navíc. Najít crew. MCčko Jakou není. crew? Ne, No to je nebo počkat. Ale to bych se přidal do nějaký crew, ne? Jo, najdi si nějakou crew, kde je nejvíc lidí a pak to, nebo to můžu já, že jo. Já odjedu starté trash crew. Já tady nic jakože nemám. A to je Fetty Army, tak to nevím, no, jestli bych chtěl odejít. A odejdu. Jak můžu Jo, odejít? Army, to je Fetty Army, Hej, no. crashlo to zase server crash. Fetty, no. Cože? Nám ne. To tady napsalo jako, že když jsem byl na home. Aha, teď už no. Ale on to lepší. Ne, já jsem to Jo, vypil. jo. Jako to. Ty vole, tak já už to snad vypnu, nebo se jdu tady zčudit, pojď se mnou. Kdyby byl MC, tak bych šel, jo jasně. Hej, To on by nás se- vyhodil můžu z zahrát. apartmánu ten Vím, šmejd, vole. Vím, co si... To je zmetek. Vím, co si můžu zahrát. Ty krás. Nech to, hej Maser, co děláš? Co s tím děláš? Jedu pryč, To je čau. zmetek, on mi ujíždí s autem, vole. Aha. To je zmetek. Pojď, dělej. Kde máš, vole? Kde máš toho svýho pudla Jsem modrýho? odpálil. Já vás pozvu, takže chtěl bych online jobs, play jobs. Hele, my mám jobs. lepší.
Ty vole, co to je? To je tvoje? Ne, já nechci do garáže. Pěkně no, to je Nice, tvoje kára, jo. Já vás pozvu na job, Jo. Chci být host, aby to bylo zábavnější. To bude Jirkovo auto, ne? Není. Jo, vy jste mě rozkradli všechno. Ti kradl káru, asi myslím. Jo, je to Jirky, jdu prčit. To má zamčený. Jo, na dlouho ne. Však si oprav auta aspoň, ne? Rychle se připojte. To je RPG versus to, vole. Jo. To je dobrý. Jo, to mě Jo, to je dobrý. mega bavilo. On je to dobrý, ale když je to ve více lidech, vole. Tak join. Ček, je nás dost. Jo, co jsme to hráli, jak jsi tam skákal a to, a já jsem tě měl sejmout. To je ono. No, však to je ono. A, To je moje nejoblíbenější minéra. A pak ještě to je slasher. Já mám rád toho, vole, stunty normální závody. Nebo Dead Run byste si pak mohli dát. Dead Run, jo. A nebo si zahrajeme RCčka a já to pak ukončím, bohužel, když nikdo nechce, ale pak, když budu končit, tak se všichni budou chtít napojit, ne? Počkej, my jsme hráli ještě pak s helikopterou něco. Já si na sebe vsadím, vole. Jo, já jsem sebe sedím 500. Žabáři. Hej, počkej, já jsem ale sám, volové. Viď? No to je jedno. To vyhraješ, ty jsi zkušenější. No, to jo. Ready. Teď. Sír. Takový ksik v tom. Jak se A to nebůjde úplně, teď umřeš. No to spíš nevypadá, to vypadá jako když máš zácpu, ty. To aspoň... radši nic. Já vás vlastně musím jakoby zhodit, že jo, z toho vrchu, ne? No. Jo. Jdeme na to. Je tam vepředu, podívej se na mapu, jo? A tamhle. Hele, tohle nemá automatik, co? Ty vole! Easy. Idioti. On se zabil. Jak jsem se zabil? Kdo se zabil? Já jsem střelil a mě to napal sejmulo pod ještě, nohy. ta raketa se vrátila s tím autem. Jo, on vystřelil to auto jakože trošku na nič a on se zabil a já jsem to auto zničil a dal jsem si kill. On umřel a já jsem si dal kvůli tomu kill. Tak to je dobrý. Ale vyhrál. To vyhraje. Já jsem vyhrál, hoši. To budou free peníze, tyjo, za chvilku tě ukradem všechno. Od toho litra mě ukradeš. Jo, počkej, já budu teďka taky sám, že jo, vole. No. Ty vole. A to můžeš vyhrát. To taky vyhraju, vole. Tak hoši, já radši nejedu, jo. Vem si ty flare guny. Já radši nejedu. Jo. Na co jsou flare guny, vole? No, na to, když je tady automatická ta. Automatická... Jste připravení? No, ty tady máš tu automatickou tu. Tak střílej. Je! Vedle, hoši, vedle. Trošku si vám to nevede, co? Ne. Ty kokot. Mega je tady řidič. To je proti tomu, aby ta naváděná raketa, že ho, šla pryč. Ty vole, jak jsem... Ještě mě zabiješ. Jak jsem masra, vole, skoro sejmu, vole. Ale na skoro nehraju. Na skoro nehraju. Tak pojďte, vole. Tě zabiju tu flare gunou, ne? Pojďte, vole. Já ho nevidím. Jste si vyměnili autíčka, že jo? To pak. Ty vole, to bylo těsně. Tamhle. Ježiš, co to je za to? Ty vole, to vůbec nikam nedoletí do prčic.
Dobrá, no. Jseš down. Ty vole, ale sejmul jsem ho, vole. Já jsem si myslel, že jsi přežil. Že to zbyl ty, vole, já jsem myslel, že to byl masér. Ne. Prej, seš down. Ono to bylo, já jsem moc nevyskočil, prej, takový, seš down a on tě zabije. Oni možná to líbujou z toho, jak jezdí třeba ty RC modely, jak tady jsou v GTAčku. Myslíš, jo? Možný to je? To jsem vyzím ani nejel, vole. Ne, já jsem byl 4. nejlepší. To je prča. Já si tady vezmu To je ten naváděný raketomet. Naváděný To je raket. z letiště. Jo, tady je. To je který? Vypadá. Ale málo, on tady vždy... Na stranách. Počkej, to jako fakt máš naváděný. Jo. Co No, ti ono tady jebe? Mazer nechal. Já jsem škytnul, sorry. Škytnul, vole. On spadl. To je dement, vole. No ujeli boty, no. Jak se to vrací? Taplok. Radio. To je kokot. Tě vidím jenom ze zora, jak to přepnu. Co ti jebe? Ta ti ta mega třeba vletěla. Počkej, ty jsi říkal jako, že flare gunou tě můžu sejmout, jo? Ne. Odvedeš tu Já naváděnou jsem raketu. zkoušet. A to nefunguje. Jo, večko. Nefunguje to. Boom! Ne. Ale bože, ty to hraješ vole 24/7, vole. Možná i 8. Koukni se na Masara, vole, ten načí skočí. Já jsem neskočil, já jsem spadnul, to je rozdíl. Ujeli jí kozačky. Jak se ti poslat tu naváděnou raketu, ona ti tam vletěla až dovnitř. Uděláme z někoho žvejka. Já jsem to na 4 kola, takže to bude zábavnější. Ale dobrý, když jsi v přestřele, teď jakože kdyby jsem byl sám, tak bych se tam mohl dát. Už vidím tu naváděnou. Jo, čekám, až se zase až se Mazer odpálí zas. To máš potěchu, viď? Já tě mám nahlas. Dostačujícně. Ty tady ta raketa jenom. Že já tu naváděnou raketu můžu odstřelit pryč. Jo, tou flérou, chápu. Umřeš. Tak ten ani neví. Já jdu po Masorovi, ten největší prdel. Co? On se mi nedoskočí, vole. Co ti je, vole? Snad ne, vstávej ty On se mi nedoskočí. Ty šmejde! Easy. Se těším tak snubsky docela game. Jej, 5,5 tisíce, kolik máte vy? Já taky. 23, vole. Tak věrci, to je jasný, že musím být easy, ne. Já nemůžu z toho jeho ksichtu čumat. To je To je jako kdyby začal tvořit ženskou, pak si to rozmyslel a vlastně chtěl tvořit. Ne, mně spadla hra, ono to tak zůstalo. Já bych dal ještě jednou. Já se v tom dřív nevyznal, Jo, že v tom costumate. Tady ty hry jsou nejlepší prostě ve více, no, ty minihry. To je pravda. Jo. Tak co, zkusíme RC modely potom, nebo něco? Můžem. Můžeme jít třeba proti sobě. Jo? Nebo? Co teď? Free? To ne, já bych dal... Replay. Replay? To budu brzo vyplay. Tak jo, replay, no. OK. A ty už hlasovat nemusíš. Můžeme hlasoval. Jo. To bylo na mě.
Dáme noc, aby to bylo takový napínavý. Noc je na kokot. Tak nemám jí dát? Jde, normálně. Ok, tak morning. Morning, bitch. Boarding. To je na letišti, jo? Jej, ty vole, není tam ta helikoptéra, že ne? Ej, já bych nešel za tebou. Když nevsadím, To je já jedno dám úplně. 100, to mě stačí. Já jdu sadit 3. Já si sadím litr, vole. Já taky. A jdu tady. Tak jo. Víš, prostě mi okřikne. Já si vsadím 100. Ty vole, jak má rozbitou hlavu, nedělej si. Ještě jak má tu kšiltovku prostě na boku, vole. To má místo zobáku. Ten je obličá prej, já si vsadím. Dobře. Hele, ale neberte ty naváděný rakety, když žerou sám. OK, tak já je nepotřebuju. Jdeme na to. Kde seš? Už ti letí raketa. A já vědu z To druhého vstaneš. konce, vole. Já jsem to věděl. Pojď, já mám tak takovou, pojď dozadu. A teď. Bum. Ty vole, málem jsem vás sejmul, volové. Kdo to tam stál? Já? Teďko by se udělala ta naváděná, kámo. To jo, no. Nemáme je. Kam pojedu, doprava nebo doleva, no? Doprava, doleva, Myslím, doprava, že doleva. To je hajzl, vole. To jsem byl já, kámo. Já jsem to vystřelil ještě předtím, než to řek. Jo. A teď odkaď vyjedu, vole, masre, vole, no. Nejlépe z jedné strany, ne? Ty vole, co ti je? Já jsem to tam spouval. My se potřebujeme teďkom trefit, kámo. Oba dva. Vedle. Pojď, vole, dolů, jo. A zabil Ne. Ne. Ne, kámo. Tak teď už to vyhraju, ty vole, co ti jebe, masre, nech mě otočit, ty vole. Jo, Vystupuj, vole. ty hajzl. Vystupuju, tak to je pampemos. Prostě měl si pustit flyeru a pak bys vyskočil. Ale ti to Flera, fléru tady nic nemůže k udělat. ničemu. No, prostě. To je jenom naváděný rakety. To želuch. Mistr výherce. No jo. Těžce vydělal, těžce prodělá. Si teď konečně koupí dinku, Jirka, víš co ze mě, vole. Tak to jsou jakože free cash, to bych chtěl každý. No, a tak kolik z toho dostaneš? Max 20, ne 1000. 5. Jsem dostal po 5. Já dostal 5,5. 5, tak to je nic, vole. Vyjedu a zajde ta raketa, ne. To ne, já si počkám, vole. Proč nejedete, vole? Nevidí. Proč pevně teď já jsem stál na místě? To vidím, vole, ne. Ty kokot, máš, že tě zajmul. Master, vole. Ne. Pěkně. Kámo, ne. Steve. Jo, ještě už po mně nestřílíš. Já se budu sebe vidět auto. A? Master, vole. Pojď, pičo. Ty vole, jo. Jo, sakra. Jsem vyhrál kolo, jo. Já vždycky jednoho sejmu, vole. A... Teď to bude zábavný, já se počkám, až se jebeš Mazera. A nevystřelím po tebe až jednou. A počkám, až nás sejme oba dva naraz. Jo, je byste dostali, Hej, že? stůjte na prostředku oba, vole. Ne. Ty nalevo, já napravo, jo? Jo. Já mám chybu, že střílím potom, až už jste moc blízko. To je dobrý, ale. No ale odpálíš sebe, víš co? Musíš předměřovat a třeba jít úplně na stranu, No, ale no. když ten tě nevidí, tak to tak snipou ve Fortniteu.
akorát musíš víc Ty předbířet. tady střílíš Jo, bramborákama, tak nedělej. To se netahej. Já jsem vám spadl, kámo. Ty spadl? Ne, málem. 13, to je šťastný, ne? Hej, kde je master ode mě, napravo nebo Levá, nalevo? Ani je uprostřed, tady je uprostřed. Jo, už ho vidím. Tak to bylo Ty close. vole. Ale jak letí. Co ti je? To byla jak naváděná střela. Jo. Ty hajzle, co děláš? Ještě Bůh. Jsem tě zmátl, co? Ok, teď to chytí ze zadu. Ano, proti zadu. To bylo těsný. Tak to... to bylo těsný, no. Tak jdu si pro tebe, šmejde. Doufám, že ti došly brambůrky. Teď. Bum. Ty vole. Nefunguje. Mám tě. Oh. Nemám dveře, Houstone. Nevadí, zalepíme to. Nemám dveře. 5640, tak to... Já jsem spokojený, já jsem zhodil, koho jsem chtěl. Jo, tak jdeme ty autíčka. Hej, zkusíme zase ten haste, No nebo? mohli bychom potom, nebo teďka, jak chcete. By se tím mohli Nebo vrátit dáme- ty peníze. Dáme tiny. Tiny race. Tiny race. Já bych dal, ale jenom kde budeme 3, že jo? No, to chce. Mhm. Protože to je ono. Pojďte zkusit ještě teďka, hele, pojďte zkusit teďka ten. Prison Break ještě. Tak to lívnu Ok, odsaď. takže free mode. Free mode. Však se nikam nespěchá, kolik je. No třeba brzo ještě. Jenom 5 hodin streamu. Bambino už šlo spát, ne? Ne, tak kouká na pohádky, hele, ta je po mně. Já jsem 12 hodin a 31 minut na TSK, to tam budu ještě 2 hodiny, tak to překonám můj rekord. Už to TSko furt počítáš, vole. Já jsem překonal můj rekord, to jsem na 13 hodin. Jo, 13 hodin 26 minut a šel jsem spát v 9 to ráno. vidíš. To je halus, kdo v dnešní době používá TSko, jako já třeba mám radši TSko než Discord. Já taky. Ale když ho má, já to vysvětlím asi po svým. Masare, máš TSK? Ano, používám ho. Nikdo nechce být na TSK. Maser odinstaluje TSK, všichni mají TSK. Maser ho nainstaluje, už ho nemá nikdo. Já nevím, já mám radši takový ty funkční věci, než jako vizuálně pěkný No. věci, vole. Čím míň, to máš jako třeba z ICQ, tam pak taky nadspali, pak ho nakonec zrušili a takovýhle No, tyhle no. věci. Ty, že si pamatuješ ICQ vůbec, No. to je halus. To třeba Jirka už nezná, ne? Já se ne, no. To je taková No. zelená kytička a pak jsi tam měl červený lísteček. A dělá to, počkej, a dělá to Jo. Všechno možný. Nemůžu zapnout ten haste na tom mobilu. Že Můžeš, zavolám vole. Lestrovi? Jo. No ale myslím, on ti musí zavolat první, ne? Nebo ne, nemůžeš. Hele, nějaká chroma tetra mě invitela. Chroma Petra? Co? Tetra. Petra? Tetra, jako tetrapak. Jo, Tetra. No. Chroma Tetra. Mám na... To je myslím polský teta. A nebo to bude Tatra. No a nebo to můžeme udělat takhle, že jo? Takže to můžeme prostě se připojit na někoho a potom se dopojíme. To není špatný. Simon. Já bych zkusil jakože no... Ne, na Simona, ty vole, na Simona se nepoj. Já se nepojím. On už se napojil, vole. Počkej na mě. Já jsem ho už viděl, jak zmizel, vole. Jsem tu sám. Já tě označím můj barák, Jo. no. No. Já to zase lívnu. To bude někde ve městě, že jo, hádám. 3,50, no. No, 3,50. Ty jo, to je daleko jak svině. Ještě tady to popelnicí. Ty vole, cože? Jo. Já tady mám akorát tu chromu, že jo? Haste. Chroma haste? Chroma tetra.
Počkej, kde bydlíš, vole, ty bydlíš někde na venkově, ne? Nevím. To nevyšlo. Já nebydlím na venkově, já bydlím na osadě. Ale ne, on, vole, Jirka. Takhle. Já, ne. Že mě to vůbec nebere do Ale města, je to vole. ve věznici. Tak. Já to mám označený. Že to projedem přes tady, tohle. Aha, tak to jsme měli je tam potom, to je rychlejší. Počkej, teďka jsi mi poslal invite Nevadí. nebo co, Jirko? Ne. Ne. Hej, ten Lester, že jo, nice. Kluci, nechcete tam. se napojit na... Máš to, jo? Jo, Já jo. se pojím na vás, tady je nějaký. Hele, odpoj se, on ti teďka on tě pozve. Jakože tady Klimil nějaký, by jsme byli ve 4. Ale to je Simon, vole, to je... A tak jako mě to je jedno. Mě to taky putná. Bych radši dohrál dneska ten Prison Break, vole. To tady mám tu věznici. A už mě to přišlo od tebe. Ale on se asi nikdo nenapojí. Uvidíme, No, vole. Master. Master. Cože? Hele, až se někdo napojí, tak mě řekněte, vole. Jo. To dopiju mezi tím už to kafe tady, co se lendám. No, já se přenesu pití, asi. Jo. Do půl litru si udělám malinovou šťávu. Lenova. Malinovka. Jedině dobrá, vychlazená, mrtvá. A extra perliva. To musíš vyfoukat bublinky, ty vole. Spíš nechat je vybublat. Ať vyšumí. Nespolíhej na gumy, za 9 měsíců to může přijít. To nevadí. Tak nás to někdy naladí. Jo, to je... No. Aha, tak asi bychom mohli jít ty nějaký závody. Já bych šel kam nějaký, jakože takový parkour jako závody, prostě jakože tam třeba jedeš Můžeme být rádi, pokud se na nějaký... Po straně. No jasně. Jo, no, to vím. To bych nevěděl. Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje, já jsem to hrál, ale taky. já už si to nepamatuju. No to Počkejte, bylo asi tak zkusíme, jestli 6, to někdo napojí, jsme jo. to hráli. Já mám docela náladu na pojď, hejsty, máme tady jednoho. Jo, jakože někdo půjde s náma? No, už tady je, joha, to je, sakra. To jsem já, vole. No, asi si tím všimnu až to, protože on to poskočí o ten pitovej řádek. Jo. To mě podělej, kozu. Počkej, někdo půjde, vole. Nody. Nechci. Kdyby byl něco, tak bych šel za vám. No, jako Minecraft. Selmat, no já vím. On nemá GTAčko, jinak by šel taky. To pořád nás někdo pozoruje, jo. No. Teda jako myslím, se někdo pořád dívá, vole. Ano. Což je zvláštní na mém channelu, Matej co? Sek se posral. Tak mu hoď plínku. Já jdu v bačkurkách. Ach jo. Já si jdu pro pití. Asi bych šel možná v tom případě zkuste najít nějakou tu mapu. Já vůbec nevím, jak se to jmenuje nebo hledá. Já taky ne, jakože vím, jak se to hledá, ale nevím, jak se to jmenuje. Ale když to lívnu, tak tam máte prostě auta, nějaký najedem, buď tam přijdou nebo nepřijdou. A uvidí se, no. Že tohle je fakt od ničem. Ještě to teda vážení nechám. To je halus, co, ale. Je to... Že jakoby za hodinu, No. vole, ještě víc. Přesně. Asi jsou vyjetý koleje, nebo já nevím. A když to nemáš, to máš jako s tím, že jo, s tím speakem a takhle. Když jsem neměl GTAčko, měl jsem ho půjčený. Jo. To připadá snad se vším takhle jako. Nejdřív jo, a budeš tohle a pak... Počkej, vole. No. Hele, jenom takový detail, jo. Víš to, že tam jako by máš nastavenou špatně scénu. To jsi mi neřekl.
Ty totiž nestreamuješ vůbec GTAčko, vole. Vážení, tak to se vám velice omlouvám, ty vole. Jak se to stalo? No jo. Ježíš, Já tak... jsem si to všiml až teďka, já jsem teprve zapl stream, Tak že? to je audiovlog, no to je super. Jsem tu. Ježišmarja. No nic. No nic, on měl celou dobu špatně nastavenou scénu a nestreamoval GTAčko, vole. Cože? No prostě se nám to, jak jsem tady přehazoval a přidával jsem, pak jsem odepisoval, díval jsem se, tak jsem asi možná tak hodinu... Proto tady nebyli žádní lidi no, ani, tak vole. možná hodinu, jakože... A že nikdo nenapíše, Hej, prostě, vole, máš ne, 49 minut, 49 minut, to bylo. 49 minut jste poslouchali rádio. Halus, no. To je Mě docela bude halus. zajímat, pokud budeš Počkej, dělat ale zástav. Že nikdo prostě, že nikdo prostě nic nenapíše. No, nenapíšou. To já taky kolikrát Co jsou jako říkám, co, i napíšu to do popisku na YouTube, víš co. A ne, málo. Třeba kdyby tady byl ten, že jo, Béďa, tak ten mě na to upozorní. Média. Ne, Bedvík. No vidíš, vole, hnedka, co ti jebe hnedka, tam máš 2 diváky, vole. Vážení, pokud Cíl, chcete, já se vám omlouvám, ono to nebylo to, no ale a oni asi fakt mysleli, když tam skočilo, když to teďka předsvaknu, tak tam byla Jo, pauza, jo. že jo. Mhm. Počkej, ty jsi byla i mutlej, nebo co? Nebyl jsem mutlej, jsme se celou dobu bavili. Ježišmarja. OK, no, já jsem myslel, že jenom obraz, vole. Ne. Tak to je halus, vole, docela. My jsme kecali, ale Co obraz to- tam nebyl, protože jsem tam měl start stream, že jo. Tak kdyby si neupozornil. Vidíš, vole, hnedka, čou na to hnedka, tam máš 3 diváky, vole. Tak pokud... Ty jsi pacholek, vole. Ježišmarja, defekty se stávají, ne? I v nejlepších rodinách. Jo, jo. Ale tenhle hejst je fakt jakože já nevím. No oni vlastně o nic nepřišli. Hm. Co tam bylo? Nic. Akorát jsme se trošku... Hele, já bych teďka 5 minut počkal, No. ale někdo se určitě na nás napojí, vole, tady z viewers, vole. OK. Vždycky jsou zvaný. Prostě GTA PC, joining. Come on, hoši, come on. Kámo, já teďkom já když zmačknu Včko, tak mi to otevře, že jo, pracovní prostor, Windows, jinak prostě když jsem ve hře a mi to otevře prostě nějakou lištu. A co je na té liště? No, to je pracovní prostor z Windows, jinak rychlé poznámky, nějaký ty, a já prostě nemůžu nic. Ale já tak v to tom máte, se že nemůžu se hýbat. vám to čeklo zpátky. Tak to vypni, vole. No, nemůžu. To není ani křížek, já musím dát V a nemůžu se hýbat, když ne. Já budu muset asi vypnout GTAčko. To snad ne. Tak to tu ještě nebylo, vole, to tu ještě nebylo. Já to budu mít hned. Jo. Tak nejdem ty závody, tady nedávkujem. Když už jsme dali Počkej, vole, tak rádio vlog, nebo... to počkáme, on se hnedka napojí, vole. Prostě. Tak já to teda vypnu. Jo. Dobrá, já vám pustím vážení na chvíli hudbu, já si na chvíli odskočím, pokud chcete, tak si něco doneste, napište do chatu, že s náma třeba chcete hrát, ale PC hráči, bohužel. Konzolisti mají smůlu, já za to nemůžu. Mně nefunguje vůbec klávesnice najednou, prostě mě to otevře prostě tady tu lištu a já to nechci. Hele, tak to Já vyčistí jsem prostě něco oknem. zmáčkl, jak jsem přišel. Jirko, vyčistí to oknem, víš co? To zabere vždycky, To vole. zabere, no. Vyčistíš i tabulky, klávesnice. Počkej, a tobě nejede klávesnice, nebo co? Nejde? Jako jde mi, ale Začni já zmáčknu V a mě to prostě otevře pracovní prostor, že jo, dám a jako Ačko a dáme to nějakou lištu a dám Dčko a vy prostě mi to dá pryč. Esko mi to ještě otevře. Poslouchej, Jirko, Zajímavé. vytáhni ji, trošku s ní zaklepej, protože určitě bude od těch brambůrek, že jo? A pak ji tam zastrč zpátky. Jak to vyklepává, ne, teďka? Sakra, tam vypadly. Vypadl mu kombik. Jinak, Michale, Battlefield 5 asi zítra nějak, možná odpoledne, ale zítra bychom dali 5M. Já si to musím updatenout, takže budeme na nějak... V kolik, ale? To si nám stává s váma. 10 až 12. Okay. Už budu vzhůru.
Tak to já tady... A teď zmáčknu V a prostě to nefunguje, kámo, tak já to jdu zkusit. Já si dám teda na chvilku pauzu, snad někdo přijde, napíše, jo, mám PC verzi, klidně i z Twitche můžete z Mixeru a z Mob Crash Studia prostě napsat PC verze a přidat si a půjdeme ve 4. Co je to ty klávesnice? Počkej, monitorujem. Takže jeden jede klávesnice, další vole ten jde na čaj, nebo ne, co? já se jdu jak včely, jak to dělají včely. Oni nechodí na záchod, ale my jo. Na klas 2. Na chvilku jsem tady. Jasný. Ale masér šel na klas 2, nebo co? Tak co, klávesnice už funguje? Já ještě musím zapojit, a to... Počkej, to by fakt jako přestala jet, jo. Ne, ona mi jede, ale prostě otevře... Jo. Ale to bys mohl dát zítra s náma, vole, tu 5. To je docela prdel. Tady budeš zítra, nebo? Jirko. Nevím, vole, Jirka klepe klávesnici, vole. A? Takže nenatáčím přes Twitch, streamuju přes streamovací službu na Twitch. Jo. Což myslím si, že Twitch je lepší než YouTube, jo. Ne? Rozhodně má lepší kvalitu. Jo. A Mixer taky. A i celkově je to prostě ten dashboard a všechno je takový přehledný ten chat. No a já než se s tím seznámil, trošku jsem byl zmatený, protože když přejdeš z YouTube, tak je to pěkný binec v hlavě a tak. Takže jako nevím, no. Hele, takže když hraješ, máš tím pádem i BF5, co? Já? No. Jako Battlefield. Já nebo kdo? Ty? Jasně, ale na P4. A to se taky nekrosuje, že ne? Nevím, ale to vůbec netuším. Vím, že Fortnite se krosuje. No to jo. Pak Dauntless. To nemám. No. Ale teoreticky je mi to jedno, až koupit co chci. Hele, Dauntless je zadarmo. Klidně se podívej. Ona si restartoval kompl, ne? To byl Jirka. Jo. On pak napíše v nejhorším do chatu. Jo. No a my bychom měli aspoň třeba i ty závody nebo něco to zkusit, že jo? Než on tady bude. Já si zatím vytuním auto, hele, jedno. Aby jsme tady nečekovali. Teď tam hodím waypoint. Waypoint. Tady nějaký golf nebo co? Ale hele, jo, je tam i tenis, že jo, ale zítra určitě to 5 dáme, hele. Já si to updatenu mezi tím, takže... To máš, hele, jestli máš ten launcher, tak to se updateuje během fakt chvíličky. Takže já tam musím mít strčený ve Steamu, jinak se mi to nesepne, že jo? Jak víš co, jako GTAčko, že jo? No. Jo. A já to tam mám... To jsem právě nevěděl, říkám, ty, koukal jsem, pak jsem zjistil, nikde žádný návod pořádný, pak jsem se podíval, aha. No jasný, no. Ty si chlebík, já ti ukrojím. Takže asi to. Nejbližší od nás, já nevím teďka kde jsi. My jsme spolu, tady nevím. Co tu Nírna? Ne, ty jsi kousek ode mě. Nebo jako závod, no, nebo co? těch 16 to bude asi závod, ne?
Ne, to jsou bunkry, závod je tady nahoře. Tak ale počkej, vole, že aspoň vytuním kárku a můžem dát. Ne, počkej. Kousek, hele, kousek pod tím tuningem, jo? Já si jdu k tobě. Počkej, počkej, já teď nechápu moc, co děláš, vole. No ale zaber. Pojď se, to nekouše. Ani blechy to nemá. Papír, kdyby měl blechy, tak je to katastrofa. Žádný auta tady pořád. Já radši se dívat nebudu, já chci do garáže. Pěkný, stačí. Kolik je, vole, malé? No, já jsem myslel, že 10 a ono je 9. Jak ty... Ne, protože já jsem jí popřál, ona má 20. Já jsem si to splet, že? Protože v ten den jsem toho měl strašně moc. A v té garáži mi to tady pěkně zřídlo, jo? Já už tady nic nemám. Tady Porsche. Já jedu za tebou, jo? Jo. Kdyby mě mohli nechat vyjíždět. Takže, jo, ona je vyčuraná a všecko a víš co, po mně. Rozdědila jenom to nejlepší. Držkatá je, jak plech. Říkala vždycky babička, seš držkatý jak 2 plechy dohromady. Jo. Kde já jsem, kam já jsem? Já bych měl jet statunír někde dole, že jo? Ne. Ne. Stačí. Přinesi ten chlebík, si chtěla jíst, tak ho dones. Jo, ukrojím. Tam, že mě zas někdo odpálí, že jo? Doprava, doprava, jo, doprava doleva. Já pojedu ještě rovně. Ne, to byla zelená. Ona si restartoval kompl, že jo? No, musel nejspíš. Kam já to jedu. Popelnice, OK. Teďka zahnul pěkně pitomně. Aha, neposmívej se, víš jak hraješ ty? Ani nevím. Lídek. Když k tobě dojedu, tak to ještě vytuním a zadarmo, víš co? Na chodník. Ne, na chodník potřejí cyklisti. Hezký cyklisti. Ne, řekni železo. A už tě vidím. Nemůžu, bych dostal ban na Twitchi. Řekni železo, nemůžu, dostal bych ban. Cože? No, ty to přetlumuč v hlavě, ono ti to dojde. Jo, chápu. Je, to je pěkný. A zvedá se to i. Jako pružiny. Zvedá, ono to jakoby klesá, vole, hele. Když jedeš, tak ono to prostě samo klesne, vole. Čum na to, vidíš to? Když zastavíš jakoby, tak ono to samo, hele, teďka. To je hodně dobrý auto. Vypadá dobře, no. Někdy, třeba zítra chvíli, jo? Dneska ne. Takže... Můžu si ho opravit, můžu ho prodat. To je dobrý základ, hele, s opravou. 7,5 tisíce za opravu. Ty vole, to jsi teďka viděl na tom, na té minihře. Bodywork. To nevadí, to se sklepa. Díry se zadělávají vždycky. No tak nějak prostě. No já už to nečím. Mám u sebe... Hele zelený, mám prachy zelený, co mám v kapse, tak to
Nebo v bance? Obě jsou zelený, vole. Ty nahoře jsou banka, ty dole jsou kapsa. Aha, tak to už jsem skoro mimo cash. No, cash jsou ty spodní, jo. No, a tady mám 72 000. To je... Výfuk. Výfuk. To je trošku divný. Jsou spoilery nebo... Kach, no. No já toho tady moc nemám. Ne. Na vytunění. No jo. To je loser auto. Ale to auto, co ti jebe, to je úplně nejvíc. To já neříkám. To má nejlepší ovladatelnost. Ta kometa, co máš, nebo co to máš? Tady nemají zrovna napsaný. No to Porsche, jakoby, že jo? Prostě Porsche. No. Oni jsou tady dvě, jedno potom ještě nějaký Kometa GT a to je ještě lepší. Jak se jmenuje, no? Slyšel jsi? Neoere? Ryba! Je, Pipi. Kina. Nana. Ne, No. Tak to je možné. Jo, já jsem teďka kvůli tomu zapovídám, jak to mám... No, dobrý. Tak můžu odejít? OK. OK, vypadá tak červená, ale přitom je to růžová. Cože neony? Ty se zbláznil, vole. To víš, musím si vidět na podvoze. Ty dáš oranžovou a růžový neony, ty vole. Má tam svoji káru. Já si nastoupím klidně. On tě schválně poslal a říká, tak já si nastoupím klidně, víš? Jo, ten nějaký Ron mě tady otravuje, já nevím, co to je. Jaký Rona ignoruj. Počkej. Tak ale chceš dát závody, než se napojí Jirka? Jo, teď na ně jedem. Akorát mě koriguj a nebo bacha, tyhle zatáčka, já čučím do mapy trochu. Teďka doleva. Jo, a znova, že jo? Jo. No vidíš? Nice. A pak, že nemám mít růžový neony. To jsi tam mohl zajet? Teď já chtěl, já jsem obyle vystoupil, sorry. Počkej, já teď mám dát jenom Enter a ono mě to jako napojí k tobě. Jo, měli bychom být stejným lobíčku, víš. Jsi si jistý? Dobře, tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. Já už jsem to potvrdil. No, já si nemyslím, vole, ale uvidím. Aj, budeš tam, neboj se. Nejsem, vole. Tak to vem přes home, nikdo tady zatím není. No, tak si pořídíme. Ušuj. Já tě ještě radši pozvu. Ne, počkej. Ono by to mělo jít. Join. Už bych měl být jo, u už tebe. tě vidím. Tak běž. Vidíš? Jirka, Discord, jasně, sorry. OK, v pohodě. Jsteš tam, jo? Je Jirka tady. Koukej, jak se to joinuje, vidíš to? Ne, asi. Já měl pravdu.
Jo, už tě přetáhnu. Tak super. Přetáhnu tě jako předkošku. Já Co? Já jsem vypojil tu klávesnici a najednou jsem vás neslyšel, ne? A nevím, co se stalo, protože mi to odpojil, jakože už mi to funguje. Ale odpojilo mě to jakože z internetu, nechápu proč třeba. Já jsem musel, že vypojit ten kabel a znovu ho napojit. Počkej, ahoj Anonymáku, vítej u mě, samozřejmě pokud máš GTA 5 PC verzi, klidně k nám můžeš ještě přijít, zahrát. A teďka Úplně mi to předělal mikrofon. Abych řekl, že Bill Gates si z tebe dělal šprým jenom. Nebo spíš Windows. No, Bill Gates, vole. Já jsem tohle měl taky, já jsem odpojil párkrát a pak se mi taky dokonce stalo, ono to může být i updatem. Dobře. Cože? To pojedeme takový závodíčky. Mně vypadl kousek mezerníku, že z klávesnice, když jsem do ní jednou bouchl. Mezerníku, ale. Jako prostě z vnitřek. Jo. Jako ale on drží, jo. To je plás, že já se budu kupovat mechanickou klávesnici, to je klávesnice za 200, kámo, když se vždycky jednou bouchnu, když mě zabiju ve Fortniteu. To dělá strašný bordel, ty mechaniky. No to jo. No ale jsou kvalitnější. Ale tady jde o to, abych... Počkej, já jsem si nevsadil. Dobrý, už jsem si vsadil. A jsou lepší, jakože jsou rychlejší a tak. Tady jde o to, že když se mně tohle stalo, já jsem vytáhl klávesnici a pak mi to vyrušilo celý ovladač na to. Na síťovku. To byl jeden update. Co máš za auto, vole? Já mám to svoje, nebo co to je? Ne, tak nemám. Ježíš, to je loser pomalý. Já teďkom vyhodím ty bordel, co vypadl ty kousky těch hej, drobůrek máme z toho. zmáčknout na respawn. Já zapínám GTAčko. Jo, my zatím závodíme. Jsem viděl, no. Já se mohl jenom dívat. Tak jo, botíku, ale příště si tam napiš botík, že jo? Nebo já nevím. Vy to máte každou chvíli jinak a člověk to má, jak to má rozpoznat. Dement. Ježíš, proč, vole, do mě naráží ten kokot jede? To ty jedeš, vole, s tou oranžádou. Ne. Představ se, že ne. Jo, dobře, se tam vyslyčnu. To však protože on do mě, vole, to namrdnul, vole, že jo. Já jsem... Jinak bych ho nechal. Já jsem trošku mimo trasu. To prčic. A teď jak zpátky. Mimo trasu. To mě nepřekvapuje. Ještě, že jsem si tam nedal litr, jako. Mohla jsem si dát litříka, vole. Mě závody jdou docela, hele. A ne. Prostě tak tady jsou ty zatáčky ostrý kolem té vinice. Doufám, že si to nebudeš měnit, aby... Počkej, F-kem, když já se můžu respawnout, ne? To mačkám, ty kráso, to nejde. Tak hlavně, že mi to tady píše. Ty vole, to je ostrý, jak jsi měl tady. No dobrý, týpek to projel rovně. Napsal jsem to, aby si věděl, že jsem to já, dobrá no. Tak jo. Hlavně si tam aspoň nech to logo, já si to potom zapamatuju. Nebo co to tam máš? Prej varování. Proč? Jsem tu. Jo. Což je jaký varování? Já si se musím... Varování. Brávorání, já se musím vrátit. Já si budu kupovat klávesnici mechanickou. Co si budeš kupovat, jako nějaký no-name nebo něco? HyperX nebo Corsair. No Corsairy jsou dobrý, hele, dělají nejlepší paměti. Aha, koukám, že tady... A pak ještě podložku přes celý stůl. Tak si kup z mýho e-shopu tu humornou, co tam mám, ne, na merči. Za 120 korun je velká jak kráva. Nejde do toho storage. Co to je nějaká silikonová? No, oni mají tam kvalitní, dělají. Dobrý, že GTAčko můžeš hrát, i když jakože ne online, že nemůžeš hrát. Jo. Bez internetu.
To není San Andreas. Mě úplně rozsekal kámo to GTAčko na mobilu. Ty vole, já snad vyhraju, vole. A hrajete jakože nějaký race? Jo, proti nějakým týpkům mají. On ti tady... Já by dal ve 3 klidně. Jo, my tady jsme ve 4. Já vyhraju, volové, já vyhraju, je to tam. No jo. Hele, a na to se napojili lidi okamžitě. Víš, že ti napsal nějaký Jirka z Discord? Jsem já. Na Discord. To jsi už vlastně říkal. Počkej, koukneme se na Masera, co dělá. On je poslední. No, teď já jsem tady zajížděl, objížděl, hledal jsem cestu. No. A nic jsem nenašel. A jinak bych poslední nebyl. Já se divím, že jsi nevzal toho svýho trpaslíčka. Teď jo, já ho teda pro nemám. myšmoulu. On se mi ztratil po cestě. Na tom hejstu. Tak si ho tam nechal. Já ho tam nenechal. Takže dáme asi free, aby se na nás mohl napojit. Jo, nebo ne? Jo. Já se můžu napojit, myslím. Jo? Ale mi to hodilo do toho story, jo, já bych si dal kam. Hlavně to, jak budeš jet prostě po, jakože, že jo, tím, že nepojedeš jakože prostě po straně, že bychom jeli, to bych nějakou mapu, by to chtělo. Co to je po straně? No, já nevím, jak se tomu říká, jako prostě ten... Po boku. Ne, že jedeš prostě... Jo, já vím. No ale to není ono, my jezdíme normální prostě racy teďka. OK. No ale to, jako to právě bych si taky zahrál, něco, co je prostě těžkýho dojet vůbec. Bych chtěl. No já vím, co myslíš. A já nevím, jak jsou potom nějaký prostě vytvořený mapy od normálních hráčů, že jo? Od moderů a tak. Jo. Já jsem dřív taky trošku já zase modoval, ale už time asi and out to nemám loading. koule. Asi s týmem. Je to zase, kámo, mě to nehodilo do toho. Do onlineu, what the fuck, mě to prostě vyhodilo. No ono tě to nejdřív hodí do offlineu, víš. No a dvakrát už mě to vyhodilo. No a mě občas si to stává 4krát, volají. To je hrozný, ale... Jakože mě se to na 4 jo? Takže... Jak to dlouho ještě? Tady se mi to houpe, jako kdybych padal padákem, ale ono jinak nic. Mě taky no. Takže... Tak já zkusím najít to. Tak máme se odpojit nebo co? GTA... Já ne, ani nemůžu. 5. Ty jsi to vlastně Masér ani nedojel, že jo? Ne. Oni ho chudáka diskvalifikovali. Ne, ale dostal jsem 600 babek. Ty jsou... A už. Cože? No 650 nebo kolik jsem měl. Ty už to máš načtený? Jo. Já furt nic, vole. Jo. Joinuješ teďka. No už jsem tady. Tak počkej, pozveme toho. To můžeme jezdit klidně ve 3, že jo, to je úplně... Jo, máš to tam, Jirko? Já mám ještě ten loading. Hele, nezapomeň to potom toho, ty jsi host, že jo? Jo, nezapomeň to prodloužit, jinak ono se to zapne, vole, bez něho. Jak se to prodlužuje do prčic? Wallride. Vpravo dole je to někde napsaný. Extend. Máš to tam? Ne, já tady mám invite player do 17-16 sekund, jako. Yikes. Second in. Ježíš, to je zase ten Jeffrey idiot, vole. No. No hele, už se to startuje. No, už se to zapne, hej, ty vole. Ještě se mi to loaduje. Já zatím on už to zapl, Maser, vole. Já to nezapnu, se to seplo automaticky. Máš na to... Ne. Hýna ozvěna. Sadíme si litříka. Ty vole, co to je za barvu?
Snad ne, no. Já už jsem viděl hodně ksichtů v GTAčku, ale toto prostě nechápu, ale jak se to vytvořil. To bylo... Jak jsem ti říkal, prostě se vybugnulo, GTAčko, takhle to zůstalo. Let's go, Je to baby. růžová nebo fialová, tyjo? Ty jsi který, vole, vlastně? Já mám to Ty jsi ten Prime žlutej? auto. Ježíš, to je popelnice zase. Bych chtěl něco takový, co bude docela dobře. Jo, tohle, kámo. Kamaráde, to než se rozjede, tak vy budete zase v cíli, že jo? Tak proč si bereš takovou popelnici, vole? Tam jiný nebylo. A ještě jsem dal aj... Toho týpka ještě doženeš, on se tam vymlel. Jsem já sebral ten sloup. Počkej, ty jsi ten žlutej, Ne. nejseš, ale ty jsi ten fialový. Fialovej, no a je to taková růžovo vyblito. Jo. To chci, aby tady byl Jirka, vole, to byla větší prdel, ale můžeme hrát klidně ve třech jen. Ty závody. Teď hledám tu mapu. Je. A pak bychom mohli dát teď dran, že dva utíkají a jeden snipí, nebo dva snipí a jeden utíká. Já bych chtěl spíš nějaký Já bych chtěl hejt, strašně ten Prison Break dát, No. vole. Jako na závěr, aspoň kdyby se nám fakt poštěstilo, tyjo. Že? Bylo docela dobrý, já jsem tam aspoň jednou umřel. Za čokoládu a ještě Ty dál. vole, to auto tak hrabe, co ti jebe? A zase kam, aha, teďkom time out, no, tak Hej, ten sápek už je pryč. Taková šikana tady. Já si myslím, že Maser to zase nedojede, vole. Druhý kolo jedu. Jak na to, že je to popelnice, je to týden před vejplatou, ty vole, tak jako docela sedí na ty silnici, no, ale... No tady to právě hrabe jako kot, ale je to rychlý jak svině. online. Jasně. Yes, teď už... A už dojel, já jsem ztratil dveře. No já už jsem dojel, no. Jo, ty už nemáš kapotu, koukám. Ne. Já větrám, víš, za deště musíš. A nemáš ani dveře, vole. Jedny mám. Jedny minimálně mám. No tak jste mě mohli aspoň nechat. No abych tě nechal, ale ten dement prostě, vole, to chtěl dojet. Jak to vypadá s tebou, Jirko? No ještě loading, já jsem z toho nevšiml, ono mi Jasně, to... anonymáky chápu v pohodě, protože tam vůbec nic nebylo. 12. Tak co, jdeme zkusit Prison Break? No, můžem to zkusit. Tak co, dáme free? Jo. Okay, free. Asi musím leavenout, co? Free. Musíš dát free mode, že jo? To nemůžu dát bot. Jo, on to ještě nedojet. Teďka jste si to prohodili, že jo, hoši? Jak říkal Jirka, lupínek po lupínku. Brambůrek po brambůrce. A ty Arena Wars jsem ještě nikdy nehrál.
krása. Co tady je za barák, ty vole? Tak kdo to joine? Tady se sjíždí já. Timeout, kámo, vtf, však já jsem to kontroloval, kámo, tak co to bije. Teďkom už, kámo, prostě si dám online a budu prostě už čekat jenom. Ty to nechce pustit, jo? Ježíš, Rone, táhni. A vůbec tady neprší, ne? Prší jak svině, no. Jako venku nebo ve hře? Ve hře. Kdyby venku, ty vole, tak jsem takhle spokojený, aspoň 2 dny. Není voda. Mě to nevadí, klidně týden, kdyby pršelo. To je nějaký house zas na prodej. A to garáž do prčit. Kámo, teďko pokud mi to řekne, že timeout, tak kámo, budu celou dobu na tom. 80 000 za to chcou. 200 000, když si koupím garáž. Nebo to koupím celý. A teď nemáš stejně auta, vole, který bys tam dával. Právě. Nemám cash ani. Kolik máš cache? Já nevím. Bych se musel podívat do banky. To vidíš normálně, hele, vpravo nahoře. Musíš dát Y dej, nebo Z. A nahoře si ti to ukáže. A abys to schoval, tak musíš dát ještě 2krát a on ti to ukáže i mapu. Vážně? Ty jo, nevyjedu normálně ten obrubník. To je tak nízký, vole. Neukazuje. Asi jsem bez peněz. Vlastně někdo pozval, nějaký RK na hejst. To ne. Tak jako, hele, jestli se chcete jako připojit, tak jako můžeme to zkusit takhle. No, leda. Ty vole, ty tam máš, hele, ty tady máš to. Ty tady máš petardu nalepenou na dveřích. Jo, mi tam dá. Ty vole, ničí autíčka, ty vole. Já to nebudu odpalovat, jsi blbej. Dobře, já to přijmu, hele. Jsme spolu nebo nejsme spolu? Já jdu vypnout a zapnout GTAčko. My dva jsme spolu. Okay. Ale Jirka není s náma. No mě to furt vyhazovalo. No. Jsme třeba 5krát. Dobře, já to potvrdím a uvidíme. Tak to lívnem, není problém. Jaký cash by se hodil? No proto musíme dělat hejsty, pánové. Joinuješ se? Je to za 630 000 aspoň. No kdybychom udělali toho, ten hejst Bogdana, tak tam můžeš mít až 1 000 000, že jo, za jeden hejst. Pak si mohl koupit autíček. My jsi koupil akorát starou babičku a ta by ti ty autíčka. Proč neposlal invite, vole? Já nevěděl, jestli se invituje, teda joinuješ, tvoj table. Je tady... A on tam je bez tego. Ne, je tady ještě místo. Okay. A však čekáme na Jirku, ne? No, Jirkovi se to nejoinuje, ne? Nebo jak to máš? Já se nemůžu na teď tebe. Teď jsem to zapl. Já nevím proč, ale nemůžu se na tebe protože už tady je full, že jo? Tak se vidí nějaký prachy. No, bez tak mu dají 1%. Ajď jo. Ťukám na vaše dveře.
Ty budete škaredá ženská. Takže ty hraješ bez nás, jo? Na jednu hru hold, no. My si můžeme třeba vyzkoušet nějakou tu mapu, co jsem si stáhl. Okay. Jo, ty, aby ses mohl jako ty mapy to, tak potřebuješ jít na internet, tam se přihlášíš na ten, jak se tomu říká, na social klub a tam vyráš, jo. Ty, tak to bych mohl, jakože. To bych mohl prcínkat. Tak jo, Hamra máme ukrást. Jo, tak ty děláš jenom nějakou misi, ne? No, asi jo. Říkám, to je jenom koželuch, nějaký šplouch, tyhle do vody. Tak to máš maximálně za to 15 000. 330. Jo. Ale to není špatný. Tady píše Felix 0232, go. To nejde, vole. To je jako co? To je Felix je vodka, jo, ze streamu. Ne. Jo, jako v GTAčku. You'll find the Merryweather insurgents on exercise at Davis Courts in Blaine County. All right, people, doesn't matter what order you do this in, just get it done. This will pay well. No questions asked. We never met. Jsme ubrali jenom trochu, 29 jsme ubral. Mně to ukázalo 28. Jo, já tady poslouchám ještě něco. Bože. Applying? Jasně. Ježíš, po to pojedeme do nějaký banky nebo co nejdřív? Bože, kuželína. Co? Kradení auta. Já jsem ready, nevím jak. Tak jako teoreticky já můžu založit ty hejsty ty, že jo? A tam můžeme ve třech jenom ty v té, víš co, v tom bunkru nebo jak se to... Jo, a že jsi to neřekl dřív? Ne. Jo, a ty jsou jako za hodně, no. A ty když dokončíš, tak máš milionu. Aha. Ježíš, to je to matting. To jsem taky nikdy nehrál, bo. Víš co myslím, no, ne? Zhruba jo. Třeba jo. Ne, zhruba jo. Prostě, když se to udělá, budou prachy, když ne, no. No ale já myslím, ten typ těch hejstů tam... Jsou ty hard. Myslím, musíš ukrást deluxa a takový, vole. Jo, takže čorování autíček, tak proč ne? Debil! To AI. Tak mám to nachystat. Jo, klidně to nachystej. Já dám ještě tak. Máme skoro 6hodinový stream, to u mě dlouho nebylo. Kolik většinou děláš? Tak 2,5, maximálně 3 hodiny. Podle toho, jakou máš náladu a kolik lidí. Jo. No já mám spočítaný, že ty 2 hodiny, když mi to nedá k ty 100, tak to nemá cenu. Tady nečekám, že tady bude nějakých 400, 500, což bych byl spokojený, že jo? Má to, takže... Já jsem zajel špatně. Online... Já jsem zajel špatně. Jobs, play jobs... Ale vyhnul jsem se zatčení. Tak jo, jak to lívnu, dám escape, že jo? Možná, že zkusím toho Felixe, kolik jsem to říkal? Felix 032 a 0232? Třeba by to přijmul. Jsme měli 4. na hejsta. Já se chci ještě pak s dcerkou dívat na pohádku, než usnu.
Nice, jdu zapnout ten job. Dobrá, pomáhej lidem, že bych se na ně vystral. Yes. Kdyby to šlo, tak vezmu, jak se to říká, ten nůž odlamovací a ohříznu to loadování. Co jako? Počkejte, já za chvíli pozvu, ale. Já bych měl být, já už jsem na ulici. Kriminální poškození. No, výborně. Já vás jdu pozvat, jo, jdu vás pozvat. Počkej, ty vole, já mám nachystaný hasty už. Aha, já jsem si myslel, že půjdem ty. Tak ale jak chcete, ale ať si rozhodne... Já chci hasty, dítě to mrtvý už nějakou dobu trochu víc. Tak dáme tady ty jedny závody, kam, aby jsem si chtěl vyzkoušet závody. Uděláme to takhle, závod dáme naposled, ano? Teďka zkusíme 2 hasty, ať něco děláme a nazdar. Okay. Dobrý. Myslím se lekli, že máme další problém. Počkej, teďka je tady jenom krátký intro. Poslyším? Jo, aha, ty máš to. Skoro intro, že se nedají urychlit, vole. To bych chtěl taky oříznout nožem. Všechno bych to ořezal nožem a co by nešlo, tak bych to začmáral a bylo by. Event over. Už jste mě pozvali ještě, ne? Jo, je tady... Furt mám intro, vole. No. Počkej. Ale toto půjde, nebo? Nějaký Martin mě pozývá. Neznám. Bez tak ty tam ten cápek. Jo. Já zkusím toho Felixe, jestli si to pamatuju správně. Že prej neznám, vole. Tak víte co, já se joinu. Martin, neznám. To seš ty, jo. Oh, bože. Tak sorry, Marťa. No jasně. Zase mi zůstane auto na silnici a už ho nenajdu, tyjo. To je prostě brutál zbraň tohle. Ty vole, tak rychle, dokecej. Jo, už nemůžeš. Moment! Jdu si zaplavat. Přikerli. Jo, jinak, ještě abych to vysvětlil, musíte se ke mně připojit. Musíte se ke mně připojit do lobby. Jste se pojil. No ale jako do session. Jako v sociálu? Ne. Víš co myslím, ne? Jo. Na server. Jo, no, tak... Mi to tady neukazuje teďka už. Jak neukazuje? Já jsem se joinul na tebe. Aha. No, takže bych měl být s tebou. No, jste jako oba u mě na serveru? No, Jirka tam asi není, já nevím. Jirko, jsi doma? Já tam jsem. No. OK. Tak zajďte tam, kde jsem nahoře, jakoby. Jsem v tom bunkru, nebo co to je? No, asi... Já myslím, že musíte ke mně jakoby vstoupit do té místnosti. Tady to funguje trošku jinak. Myslím, že jsem s váma. Já si mrknu... Asi ne, no. Tak ty mě můžeš pozvat, že jo, tam. Já to právě nevím. Jo, musíš nás přizvat do bunkru, jinak se tam nedostaneme. Ale jako jste u mě, no, jo? Já jsem se koukal na mapu a nevidím tě tady, jo. OK, protože já mám asi to intro furt, no. Připojuju hej, ty vole, se. to je nekonečný. To je, já se na vás připojím.
I Saša jede, nebo co? Ty vole. Lestře, držu muž. Ne, ukecanej, co? Jo. No, skončí. Já jsem se zrovna připojil. Já už to tady mám. Ne? No dobrý, tak hele. Zkusím vás pozvat nějak. No, Musím vás nejdřív pozvat do toho Sekura. Myslím. Možná ani ne. mají tady špatný den. Dneska je sobota. Sobota je cool, co blbneš? To je nějakých... Jak ty to tam máš, Jirko? 134 nějaký čísla invite mission? Co? Tady chodí samý invity, ale jakože by to... Počkej, jste tady teda? Jirka tady je, jo, jste tady, počkej. Teď vás pozvu, ticho. Počkej. Já bych potřeboval si dát prachy do banky. A to nemáš potřebuješ, to nemusíš. To je zavazí. Tak to auto chci, stůj! Tady. Ale máte to tam, teď to přijměte a vás pozvu semka. Jo, já se nepřipojím, jenom... Jo. Ale to mě nikam to je tohle auto, kámo, co jsem kámo, šobl. To snad není Tak, pravda, doufám, že jsi to neviděl na streamu. Já se tam joinuju a ona vystřelí z lauče, tyjo. Teď myslím, že vás se můžu nějak pozvat, vole, ale jak? Okay. Já jsem to tam měl. Já ještě... Jo, tady. Já ještě nemůžu, já jsem říkal, čo byl mega dobrý auto, kámo, to bych chtěl strašně. Ježiš, tak ty auta na ulici, kámo. Teď jsem mě pozval, pojďte sem oba. No, už jedu. Já nemůžu, kámo, já rychle jedu k tomu. On má zase slízly nebo co? Já to volám Lestrovi. Počkejte. Nazdar, Doufám, že budu moc u mě XXX Giliku. Pojďte ke mně do toho bunkru, Jirko. Ne, tam budu, kámo, já to nemůžu, já to přijmu. Ne, kámo, on je u mě tady, ten policajt, kámo, já dám, že tam budu moc zajet. Možná to půjde, bych byl mega naštvaný, to auto, kámo, potom to auto můžeš koupit. Jo, koupíš si jich třeba 30, ale už tam otevři tu konzervu a zales sem. Jsem tam, kdyby něco, jo, jsem tam. Díky, vítej u mě a doufám, že budeš chodit i na něco jiného. A pokud máš GTAčko 5, klidně můžeš jít s náma. Počítačovou. PC verzi. A teď pojďte za mnou ještě. Jo. Já bych žaludek. A kde jsi? Jsi venku nebo co? Vevnitř, vole. Vevnitř, já jsem? Buff. Já jsem vevnitř. Tady bunker jsem měl, nebo jakože. Tak to přeskoč. A už. Já jsem měl tady ten jackpack. Nevidíš na mapě, vole. To tě nevidím. A tady. Jo, tudy, já jsem šel do těch špatných dveří. Tady minigun, kámo, můžu si ho vzít? Tady žádný zbraně nejsou. Kecáš. Je tady minigun. Aha, tak to beru. To nemám ještě do výbavy na poličku. No, to už tě vidím. Máš je to plazma dělo? Že bys se mohl vystřelit za 500 000. Hele, a že byste počkali na tu naši nádheru tady, co? Ne. Jdeme, boys, jdeme přímo do místnosti. Jo. Tadám. Ježíš. Výborně, konečně si zahrajeme hejsty do prdele. To se skládá, kámo, z 30 monitorů. To jsem viděl jenom u Jirky Krále, tohle. 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, jenom ta půlka je 20, takže asi ze 40. Mně se to tady pěkně expí, jenom že se tu hejbu. A jenom ten Vader už tam ty biliardy, ne? Budem se líbat, radši ne, viď, ještě bys dostal pár od ty kšotovky, ale... Jo, máš to na Xboxu, hele, Xbox verze asi taky nefunguje, co kluci? Nefunguje, no. To je škoda. Lester. Nezvedej, žádný Lester nezvedej. Nic tu nezvedej. Zvedej jenom... Teďka jenom je nějaký tutoriál podělaný zase, hej.
než normálně zapneš hejs, tak to je 1000 let, vole. 1000, vole. Mohl bys zvedat tady tu krasotinku? Dobrý, ale jdeme. Tak co chcete, hele, co chcete z těchto 3, řekněte si mi to úplně. Já si vyberem Mazer. Jak si mám... A je zkušený. Jak si mám vybrat? Ne, ale tady z těch 3, vole. Ale počkej, tamhle je nějaký, to je z toho filmu to prostřední, ne? Tak chceš toto? Tak dáme to prostřední. To, pokud to jsou ty auta, tak ty jsem se splnil, takže jsem tam přijel na té mojí lítající motorce. Doomsday, hasty jsou easy. No jo, že... Gilíku, tady je problém, že když mi dáme nějaký haste veřejně, tak oni se tam najoinujou, nebo se joinujou, ale pak to hned lívnou, anebo když už jsme v tom, tak to celkově lívnou. Máš tady nějaký auto? Jo. A kde? Já mám auto tady, vole. To není ono. Počkejte na tu děvčicu. Ježíš, já jsem vyjel do bunkru, já jsem já jsem idiot. Píkaču. Kam ještě, tak to se šlohnem. Proč jsem vyjel zpátky, vole? Mám dopravu. Pěkně. Mám ho dřív. Ne. Hej, on je ozbrojený. Mate. Už není. No, masáže, tak. Musíme tam dojet na Dojedem tam, neboj. To je docela daleko a někdo bude muset jet vícekrát a my to ještě budeme muset přesperovat. Já nespreju. To jsem ani nikdy nehrál tady ty mise, hele. A to jsou vlastně jenom setupy, že jo, potom na ten heist, jako. Ale a proč je to, když se stmívá, co? Já se bojím. Tak prostě tudy nechci. Nice, tak jsem to za zkratku přes řeku. Pěkně mase. Čím to zase jedeš za plechovkou, puc? Co, ty své auto jsem nechal na silnici, to už je druhý. Nebo třetí, možná čtvrtý, já nevím. Každý heist, vole, ztratí jedno auto, vole. Ty vole, odbočuj. Já nevím, taky jako žluce pomalý auto. Já jedu bezpečně. No tak ne, no. Hlavně rychle. Okay. Jinak pro toho, kdo se ptal, vole, na streamu bychom rádi hráli, že? Ty ale nemá. My jsme hráli? Ty vole, ty Jirko, co to máš, vole, taky za trakář, vole. Tak abych to řekl za tebe, protože se slagnul, my bychom hráli hejsty, jak jsou normálně, ale prostě jak jsem říkal, tak to nejde z toho důvodu, že to každý olejvuje, no. Asi čuměj do mobilu, nebo... Díky za boost. No, ten ti moc nepomohl, když jedeš do lesa, vole. No já si to beru zkratkou. Co? To byla zkratka, vole. Ne, já jsem tě chtěl vžduchnout tu zadku, aby se posunul. Počkáme na toho, na Mesra. Jo. S ním je prdel, když ho vidíš, jak řídí. Co? Hlavně v čím jede, vole. Tak teď mám káru, kámo, že tě doženu nahned. Počkej, já se pro něho vrátím. Co to máš? Bys chtěl vědět, viď? Mám traktora, nebo aspoň to zní jak traktor. Hej kámo, tak to neuděláš. Ježiš, sorry. Do prdele. Žiješ, ale ne. Ty co tam děláš? Hoří, vole. Hej, co děláš? To je plechovka, kámo. Co to je? To auto, kámo, tak to chci, kámo, to je mega hezký. A tady to už mi nezničíš. Co to je, ty vole? Já jsem nepřilepený jak na tom nalepidle, no. Jedem. Tady máte další. Už ti tam jede Mazer, jo? A vzadu máš taky další. Babičko, dejte mi prosím vás tohle autíčko. Já nechci vaše kolínko ani vajíčko. To není babička. Pěkný, Jirko, ale... Hej. Kam jel, vole? To byl nějaký děduš. Já se z vás poseru z vás dolů. Někam otočil. Co si budeš... Jirka zabočil úplně někam do džungle, vole. Já budu sledovat tu jízdu. Toho Mazera. Šoj. Vy si půl hodiny vybíráte auta a je vám to úplně k ničemu, vole, potom. No, k ničemu ne. Mazer to vzal zkratku přes horu. A zabil se.
Jenom ten výbuch, ne, vole. My jsme to nedali, kdyby něco. Jo, hoši, ne, máme ještě život, vole. Tady je to neomezený, pojďte, vole, jdeme je zabíjet. To snad ne, ty vole. Jdeme, pojďte mě No, teď pomoct, já se vole. snažím Jo, tam já jedu dostat. kam, já jsem čekal na něj. Na koho? Jsem tam. Na koho? Ty oni jsou docela ostří, ale prostě neumírej hlavně, jo. Neboj se, Tak já nejsem neboj Jirka. se. Já nejsem Jirka. Meky Meseru, vole. Mají snipy, ne? Nebo slipy? Mega sniperky. Jedu, už se blížím. Je, autobus! Jsem tady Já jaká. Jo. Už se blíží, tady už je skoro čisto, vole. Já jdu na to nejlepší, ne? Dávej, ženská. Já mám sebrat klíč? A já nemůžu. Jo, seber to, nech ho to sebrat, no, okej. Aha. To je jedno. Ať se cítí důležitý. Jo. Dobrý, můžeme asi vypadnout, ne? Ještě musíme tady otevřít tu garáž. A zdít ty auta. A jo. Jo, tam se nemůžu A dostat. my budeme brát 4, takže Kde ten to je, bude vole? první, což budu Kde je já ta garáž? samozřejmě. Tady jsou cápci. Jo, tady. Já se chci cít to modrý, kamo. Však on je to Heč, úplně mám jedno. jednoho, vlezte do garáže, hoši. To je nebejt mě, tak bychom to nedali, že jo? Jak nedali? Dali. Však pokračuje. Ještě musíš říct to auto kam v té garáži, bude se tam vzát kam nějaký jinak, ne? Počkej na mě, Jirko. Ježi, mám si vzal jiný auto, vole. Si potřebuju popojet. Já na něho počkám radši. To nevadí, počkej. pokud to nějak rozbijete, protože my ho musíme přesprejovat. Jo. Takže ono Pojď, se vole. opraví. Já radši na něho počkám, protože, vole, on je jaký zmatečnej. To dělají ty auta, já za to nemůžu, oni nejezdí. A my máme ten internet tam, nebo jakože, co to je, to červený, jak tam problikáváš, to, že po nás můžou jít cápci, ne? Jo. A tam ještě zůstalo jo. jedno, ne? Jo, počkej, vole, my jsme na veřejné, pro nás... No však jo. Pojď, vole, jeď, kámo. Jedem. Jeď za mnou, kámo. Jeď. A já tady je zrovna týpek s opresorem kousek od nás. No, tak to dopadne špatně. To je ono. Uvidíme. Teď se to chová jak mýdlo na vodě. Jeď! Bože. Ne, ty vole. Převodovka v čudu. Teď co mám na tom změnit? Tak jako všechno, nebo jenom Stačí přestříkat. Jo, jenom přestříkat. Bys to tam... Vezmeme si chromovou pěkně, jo. Okay. Jo. Dobrý, jedem. Zlatý DeLorean, houby, Počkáme. zlatý zuby, Já počkám na něho radši. Opravit. Sprejovat, primární barva, matná. Tak, nejdražší barvu na světě, zadarmo. Pojď, výjížděj! Už jenom 2 míle, yikes. Já na něho čekám tady, pojď, jedem. On je hodně rychlý. Že jo, že jsem hodně No, ale rychlej. Masr není rychlý, vole. Já jsem. OK. Aspoň dostanu více Kam kašů, letí, že? vole? Já už jsem se úplně lekl, kam letí. Myslel, že vole. půjdu do baráku, viď? Harry. No, jo. No. Henry, jdu do baráku. No, co teď? vole? Teď jeď. Já tě budu krejt. No, dobře. Ježíš Maria, to není kratší tudy. Ne, neblokujte mě. Hele, ty tvoje zkratky už radši nech na pokoji, No, jo. teď jsou dokonalý. Ty auta nesmíš rozbít. Hej, počkej, a vlastně ty jsi nám ještě neřekl, jak zemřít, nějak zbouchl v tom autě, vole. On skočil z hory. Ježiš. Já jsem neskočil, já jsem najel na silnici, ono Já- se to narovnalo a najednou to explodovalo, tak jako.
A jo, tam bylo ještě jedno auto, já jsem to jenom narazil, no vybouchlo, ale já jsem přešel. Takže... Počkej, ty musíš jít ještě pro jedno teda, nebo ne? Jo, já půjdu ještě pro jedno. Tam zůstalo v garáži nějaký jeep, nebo co to bylo? Jeep? Skoč do garáže ještě pro jeep. Tam skočím. Dej mi hydru a budu tam hned. Kamo, jenom zadek jsem poškrábal, to je jediný. A se tam bude takový 3 protiajčáry. Wow, teď jsem ho zajel až do potoka, ty vole. To by bylo hodně špatný. To jo, no. Na nic, že po nás můžou jít cápce. Jo, ale máme čisto kolem sebe. Zatím. Ten opresor jel někam do města. prčit, stůj, ty kráme jeden! No takže taky jel skoro do potoka, koukám, jo. Hele, mám tady nějakýho... Zase, jo, to jsem já, aha. Jedno auto už máme, jo, já teď budu muset jít pro další. Jo. No už jsme skoro tam taky. To je docela daleko, to bylo nějaké míle, když jste ho šli přesprejovat. Tady musím... Víš, co bylo nejhorší, já vyjíždím do kopečka, takový krásný auto a já musím v téhle plechovce. Kam tadyhle auto je hodně rychlý, on nemůže lítat. Ten Luxo je dobrý, vole, a jí se dobře řídí. Lišeko mě se taky dobře řídí. Dobrý, jsem tady. Tak. A to mám ještě 800 metrů. Popelnice vyhni. Já jsem to ani nějak neponičil. To prd. Tak. Kdo vás učil řídit? Já ne. $300 metrů. Kam mám zajet, ty vole. Jirko, já tě mám naložit nebo co? Ne, musíš to odvízt tam dolů. Kam? Tady není silnice. Jo, tamhle. Nevadí. No já zajdu pro další. Už tam jsou X, kámo, přesprejovali jste to jo vůbec? Jo. A co ty Majzre? Taky. Je poslední auto. Ty vole, to musí být hodně těžký auto, když na to je takováhle rampa. Zduř Bedvíku, vítej zpátky. Já ti jdu pokrýt Avengerem, vole, Jirko. Hej, ono to odletělo, já chci taky. Já jsem odletěl, vole. Odletěl? A co já tady mám dělat? Vařit ti večeři nebo co? Víš si zase, vole, vybírat auto, vole, který si dáš do garáže. Jo, to bych mohl, vidíš to. Ale já už nepotkám tam toho kanárkový modry. Jo, to je strašný kolos. Já ještě jsem nedopil za ty 2 hodiny to kafe, co jsem si udělal. Kam jdeš, doprava nebo doleva, Jirko? Doprava. Okay. No a kdyby to šlo... Teďkom jenom zatočím, ne? Vážení, a kdyby to šlo, tak zahnu na obě strany, jenže to by se mi roztrhla prdel. Hele, našel jsem tady nějaký vozidlo. Jo, já vidím, že to je 2 vrtule, kámo, bych tě nejraději ostřelil. Počkej, mám tě odstřelit, hele, jak čum na to, vole, jak je odstřelím, vole. Tak pojď. Tak až jdu na to. Pěkný hodiny, jo. To je takový luxusní, až je mi z toho trošku šoufl, když to tvoje auto klesne dolů, jak jsi ukazoval. Bez tak tady, kámo, takhle si jel dolů, ne takhle na mě. To říkám. Ty vole, proč spouchl? I na střechu jsem spadl. Ježiš, to jste to měli nechat mě, abych ho doručil. No. Ne, tak on bouchl v normálním autě. Tak to. Stůj nebo se vystřelím? Teď mám další. Tady ke mně přijelo. To jsi mohl vzít toho Avengera, že jo? Tady bys byl rychlej, jo. Já jsem ho nemohl řídit. Co to je? Do pekla? Nic. To je propuštění. To nebudu skryt, kdyby po ně šla helikoptéra. No ale já z toho to nemůžu střílet, že jo, sám. Aha. To je právě ono. Ježišmarja. Ale já tím daleko sem ujedu. Hej, tohle je kostra a kůže, nebo co?
Jo, ale máš tady hnedka týpečka, no. Ale už jste tady potkali někdy nějakýho zombíka, nebo ty vole, to je možná upír? Ty krása, bacha na něj. Hej, Ale jde pryč. upíre. Jo, je fakt, to je upír. Škoda, kámo, že nemáš tu helikopteru s tím magnetem. Jo, no, z toho Cargo Boba. Hovno, já jsem přistál na té střeše, co ti jebe. A teďka mi to ukazuje. Tam nejsou žádný dobrý auta. Tam nejezdí, vole, ty jdeš za tím týpkem, no to je jedno. Ty jdeš přímo na něho, vole. Kdo, já nebo Jirka? Kde jste hoši? Wow, a tak to už nevyberu. Dopy, šajzlu. Knedlíku. Jo, možnýho. Jo, tak je po Avengerovi. Jak si mohl umřít s něčím, co lítá? Protože on dolítá a nemá na to povolení. No právě proto, protože ono to neletělo. A? Ono to padalo. Hele, já bych ti poradil, ale teď už je pozdě, měl si natankovat, víš? Jo, tady nejsou žádný auta pořádný. Já ti taky natankuju, ale. Jo, super. Okay. Mně se nejvíc líbí, jak vy dva furt si tam hledáte ty auta, vole. Nejsou prachy. Jo, tak ty po nocích Paříž GTAčko. A jestli jsi z Kingu nevšim, tak stream běží už přes 6 hodin. Ale jinak dobrý, vítej zpátky. Já, teď mi úplně, přes celý auto úplně taková čára, ne? Hej, proč najednou jsi objevil tady po půl hodině? To je jedno. To je ta kalkulačka, To je další anorektik do prčic. Ale tenhle se snaží. To tam budu hned. Já taky. Ježíš, tady je díra. Co jsem si to vybral za šrot? No na kole bych tam byl 4x rychleji. Já chci taky tančit disco. Polip mi prdel. Hele, ty si možná pamatuješ, Martine, gumáky, viď? Jak to běželo v televizi dřív. No a jestli to budu mít, už mi chybí jenom jedno Gumáky, to si pamatuje každý, vole. No, tyhle děti nevědějí, co to je. Ty vole, nejlepší, to bylo vždycky před televizníma novinama. Jak tam hlásil jako Zeman. Jasně, že jo. Má dobrá zkratka, neskratka. Jo. Jo, gumáci byli pěcka, vole. Ale škoda, že to pak zakázali, že jo, potom. Fakt ono už to bylo na hranici takové v té době, víš Já co? vím, tam už to začínalo s tím sexuálním podnětem a tak a to už nebylo ono. Já jsem tady stejně dřív, vole. To neumíš na kolano, proto. Jestli mě srazíš jako kuželku, ty zmetku, ty vole. To bylo kámo předem naplánovaný. Jak vážení, dneska v tomto streamu... Teď to pospátku. Dneska v tomto streamu máme i asi hodinový radiovlog, nebo jak bychom to... Hele, ty radiovlogů, pojď zpátky, vole, zapínáme další. Ježíš, já jsem od vás daleko. Kamo, jestli to za 5000, to jsou peníze, jo. Ne, hele, věř mě, že potom dostaneš milion, vole. To já si vezmu to. Já si vezmu vinice, já hnojím vinice, hoši.
Jak dlouho už streamuješ na YouTube? Vlastně ho můžu pozvat. Už bys to mohl zapnout. Aha. Bude rychlejší. To na to. Tady tu popelnici tu nechám. I když jsem kousek od vás. Ale ty popelnice, jeď za náma, ho. Jedu. Se to vybírá auta. Jak jsem kousek od vás, vydržte. On říká, že hnojí vinice. Veď jsem tam hnojil vinice. Kousek. Čekám tady v té hlavní místnosti. Jo, já tam už. Jen tady. Systém starting, systém starting, systém starting. Ale podpadl ho zatím tím orbitálním kanónem. Co? Mám? Jo. Já nevím, jestli můžu, ale jo, mohl bych. A jak se tam dostanu, když jsem tak blbě zaparkoval? Možná, že to... Ne, asi nemůžu. Už jsi tady někde blízko, no, už jsem tady, no. Inactivate. Pojď. Nebo? Ono se mi otevřelo, tyve. Od kdy se ti otevřelo? Kdyby se mu rozbil to auto. Respekt. Ne, to není respekt. Zapínáme další, Jinak, to jsem se jak dlouho streamuju, nebo jak dlouho natáčím. Zapínáme další. Nebo jak dlouho je můj kanál starý. Večkem se schovávám, ok, já jsem to nevěděl. Streamuju nějak přes rok a něco? Počkej, jdu si sednout. No to si nesedej. Počkáme na něho, kde je on vlastně? Ne, jeď, kaž na něj. Ne, počkej, tak s ním to... je prdel, vole, kde jsi masér? V tvým tom bunkru, že jo? Jo, tak pojď ven, vole. Dneska se mi to loaduje. Ček, to bychom tam viděli. A teď jsem vás tam viděl. Kde je? Já ho nevidím ani na mapě. No, teďka... On je v tom, jo, tady je. Tak hele, já tě hodím, tady jsou nějaký auta, ne, určitě. Tak můžeš vystoupit a tady si nějaký sebereš. Jo, seberte si. No. Jak já, ty vole, já tady mám auto. Co to rozbíjíš, vole? Sakra, netrefil jsem se. Dívky, počkejte na mě, nedokážu běhat tak rychle do kopce. Tady, ale tady si vem, to co jede, no tak už ne. Tady? Tady máš, hele. A to je pomalá, kámo, to je pomalá. Na jednu ráno můžu. Já, jak se tak nedbě. Co tam zabijíte? To se bere major, já se beru jinačí. Nice, můžeme jet. Já mi tam nechcem. Vypadni holka. Počkej, tak si vem to, co jede zatím, hele. No a to je pomalý, kámo, já jsem s ním jel. Tak on si taky bere rodík. Ale vložku jako na tom nechci, jo. No tak co děláte? Přijelo, vole. Je mrtvej, pojď, vem si to, když ono to hoří, vole. Vemte si kurva auta. A ty hoří auto a vybouchne tam. Jo. Vypadni! Já to přežil, hej, ani mě to neškráblo. Joši, musíme. Já nemůžu, vole. Postarazí všechny auta, co tady jsou. Zůstanu na tom. Dělej, nastup do toho auta, co je, on nehoří. Nehoří, můžeš do něj. Tady vem si to. To se srazilo, vole. No já si vezmu tohle další, prosím. No tak, já tam nechci vložky na skle. Já musím jít, je mi nějak divně, možná ještě... Ty nechceš tady to? Okej, hele, dej si jídlo, vem si pití. Ale budeme ho sledovat, jo. Ej, ty jsi mu pícholku. Já tu čelovicu, jakou hodil. Počká, takhle by to nešlo, stůjte. Kde to mám? Já už nemůžu. Co dělat, já mám neprůstřelný, vole. Tak, dobrý. Tak jedem. On si ještě prodělá další, no. Tak já mu můžu ještě jakože jednu. Jo, to zvládne. Brzo budem. Je? Jedeš blbě, kdyby něco. Jo, no to je jedno. To není pravda, jeď ty krávo. Kam jedem, ale? Kam jedem teda? Ty vole, to je tank. Jo, ještě mám. No, super, paráda. Ty vole, ty jsi mu vzal už všechny, už má všechny. Teda, to přeci... Dobrá. Měnit auto. Tak jedem. Co dělá? A ono to hele jde? Tak skoro. No a najednou to zase nic není, já jdu. Hele, ono teoreticky, počkejte, já můžu zavolat vlastně toho. Já ti dám toho, hele, pojedem všichni tím.
Pohodě, Tady má, ne? kámo. Bude řídit, ale hele, nebude řídit ten, bude řídit on, vole. Tak ale Nech ho řídit, Jirko, nech ho řídit. Počkej, Pojď, vole. to, dejte mi to. Ne, tady máš vrtulníček, pojď si řídit už vrtulníček. běžím. A Barbie k tomu nemáte? Jak jsem vyřídil masér, vole, to bude prdel. Ne. Pojď, vole. Je u nás zabije. Zabiju. Nastup tam, vole, masér. Já bych chtěl střílet, kámo, tady z něčeho. Dělej nastup. Tam? Jo, jdeme. Ale já se tam nevlezu. To bude bezpečnější, vylezeš, vole. Je borže, mám sejmout. Hej. Ty vole. Z čeho můžem střílet, kámo? Jak se to zvedá? Z ničeho, ne. No ty musíš sedět vepředu, jestli chceš střílet, potom můžeš. Aha. Tak leď, vole, Ale masér. jak se to Dává zvedá? fléry. Yes. Hej, vy jste kdo seká to auto, co je za Jo. tím vrtulníkem. Teď sleduju, schytá to ten strom. To pojede jenom do výšky. jenom do výšky, jo. Já nevím, jak je to dopředu. Rovně. Jak je to dopředu? Já vím jak. Chceš to říct? 8. Fakt, ale to nemůžu, to mám nabindovaný. Vypne ti to stream. To je asi... Vážení, kdyby se náhodou něco dělo na streamu, prosím vás, napište mi. Teď jenom jak tam skáčou ty okna, vole. Přepíná scény, vole. Kámo, narazíme. Srážka, kámo. Peci na peci. Se mnou se ve vzduchu bát nemusíte. Tím miniganem, kámo, bych super rozbil. No. Kdo tam má pauzu? Mají z 5500 jsem dostal. Ale jinak budeme přistávat ve městě, jo, mezi výškáčema, tak... Jo. Ještě, že mám padák. Ne, nebudeme skákat, necháme ho přistát, vole. Bude prdel. Já radši vyskočím, kámo. Já mu věřím, vole. Závody jsme hráli, Máro, jinak víte, ahoj. Hele, streame, připravte se teďka na nejvypilovanější přistání, vole, masér. Jo, čím to je? Fkem nebo dvojkou? Fkem, zmačkuj teďka Fko, ono ti to zpomalí. Jasně. Nepřeletěl jsem něco? Počkej, už to přeletěl, ale víš? Už to přeletěl, vole. Dobře, tak se otoč, ty kráme. Tak já skáču, jo? Ne, neskač, jak je to daleko, vole. To bych tam doletěl. Já nechci telefon, zalez. Hej, čum na to, jaký dělá otočky, vole. No. Jiný 180. Hele, nestoupej, už spíš klesej. Je hrozné. A ještě dneska, prosím. Hele, to je ten žlutý bodík, jo, tam potřebuje. vím. Jo, ani nevidím. Jo, aha. Vidím. Ty vole, tak teď klesá, ale docela jakože brutálně. Ještě rovně. Mě to zatáčí doprava, já nevím proč. Teda doleva. Aha. No už pomalu přistávají, hele. Mezi ty dva domy, jak jsou před tebou. To je nedá, kámo. Na střichu radši. No, přistávej, kámo. Ty kokot, hele, jak na to jde. Ty vole, se to nebojí. Ty vole, dobře. Vystupujem. A teď musíme ukrást ambulanci. Tak, zas tak hrozné to nebylo. Víš, kde to je? Není to spíš na zemi? O bože. Ambulance asi nebude v patře, ne? Může být při zemi, v garáži. Tady je, hele. Pojď, masére, máš ju tady. Ty kudy se tam leze? Ať to má zajímavý prostřím, vole. Můžeme ho řídit zase, vole. Pojď tady. Už běžím. Já nevím, jestli na 8 něco jsem neměl, tyjo, takže vážení, buďte tak dobří a napište, jestli se tam něco nezobrazilo. Jedu s tebou, kámo. Aby bylo všechno v pořádku. Aha, oni jdou tady po nás nějaký. Ty vole, policajti, já nevím, kam mám jet. No, na žlutý bod. Musíme se jim zbavit. A máš ještě ten bod. Okay, tak já zavolám Lestrovi, vole. Bude rychlejší. Další fízly. Vypadni. No, už je máš, už nebourej. Ne, už nebourej. Už nebourám. Sanitky jsou můj obor. Víš to? Mohl klidně vzít ten vrtulník, ty vole, Jirko.
Čemu, když to Jedno. musím ukrát tohle, ne? Ale Jirka. Takhle. To není vidět, jako. Defy? Tam děláš vzadu. Ty vole, čo na to? Jak ho tam, vole, nadspal to do stromu, vole. Policajti. Někam volně do policajti, já chcípnu. Ach jo. Ne, ten jsme tak ujíždí. Mám ti to označit, nebo? Masér. Ne, já to tady vidím. Jo. Puč. Mi puč. Punč. Nikdo koukám nepíše, tak je snad asi všechno v pořádku na streamu. Počkej, nějak mi habruje motor, slyším ne. Dělej nástup! To brokovníci, kámo, tak to ne. Sakra. Sakra, nice. Yes. Easy. No zase jedu sanitkou a je tady pěkný auto. Tak tady to auto se vůbec nehodí nahoře. Tady bych musel najít na nějakou silnici. Ups. Pěkně. No, kámo, my asi budeme potřebovat sanitku. Ale víš, že saniťák master nemá čas. Ale zapni majáčky F-kem. Devul! On vyskočil, on utopil tu sanitku. Ježíš, co ti jebe? Máme to hotový. Hej, nevěříš, hej, co se teďka stalo, kámo? A já tam jedu a přivezuji, kámo, já už tam jsem, že jo. Pojď sem! Já nechci do... On smáčkl F-ko, vyskočil a utopil tu sanitku. Dobrý, zapni uvěčky, že smáš ještě Ty vole, jsi mě dobře, takže vyskočíš. jsi mě dobře nachytal, ty. Počkej, ty můžeš vzít jako další sanitku, nebo to je konec? No, musíš to zapnout. Aha. No, já už do ní nevlezu. Ježiš, ona prout, vole. Kámo, to F-ko tady používá asi nejvíc. S tebou rád GTAčko je úplně ten top, vole, co si můžeš ptát, vole. Já to zkusím ještě jednou. Tak asi to musíme to znovu zapnout, no. No, já můžete to zapnout, já už tady jsem, že jo, přesně. Počkej na to, počkej tam. To je úplně jedno. No, já už to můžu úplně takenout. Jo, tak počkej. Vážení, já si to tady musím zkontrolovat, protože vy mi s tím nepomůžete. To je všechno je v pořádku. Zvláštní F-ko. Tyhle... My jsi to viděl? My jsme zrovna jeli kolem potoku, on to zmáčkl, vyskočil a ta sanitka zajela do potoka, vole. Tam spíš zaletěle. Počkej, tak teď jdu do bunkru, vole. Ne, já nemusím, že jo. Já musím. No já bych měl taky. Ach jo, vole. Tady s tím je prdel, vole. Už tam budu, vole. Co nám k tomu povíš, vole, Vase? No, že jsem si splet Ečko s F-kem, dobrý, a že jsi mě nachytal dobře. Ej, ale to vypadalo tak strašně roztomilé. To bylo tak hezký, jako když rozkucháš medvíka a strčíš ho po deku, že jo? No jasně, teď. Jak prostě chcípal smích, úplně nejvíc. Ach jo, čekaj, už to bude, vole. Já mám za 100, to mám, jak daleko to je vůbec? Aha, už jsem u něj. Ale zapínám. Můžete. Bounty ještě to tady hledám nějakou obří budovu, ale nemůžu najít. Jo, tak je to, kámo, to je jinde. Fakt? Jo. Tak tam jeď asi pro to sám, vole. Není to daleko od sebe, ne? Jo, je to míla 70. No, tak to je pohoda. 6 kiláků to mám. Tak u vás by to bylo ještě dál. Někdo dal na Masera Bounty 5000. Kdo to asi byl? To jsi byl ty, viď? To byl NPCčko, ty jsi ukradl auto, ne? Jo. Že jsi ukradl auto? Ne, jenom jsem si ho půjčil, nějakýho jeepa. No, tak to je NPCčka dávají na tebe Bounty. A aspoň jsem drahocenej.
No tak to nevím, jestli to moc jakože draucený, že za tvoji smrt se dostanou peníze. Ty ne. Jít do hospitálu, do Aha, nemocnice. Kudy je to kratší? Aha, tak. To je v Los Santos, že ta nemocnice, tam to je mega daleko docela. Jo, aha. Tak mám tam zaletět helikopter. Ne, jakože já už jsem 41. Jako 0. Ale ty už jsi to hnedka. Tak to já můžu koukat na hory, ne? To nejede. No přes tu horu by to bylo kratký, no, ale... Už tam seš, jo? Jo. Tak pak za trup, jo? Hej go, víš, že to je chat. To chat. On tě zapnul tečky ty houkačky. To by si dal chat a on by začal psát a tak by jsme to potrká. Jo, to není špatný, jo. Ty jo, jdou po nás Floydí, hele, po tobě taky. Proč už nevidím takový ten bot? To mě jdu taky, nevidím. Tak. Ten žlutej. Ne. On to No nemáš ho označenou trasu, ale vidíš bot, vole. Nevidím ho ani. Myslím, že nás honějí policajti. Ale my ho vidíme. To je jedno, tak tam zajít stejně, víš kde to je, ne? Trochu. Ten jsme teď otočil. A jedu na projišku. Já musím hlavně strašit ty policajty. Co jdeme na pěší túru, no jo? Ty tam hopsáš jako psinka, vole. Koulelo z nebe jablíčko. Pověz mi má holčičko, zavři zobák v lebečku. O! Názdar, Filmet, Robloxy. Roblox. Jaký Roblox? Co to bylo? No, ujel mi. Kaj, stoj! Ty vole, čím to střílíš, kámo? Voucherem. Jo, RPGčko. No, až když po mně nejdu a vidím to. Vidíš to už, jo? Jo, tak oni po tobě šli policajti. Stoj. Já teďko aspoň neskočím v tom potoku, Jak se otočil, ne? To bylo pěkný auto, to ti ujelo, vole. Nebylo, tam ty byly lepší. OK, neopečem, no tak neopečem párky, jo. A? Bez tego to zabilo, kámo, ten výbuch. Tak já se jdu zapnout tím tečkem ty houkačky. On zase srazil. Já už nemůžu. On je tak vtipný. A další proti němu jede. Hej, nestuj s tím RPGčkem uprostřed celnice, že jo? Oni po tobě vráží. Stoj. No to je pěkný auto. Já zase ho srazí, vole. Ach, já nemůžu. To je hezký auto, vole. Jo. Tam ještě 2 míle, Alex. Pontiac. To už jsme mohli mít prachy, kámo. No. To je Camaro, ne? Ne, Pontiac. Já jsem tě pozdravil. Já jsem tebe jak zrovna zatočí. Zduř, vítej, ahoj, prostě zduř. Jo, díky moc. Toto je Ferrari, hele, jak to jede, Ferrari. Ne, toto je... Už jenom 1,60. Čím se zapínají ty houkačky? No, Včkem. Tabulátorem. Ne. Ne? Tak Ečko. Ne, počkej, Altem, ne? Já ne. Ne. Tak Ečkem, zkus to ne. Ečko. A když tak E a F do... Jo, Ečkem. No, Ečko a Fko dohromady. Kde se coudáš? Ečkem. Jak to tak nenápadně řekl Ečko a Fko dohromady? F, dobrý stream.
Tak jako člověk se prostě nachytá, i když to ví. Jo, No. to já jsem se soustředil, abych tam dojel, už jsem nebyl daleko a nejel flus. Hej kámo, já musím jít na záchod, nechceš to odvízt za mě? Nechci, dej to masážovi, vole. No tak to radši dojedu. Ty vole, nedělej ze mě kachnu, když nemáš kuře v troubě. No já právě mám tu kachnu v troubě, no. To je pitomý. To má sexy. Jak? Tak to jdu kámo, tak to jdu, já už to nevydržu. Počkej, odvez to, vole. Já vystup aspoň z té ambulance. Jo, vystup, vole. Co s ním uděláme, vole? Nevím, střelíme to. Toho nestřelíš, no. Ho nezastřelíš, ale. Já nechci. Protože my jsme jako v kruhu, jo, tak on nezemře. Jaká postava u vás má přednost? Michal, Trevor nebo Franklin? Nám je to jedno, my se jenom bavíme. Se někdo ptá, jo? No, tady je Filmet. To se spíš zeptej tady, Martina. Počkej, ale ty ho můžeš vyhodit, ne? Když to podržíš, vole. Ne. Tak ne, vole. Ale co si pamatuju, dřív šlo v listy dozadu do toho. Ty koko, co to bylo? Nevím. Viděl jsi to? Jsi do toho střelil, nebo co? Ale jedete, ale. Cabej, když chceš hodit ty vole do toho. Kokos! Oni chtějí co hodit do vody. Já ne. Někdo z vás. Že ta ženská běhá nejlépe do boku. Hej, WTF? To je koště, kámo. Kdyby to vybouchlo, tak bych už na to kámo. To jo, no. Tak, to je docela pomlácený. To stačí, vole. Nice. Tak pokračujeme hnedka, ne? Jsem přepl rádio. Tak já už bych mohl někam vyjet, jakože aby jsme to měli, nebo aspoň na auto si tam zkusím nějaký to. Šopnout. Já asi skočím si pro minigun náboj. Aby jsem jich měl hodně. Do zásoby. Pochopil jsem... Na to klidně můžu zapnout. To jsou furt setupy jenom, že jo? Pochopil jsem, online postava je asi pro vás Ono je to v podstatě jedno, tady jde o ty hejsty hlavně. Která postava co je pro nás? No, ptal se tady Filmet, jaká postava u tebe, dejme tomu, má přednost, jestli Michael, Trevor, anebo Franklin? No, ne, se vždycky nejlíp bral za Michaela, jako to mě bavilo, ale Trevor byl takový vtipnej, no. Ale Michael byl nejlepší. Ale to je ten černokoželník? Ne, to byl Franklin, ne? A jo, vlastně. Michael byl takový ten, co měl ten bazén, že jo, ten barák s bazénem a rodinu. Jo, jak má toho tlustýho syna. Jo, syna. No, tak ten je dobrý, no. Já jsem pars. Docela sniper. Pars streamu s tím. Ty vole, já mám furt loading, hoši. Já taky. Měl, takže... si tak, no. Jako za něj si mi hrálo dobře, ty mise jsou dobře provázaný. Za koho? A za toho Michaela. Za Michaela? Nebo za Franklina? Ježíš, Michaelo, Trevor, Franklino. Jak jsme ho zmátli, jo. Don't die, haste. Hele, jestli jsme už... Máte taky loading? No, máme. Ten jsme ještě nedodělali, že ne? Doom haste. Který? Na bunkru. Doom haste? To děláme teďka, ne? Nebo ne? To se tak jmenuje, ten haste. Já pořád si jíždím. Já taky, vole. Máš jenom to audio, jak si jíždíš, ne? Mám tady, kroutí se mi kolečko, ale hlava za chvíli oči taky. Je taky, no. Já mám to, že prep completed ambulace jakože delivered. No, já mám furt loading, vole. Ani tam ani neukazuje loading. Tak to máš pěkně pitomý a my tam máme loading. To je špatný, no. Běž na ten prostředí.
Hej, vole, masére, musíš rychleji točit klíčko. Klíčky došly, se mi jedna zlomila. Jo, Prcku, díky a vítej. Kdo, Prcko? Prcek. Prcek? Ale pořád platí nabídka toho Prison Breaku, ne? Že může někdo... Jo, může. Kdo má PC verzi, tak může s náma. Hej, proč to furt loaduje, co ti jebe? Nevím, asi to resnu. No, asi jo, no. No taky, jo, to resnu, to jsem byl jako první, Kapo, protože tohle je na dlouho, to budu... já nebudu jako čekat. Zavři to okno. Počkej, ono teoreticky stačí, když se napojíme na toho, ne? Na Jirku, když on... Aha, tak už ne. Já jsem to taky neměl naštěný. Tak, já jsem... No počkej, a co jsi udělal, jako ty jsi vypil úplně GTAčko? GTAčko celý vyruš a zapni ho znova. Ty vole, cože? Díky moc. No jedině, protože tohle se mi už stalo po druhý, že jo? Ono teoreticky stačí, když počkám na vás, až budete online, já se napojím na vás normálně. Tak, přes. Jenom prostřední podlahu, jak jsou ty 3 desky. Snad. Tady co? Tady, oteď No seru na to, já to zapnu taky znovu. Protože to je nejrychlejší. Jo. Můžeš zůstat, to je úplně jedno. Tak, teďka jsem pod tebou. Nic nevidím. OK, dívej se. Když snad nebudu sám. Já se vypnu to, já mám ještě pustěný, že ho toho GTA, jakože ten tvůj stream, se vypnu, protože teď, když mačkám tlačítka na myši, tak mě to tam ukazuje, boční. Filmec, to je, na YouTube je to trošku jinak pojmenovaný, ale tady Martin říkal, ať to přejmenuju na Twitchi, jenže na YouTube jsem to nepřejmenoval zatím, takže to tam je tam, jak to je. A měl s náma být ještě Béďa, jenže Béďa je taky streamer a každý má svoje povinnosti, takže tak asi no. Nice, teďkom jsem byl už 10 hodin na TSku, ale... Je, on je vymletej, toto je jako když Nefake tady dává vykřičník point, kolik už má věrnostních bodů. Kdyby mi nespěl ten internet, tak bych jsem viděl přesný počet. Jo. Ty vole, pojď teda ten Prison Break, vole, mě to víc baví, než tady ty... Mě také. Tady prostě prťavý hejsty, nebo co to je? No ale ono, to jsou setupy na hejsty, že jo, o tom je ten hejst. No postupně, no. Ale je lepší... Dáme Prison Break, zkusíme to ještě. Tak jo, naposled to zkusíme, když tak dáme jeden závod nějaký. Jo. Jak bylo v plánu. Jo, máme zráz. A zítra teda co? Tak dáme všichni. Já by dělal GTAčko. Zítra 5M, já to updatenu. Musíš nějak stáhnout, nebo? No stáhneš si... No to si jenom normálně zadej do Google 5M, stáhneš ten launcher. Aha, no. A pak se podívej... A ten launcher stáhneš během asi 1 minuty a potom jenom dostahuješ, až zapneš ten launcher. A to se stahuje jak dlouho ten zbytek? To má kolik, myslím, že to mělo 500 nebo 2,5 na servery, já teďka už nevím, to už je dlouho. A pak nezapomeň si vytvořit nový launcher na 5M, jakoby pouštění, že jo. Což takhle já jsem to měl, já jsem si koukal, takhle mi to funguje, nevím jak to bude u Jirky. Jo. No a nevím, to stačí normálně stáhnout, dáš tam adresář GTAčka. Můžu se joinout na něco. Je to easy, to zvládneš úplně sám, vole. Během, a i s tím stažením vlastně dodatečným, to máš během 10 minut všechno. To... Já jsem to měl, protože jsem s tím neměl zkušenost, tak mě to trvalo asi přes půl hodiny, aby to fungovalo. A potom to stojí za to, teďka těch serverů českých je tam strašně. Jo, je. A může to být sranda, hele. My 3 prostě, když tam budeme dělat nějaký bordel ve městě. Tak nás kopnou. Tak nás kopnou do vězení, no. Jako ve vězení jdeš třeba na 20 minut, tak potom fakt nemáš co dělat, no. Můžeš být na mobilu. No, oni tě tam pak můžou šikanovat, tím zvedněte ruce, pojďte ven z cely, to jsem viděl taky. Jo. Oni aspoň dostávají prachy za to. To je pravda.
Jakože já jsem to viděl, ale já jsem si myslel, že to je prostě něco na GTAčku. Jakože to je GTAčko, ale jakože prostě, že nemusíš nic stahovat. Mám to zkusit zapnout? Já už to mám na chat. Jirko, podívej se, loaduju do online. Jo, já taky. Jestli dám jenom ten full screen. Jirko, podívej se, jestli to běží, jestli se mi tam objevil obraz, on to občas zlobí a náhodou, abych to nepřepnul zase. Aby jsme tady neměli zase hodinový vlog, že jo, nebo... Jo, no. Jirko, jak dlouho jsi na TeamSpeaku? Jirko, jak tam jsi dlouho? Asi tak už 11 nebo 12 hodin. Jsi říkal předtím 17, ne? Ano. No on už je z toho zmetelenej chudák. Ale necháš to přes noc, ne? Ne, já jsem tam byl, že od 9 do 16 hodin. Možná, že je to i víc. A teďka to zkusím já. Mamka volá, zvedne Jirka telefon. Ahoj mami, teďka nemůžu, sedím na TeamSpeaku. Prosím tě, vem si aspoň to jídlo z lednice a slez to z TeamSpeaku, nemusíš ho mít na stole. Tinka Chester Classic. Hele, padlo vám něco z kola, nějaký auto? Jo, vlastně vy nemůžete točit, jo? Ne. Poskytni mě přes 1,5 milionu a já si koupím kasíno. Já bych jsem jakože rád, jakože chill, jo, ale nevím, jestli můžu. Ale to kasíno, to nemá cenu kupovat vůbec, proč bys to kupoval, vole? Jen tak, ne? To je jako všechno, ty biznesy mají docela vozit auta a takhle, ale kasíno tam nic neviděl. Napíšu tam své vlastní ceduly a tak a všichni pěkně mi tady přispívejte. Ty tam to jedno kolo můžeš roztočit každý den, ne to velký. Jo. A co ti tam může padnout? Auto, oblečení, slevy, peníze, žetony a RPčka. Yikes. Jak se jmenovala ta hra, jak jsme hráli? Ten poměr výhry vlastně auta je 1:20. Asi nebo 30 možná. To prostě, to je jak kámo, třeba kdyby se přihlásil v CS-ku na stránku jakože třeba na Hellcase, to je stejný. Když tak napiš, jak dlouho to bylo a kdy jsem to zhruba streamoval. A já si nerozpomenu, jestli se bavíš o ty strategii, co bylo trošku něco jako Age of Empires, akorát že s novým kabátkem a ve 3Dčku. Že jsme tam mohli hrát ve 3, ať se nepletu. Strategie. S novou bundíčkou. Tak to je nějak Anich. Nějak tak, no. Mám to někde na YouTube channelu, takže teďka nemůžu. Jo, tak už se tam nalouduj, nebo si tady pustím Machine Stroj, hrajeme, vole. Já se na to juknu, než se to nalouduje. Já vidím, jak stavíš plně. Jo, vidím, kde to chceš postavit. Jo? Tak máš, takže X-ray tady funguje. Jo. Já zkusím takový glitch. Doufám, že ještě funguje. Bylo by špatný, kdyby ne. To by nebyla taková sranda. Nice, já už jsem tam. Já ještě ne. Teďka lidi, mám to pozastavený, tak proto, abyste si nemysleli, že je to buglí, jo. Pošlu odkaz tady do chatu a chvilku vydržte. Už že když zminimalizuješ GTAčko při načítání, tak je to hodně blbý. Jo, ono se občas zabugne, no. Jo. Aniscient, nebo tak nějak se to jmenuje. Já už jsem asi byl tak teďkom na 3 z těch serverů na GTAčku a hledám tam někoho, kdo se připojí, než tam to načte. Já už jsem načtený. Když oni tady vyřadili tu lupu. Já vím, že to je několik měsíců, tak dejme tomu půl roku zpátky, takže se musíš ho podívat sám a teďka to nemůžu akceptovat, se nezlob. To se nikam ještě nedostali. Tak, tady jsem si přehodil chat, super. Už jsem tak asi 3krát, no, byl na teďka poštu. Tady už je víc lidí. Ani... Ježiš. Za to dobu, co hrajem, tak jsem si udělal 50 000, to je tolik peněz, že bych to mohl...
Počkej, To teďka jo, jsem no. ti rozuměl, za tu dobu, co to hrajem, jsem sežral 51 000. To už je moc. To jsem možná tak utrdil závole opravit dneska, vole, víc. Je to halus, no. Prostě ať se připojí ten hráč, kámo, tady si můžeš zvolit, kolik chce peněz. To se nestane. Jak to myslíš? Já ti to řeknu, Amano, asi takhle, běž na Steam a tam napiš Ani s Y nebo s měkkým I. Anonymous, nebo tak nějak by to mělo být. Víc si nespomenu. Aninos, was ist das, vole? Možná, že takhle, jak jsi to řekl teďka ty, strategie. A jo. Ale proč to mám růžový, když nemám už to svoje auto? Ok, no 2 zkoušet ještě poslední session. Jsem tady. A tam, jako co, tam nejsou lidi, nebo? No jsou, ale oni si nechtějí připojit. Tak to nechtějí celou To čekáš dobu, strašně jo. krátkou dobu, vole. Hele, New RC. A tam 6 lidí to mělo zablokovaný, aby jim to neposílal nikdo. Takže to už je jasný, že se nikdo nepřipojí. RC modely, Ještě hoši. víc jak půlka. Tak jdem nějaký ten závod? Ještě. Já bych konečně ještě... A nebo zkusíme tu banku. Načte. Ten heist. Jak to bylo? Ne, to byla vlastně věznice, jo. No, já jsem tady invitenutej. Už ne. Já jsem... Já teďka zkusím pozvat ještě tady ta cápka na tomhle z tohohle serveru. Pokud to bylo dobrý. Začíná ozývat, to je dobrý. Tak se podíváme do garáže, jak nám to tam schudlo. Okay, no, tady by se někdo mohl připojit, tady docela dost lidí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tak asi budeme 16 cápků. Tak si tipněte, kolik mám v garáži tady na hotelu aut. 2. 1. 2. Počkej, 0, vole. 2? Neron pořád otravuje. 2. Tak co, máme se kam se mám joinout? My tady neavkujem. Já se joinu na Martina. Jo, vážně nechci, tak už mě předpoj. Tak můžeme jít tam připojit ty závody, protože on se nikdo nechce připojit. No, tak vidíš, já jsem to říkal. Ok, tak založ něco. Dej tam ty RC modely. Jde založit. Teďka mi to tam skočilo, že jsou dostupný. Anonymous, nebo tak nějak se to píše. A už jsem zase tady do pěči. To založil? Jo. Jenom odejdu. Máte invite, jenom odejdu odsaď a už jsem zase tady, to je hrozný. Poslouchejte tu klávesnici. To je jako když ti tam běhá stonožka, ty vole. To jsem dělal prstem a mačkal jsem enter. Asi jenom ve 3, nebo? Jo. Můžem, no. Počkejte, ale musíme si dát podmínky, může se bourat nebo nebudem bourat? To je jedno. Tak nebudem bourat, ale jenom tak lehce, jo. Já se na to podívám, zítra bude GTAčko, já to najdu, ale teďka momentálně to prostě nemám. Serious. Si nám zadku. Kde jsou barvy? Co vezmeme za bouráka? Žuržovi. Uj, nemají tady moji modrou, nemají. Koželuch? Kde je ten koželuch? Ať to sedí aspoň. Tak. Táka a confirm. Toto je nejlepší, to dáme. Počkej, vsázky. Prej, jak se to jmenuje?
Co jste vzali za kár, Joši? Jo, počkej, ty jsi dal bez kontaktu, vole. No to je jedno. Čistě krvavý ty jsi vypl ten, my se nemůžeme pobrat, vole. Ježišmarja. Jsme tady 3. To je v prčicích, tak teďka budu bourat paneláky. Aha, vlastně oni tady nejsou, a ještě power upy, no to je krása, to si děláš srandu. Kam mám zatočit? Jeď! Ty To vole. otlačím normálně. To docela hele, už blbnou textury chvílema. Přehřívá se ti procesorek. No jo, tak je to jenom i5, že jo? A to jak... Tyjo, takový závody jsem ještě nikdy... Ty vole. Jak to vyhodilo. Pěkně, Jirko. Ale furt se držím. Čeho? Mám mini sukně? Tak tady už něco říká, že tady už to bude těžké. Kurňa? Yes, kámo. Jak to? Ale já jsem jet před několika hodinama, tak mě neotravuj s jídlem teďka. Yes. To je jak Trackmanie. Ne. Ty vole. Já jsem tady hodil smek. Ty vole, už jsme... Ty vole, ne, já jsem to podělal. Tak to jsem nepočítal, že to tam bude. Tak to počkej, to Maser nikdy neuzvládne. Kam jsi jel? Však musíš po té straně. Já nemám rychlost, hoši. Jo. Ahoj. Ty jsi to dal? Ne, málem. Ty jsi to já dal? se jdu vykoupat. Šmejde. Jo, mám to, yes. Jo, mám to. Jedem. Než mi dáte DF-ko, jo? Mazer se ještě nedostal jít do toho. Já jsem tam byl. Pojď, mám za spin. Varování, nejsiš tam, kde bys měl být. Teďka mě to nechce respawnout. To není fér, já jsem zaparkoval na svém dvorku, nebo kde. Tak do třetíce všeho... No pěkně, Jirko. Ty koko. Yes! To ti bude chybět ta rychlost. No to je taky, ale. Škoda, že tady to nemůžu rozstřelit, kámo. mezi těma deskama, jak je to zábradlý. Já už vím, co to je. Takže ty jsi to hrál, jo, ty parchanti. Ne, nehrál jsem to. No to už je jedno kolo, nebo ne? Co ti jebe, co to je? Ne. Jo. Ty koko, dal jsem to. Já jsem ty to koko, nedal. co ti jebe? Dobrý, mám to. Já to mám taky, ale na zemi. No a tak si úplně jde. Víš jo? A zase kámo jsem vyjel. Do hajzlu. Já bych tak strašně chtěl vidět, co dělá Masa. To nechtěj vědět, já bych si tak... A zase jsem vyjel. Chci zapnout stream, abych to viděl, to snad ne. Ryby, rak, uděláme tak. A nepočkáme na něho? Vy jste mohli, že? Jo, on už je tady cíl, vole. Čekej, tak teď se na něho podívám. No! Já už jsem tam byl. A já to nemám rychlost. Jo, hej, on furt dělá to. Ježiš, on furt dělá tak, musíš jet po tom boku, vole. Kurde. No ty, vole. No teď jo. Já už jsem tam byl a mě to vždycky sklouzne, no, asi špatný gumy jsou použity z drogerie, ty vole. Musíš jet jakoby po vrchu, vole, no. No, vidíš, vole. Nice, vole. No kámo, a ještě ti řeknu, že to není to nejtěžší, co tam bude, ještě, to uvidíš. To mě došlo. Jak jste se tam bavili? No jo, to nestíhne, jo, no. On to nikdo mu nestíhne, chudák. Hej, to vypadá, že on to hraje tak, jako by, aby srazil všechny lampy, no. Lampiony nadívané, trololo, to je krása. Máš 9 vteřin, 8, 7. Stínu jeden checkpoint. 3, 2, 1. Jo, jsem měl pravdu, já jsem toho stihnul.
Musíme to hrát tak, aby jsme to hráli s ním, aby taky dojel aspoň. Jo, musíte Jo, tak dám ještě jednou. musíte být z obou boků a já nebudu dělat nic a vy mě jenom potáháte. Ale to tady neukazuj, ty vole. Jak to tam hledal ještě na začátku. Jo. Můžu dát dislike. Musíme, hele, a vypni to, aby jsme se mohli bourat aspoň. Jo, a já nevím, kde se teda vypnout. No, já ti řeknu o tom. Co dáme? Replay. Hele, tady jsou ty RC Jo, chceš to modely, stejný? ne, dejte ten Jo. RC model. Tak jo, dáme ty RC. To Kde to je? uprostřed, dole. Toto? Jo. To nevypadá jako RC. Jsou tam modely. mezi těmi RC modely, neviděl jsi. OK. Možná tam bude Bugatti, Kdy to můžu vypnout? Bugatti Seyron, jo. A já ti řeknu, počkej, v tom menu to tam bude ještě nějak... To je collision. Kámo, ne, kolik nás se tady připojilo. Kliknem je. Nech je. Nebo chtěla být jak... To... To vůbec nevadí. Oni to tady potvrdějí, na hejstech to nechtějí potvrdit, jo. Jak to můžu jakože nastavit? Jo, no, já tam nevidím to tvoje menu, no. Jo, tady, Custom race type. vehicle? Ne. Race type. Non-contact, tak tam dej kontakt. To první, jakoby hned. Jo. Standard, jo. Jo. A necháme je tam, však ty vole. Neprčám. Tak už je zapni, ať jsou tam aspoň jenom jeden navíc. Kámo, já musím počít, než se připojí, tak to bych ho kiknul. Kikni tu 104. OK. Ne, nech to tak, to je jedno. No, otoč se. Aspoň nás bude víc, vole. Kde seš, no? Když se otočíš... Ten to leftuje. Trošku doleva. Jo. Ne, ten moc. Doleva se otáčí. No a pojď kousek doleva, malinko. Doleva se natoč. Teďka jak tam kouká, tak víš. Jak tam kouká jedině. Tyhle ty sváčině. Lamborghini, nech. Lamborghini. To jsou tady jenom dva modely, jo. Paganini. Uj. Vezmeme si čokoládu. Ne, nedělám si prdel, nemám tady. Sedím na ní. Ježíš, hej, čumna masada. Jak vypadá úplně v té kombinéze, vole, retardovaný. Co no, takhle, no. Ten ksicht je jak, vole. Já to vůbec nechápu, jak to udělal, vole. Ale to je vytažený, když si představí záchod, tak je odspad, jak je to tam rozšířený, víš co? Sifon, vole. Jo. Bude ono. Jenom za ten růžek tyhle desky. Dobrý, ale snažte se jakoby tak bourat jenom s citem, vole. To je s citem? Tak díky, Jirko, no. Pěkně. Prý s citem, a už jsem viděl toho parchanta, jak po mě jde, vole. On je citlivý. Já na vás čekám, vole. Kdo to je? Jirka. Ne? Počkej, Jirko, počkej na Masara, jinak on to zase nejede. Musíš zabrzdit trochu, vole. Nemusí, já to jednou zvládnu. Ahoj, Peky, vítej. Už jede? To je jdeme. Kdo to je? To není, vyblokuj toho týpka, vole. Pěkně. Co ti jebe? Pojď, Masříku, vole, čekám. Jedu. Rychle, Masříku. Ty kráso, já jsem se tam jen tak vešel a vy mě ťuknete, abych tady zůstal na shader. No a teď už po něm, vole, jinak on to dojede, ten blázen. Patní červený. Ne, zas pitomej waypoint. Tak jedem. Já už jsem skoro uměl, jo. Zablokuju, vole, šmejda. Nebyl vyrobený v České republice, je to anglický? Nebo korejský? To nevadí.
Dobrý český výrobek. Tyhle, proč to tady vždycky tak zpomalí, to je úplně... Koželuch prostě, no. Já jsem to nedal. Jo. No. Spawnu. Já jsem byl první. Já byl první. Ty šmejte, kdo to byl? Ne, to posral. Jsem tam, boys. Ach jo. Yes. Mám hlad. Kdo to je za mnou? To je Jiřík, hele. Tak pojď Jiříku. Kde se valí auto do stran. Ne. Jeď ty kozo. Jenom slyším ty lampy, jak padají za mnou. O, tady jsem nebyl. Boys. Tak a teď je to nejtěžší, vole, z té mapy, vole. Ty kokot. Mezi končákama. Jdeme na to. Tady bych si asi měl najet hodně na Ty vole, tak shader, dobrý, no, to jsem nedal. Toto je těžký, vole, jako, to nechápu, jak jsem to dal na poprvé. Pojď. A to zase, vole. No. Respawn. Jo. Yes, baby. Je to tam. Je z toho blbě. Čestně. A musíš najet úplně rovně. Co to je? Stun? Kamera, na co? Nemám rychlost. A už to někdo dojel. Já jsem dojel, no. Mě ještě nemotivaci na to, abych se potom díval na tebe, vole. Ty vole, tak když udělám tamto, tak se zaseknu, protože jsem tam viděl dírku, tak jsem se asi leknu. Ten Osiris, on není úplně nejlepší auto, no, on je strašně široký. Jo. Yes. Musíš, hele, radši jeď pomalejc a vyjeď úplně prostě prostředkem, vole. Ok, pojedeme jako když jedem s Trabantem do školy, jo. A úplně prostředek, prostě, ne, už zase spohl, nesmíš si vůbec pohnout, no. Jo. Ale nejsem aspoň jedinej, koukej. No, ne. To je pech. On už... Počkej, a co? Jo, to je ten týpek, tak. No. Reklama. Alzák jeden. Ještě? Tak, stůj. Ne, trochu se natoč doprava. Trochu To už zase. Jirka nějak přestal mluvit. No, maminka mu tam asi přišla. A jo. Jiříku, už musíme spinkat. On má hodnou maminku. Jirko. Má hodnou maminku. Ano, ale jak víš co, odsaď, pocať, vždycky to znáš. Jasnačka. Takže... Já bych dal Deluxe. A nebo tady... Deluxe, a nebo kolo okay. bychom mohli, no, ale to už asi... No, Jirka... No, Jiřík už se Jirka už odpojil. skončil. Tak co, budeme pokračovat zítra teda? Jo, určitě. Kolik je? Máme 23. Ty kráso. Tak dáme ještě tohleto, pak zkusíme ke mně k hejstu a jinak já to vážení pak ukončím. No 8 hodin skoro, tyjo. Odpojil, ty vole. No, musel. Jsi taky offline? Říkáme, aby jsem se odpojil. Jo, takhle. Já si myslím, že končí. OK, tak já to ukončím.
Hele, zítra v kolik? Zítra... Mezi tou 10. a 12. hodinou, lehce po 12, stačí, když čekneš můj YouTube nebo tak. No, já skočím na ty. No. A potom mě můžeš zase movenout tohle semka. Jasně. Pak to dořeším nějak jinak. Tak jo. Jirko zatím, čau Martine. A Jirko zatím. A Masere zítra. Jasně, byla velká prča i s tím rádiem hodinovým. Jo, bylo super. Hele, tak zítra. Čau, čau. A vám přeju krásný ráno nebo krásnou noc. Toť už na vás jest. Ještě si doposlechněte toto. Kousek dopředu, kousek dopředu. Doprava. Já doleva, sorry. Viděl jsi moji hlavu, nebo ne? Jo, na chvilku. Tak jo, tak to necháme. Ale je to zajímavý. Já zkusím na to super glitch ještě jeden. A takhle neodstreamuju ani minutu, ty. Já jdu do lobby normál, jo? Hele, mám nápad. Víš, jak jsou ty kostky cihelný? Jak máš tu podlahu? Jo, tak budu pod tím a schválně do toho střílet, jestli to prostřelíš. Dělej. Tak, toto video si můžete samozřejmě najít na YouTube. Na Twitchi není, ani na Mixeru, ani na Mobcrashi a tak dál. A já se s váma vážně loučím. Moc krát děkuju, že jste tady byli mezi tím. A že stream běžel snad celou dobu. Nevím jak na YouTube, ale na Twitchi ano. Takže zduř.